Nazdar, nazdar. Nazdar, nazdar, je tady, je tu. Počujeme sa, všetko v pohode? No, slyším tě trošku ze spoždění, mi přijde. Ale snad to bude Haló, OK. haló. Já tě Dobre. slyším. Dobre, ja teba tiež, super, super, tak ahoj super. Ještě jednou. A, nazdar, Honzo, jako, ty máš nové bývání, tuším si taky něco hovoril, ne? Aby se stěhoval, alebo něco v poslední době. Přesně tak, teďko v poslední době toho bylo hrozně moc, proto jsem to s tebou odkládal, jak to šlo, proto až tenhle ten poslední díl, kterýho zdravím teda jak tebe, tak všechny diváky, koukám, že to tam naskakuje. Takže co se týče mě, mám toho v poslední době fakt strašně moc, ať už to bylo stěhování a tak dál, takže konečně jsem si našel čas s tebou pokecat. Bomba, bomba. A ono na to, že Rafan chcel byť posledný, aj teda už chápem, prečo chcel byť posledný, tak nakoniec to vyšlo na teba. Dobre, dobre. No, Rafan je veľký bomby, to som sledoval. No. To bolo zaujímavé. Dobre, poďme na to, Honzo, lebo máme tam toho hodne, tak aby sme to stihli, aby sme to zbytočne nejak nepredlžovali, poďme k veci. A mojim dnešným hosťom je český, nedá sa povedať kaprár, lebo je to proste rybár, není to len kaprár, je to český kaprár so skúsenostami jak z Českej republiky, tak aj zo zahraničia. Človek, ktorého meno bolo dlho spájané s firmou Nikl, ale aj s firmami Fox i Imperial. A aktuálne teraz teda spolupracuje s Mivardy a teda pôsobí v projekte Tropic Fishing. Je to majster sveta v prívlači a určite netreba nikomu pripomínať jeho legendárnu hlášku Hell yeah. Dámy a páni, privítajte v mojom dnešnom podcaste Honzu Carpkillera Bubku. Honzo, čau. Ahoj, hell yeah. Přesně jak říkám. Hell yeah, nazdar. Já jsem moc rád, že si mě takhle odprezentoval hlavně jako rybáře, nejenom jako kapraře, protože přesně takhle já se cítím, nebo takhle já se považuji, asi i popisuju. Já jsem prostě celoživotní rybář, nejde říct, že by byl jenom kaprař, nebo že by byl teďka vláčkař, že budu prostě vysnu na starý kolena muškař, prostě já jsem rybář s tělem i duší a tak to bylo, tak to je a tak to prostě bude. Tak to vždy aj bolo? Tak to vždycky bylo, já opravdu co pamatuju, měl jsem obrovský štěstí, že můj tatínek, můj táta, který bohužel už není mezi náma, Láďa Hubka, byl to za prvý super chlap a hlavně to byl velký rybář, prostě byl to takovej, byl to rybář samouk, protože před ním vlastně v naší rodině nikdo nerybařil, takže on se všechno učil sám, spoustu věcí si sám vyrobil, na spoustu věcí si sám přišel a od malička mě k tomuhle ved, já si prostě kam sahá moje paměť, co jsem stál na nohou, tak jsem chodil s tátou na ryby. Jako malý kluk jsem začal rybařit klasika na bič, na spláveček, chytal jsem úkle, chytal jsem hrousky na jednom struhovém rybníku v Bíčkovicích, nedaleko Litoměřic, kde jsem se narodil. A postupně prostě, jak jsem rost, tak mě táta sebou začal brát na pstruhy, začali jsme vláčet pstruhy na pstruhových potokách právě v Bíčkovicích a takhle okolo. Tím, že jsem byl z Litoměřic, tak mě brával na okouny, vláčili jsme okouny na Žernosecký pískovně, kde jsem chytal okouny z propadu v roce 90, třeba prostě 91. A dneska lidi říkají, že vymysleli metodu z propadu, nebo že to nějak pojmenovali a takhle se chytali prostě ryby už tenkrát, jo. Takže rybařil jsem prostě úplně od malička. Už když jsem jezdil na tábory jako malý kluk, vždycky ty vychovatelé mě říkali, že prostě tohle to je rybář, tohle to je psychopat. Já jsem prostě, kdykoliv jsme šli přes potok, já jsem se snažil ryby chytat úplně jakýmkoliv způsobem, prostě ať už do ruky, prostě nebo jakkoliv. Takže já jsem prostě byl vždycky rybář. Super, super, super bomba. A k tej prívlači a teda k dravcom a tak sa určite dostaneme a ja som veľmi rád, že si takto prirodzene naviazal na také tie začiatky, teda hovoriť, že si bol taký všeobecný rybár, teda jak to hovoríš. A kedy potom, aspoň teda u mňa v mojich očiach to tak bolo, keď som ťa sledoval aj teda také tie staré videá z Francie so Skopiňom, keď mal ešte taký ten mikrofón Skopex a proste také tie klasiky. A kedy sa to potom tak preklopilo a bol si taký ten ortodoxný kaprár, že si proste išiel pár rokov tú kaprarinu tak, jak si si išiel? Práve v těch letech, když by bylo kolem těch 10-12 let, to byl někde rok, dejme tomu něco jako 95-94, kolem těch mi 10 let, už tenkrát jsem samozřejmě čet všechny rybářské časopisy, v turbu jich moc nebylo, byl to nějaký sportovní rybář, rybářství a takhle. A já vždycky, když jsem cokoliv dělal, tak jsem to dělal na 100%, nebo ještě víc spíš, jako na 200%. Takže už tenkrát jsem si vystřeloval z časopisů články, prostě zajímaly mě v turbu, hrozně mě fascinovaly dvě věci. Bylo to chytání štik v Holandsku a bylo to chytání velkých kaprů v tu dobu, samozřejmě Jarda Vítek, Milan Zelenka na Labi, byly to ty první články, prostě poklad na Labi, první videa a já jsem tomu úplně propadl, já jsem z toho byl úplně hotový, protože jsem vyrostl u té velké řeky, u toho Labe, koukal jsem na ní každý den, se dá říct,
A tohle to se mi úplně prostě, já jsem toužil chytit, já jsem prostě jako malý kluk strašně toužil chytit z řeky Labe obrovského starého tlustého lisce, prostě to byl můj sen prostě a samozřejmě šel jsem tomu naproti, takže od Ježíška, od tatínka, od maminky jsem si přál prostě první kapraský prut, byl to nějaký mikádo nebo byron, prostě dělička pomalu spíš na slunce než na kapry, nějaký naviják velký, prostě kaprový silný vlasec a už tenkrát prostě v roce 90, já nevím, co to bylo za rok 3, 4, 5, jsem házel první kuličku bojlí z dolabe prostě a doufal jsem, že se to roztočí a že chytnu jako velikánskýho tlustýho lisce, což se samozřejmě nestalo, že jo, v tu dobu jel jsem tam na kole, prostě neměl jsem potřebný vybavení, ale už tenkrát jsem měl výhodu v tom tátovi, prostě, který, jak jsem říkal, na všechno si přicházel sám. On byl policejní pyrotechnik, takže měl už v tu dobu prostě přístup k různým jako vychytávkám ze zahraničí a takhle, takže měl sehnaný z Ameriky nějaký šňůry na žraloky, měl háčky s vočkem, což byl v tu dobu problém sehnat. Oni tenkrát rozpítali neprůstřelné vesty, používali z toho tu nit nehořlavou, která byla perfektní nejen na mušky, ale dalo se z ní dělat i různě návazce. Takže z takovýchhle materiálů jsem si prostě vyrobil první návazec na bojlíc, poslal jsem to tam, poslal jsem to do Labe shodou okolností na místě, kde jsem třeba o 15-20 let později natáčel Fox DVD. No a doufal jsem, že v tom racáku prostě, že se to roztočí a chytnu kaprál. To se samozřejmě nestalo v tu dobu. V tu dobu to byl jen takový pokus. Samozřejmě pak jsem musel jsem dochodit základku, chodil jsem na střední lesnickou školu do Šluknova, takže v tu dobu jsem se věnoval trošku jiným věcem. Furt jsem chytal ryby, ale v žádném případě jsem nebyl jako vyhraněný kaprař, nebo že bych se jako věnoval chytání na bojlíc, to ne. K tomu jsem se dostal až prostě později, až když jsem vystudoval tuhle tu školu. A vlastně odstěhoval jsem se do Prahy, vlastně první moje takový, když jsem se postavil na vlastní nohy po škole, tak jsem šel hnedka do Prahy a hledal jsem práci. A samozřejmě na trhu práce, že koukal jsem na různé inzeráty, dělal jsem nějaký výběrový řízení, který jsem teda vyhrál, ale to byla nějaká strašidelný prodejce, kdo ví čeho, prostě jako to byl nějaký nesmysl. No a než jsem tam nastoupil, myslím ten den, když jsem tam měl nastupovat, jsem si všiml inzerátu, že se hledá do Vipa Trabuco rybářských potřeb prodavač. Říkám, tyjo, to je prostě práce přímo pro mě, že jo, to prostě kdo jiný jako než já. No tak jsem tam napsal, tak jsem tam zavolal, naběhl jsem tam na pohovor, ten jsem vyhrál. A nastoupil jsem do rybářských potřeb a od té doby se to odstartovalo, takže hnedka po maturitě prostě začala moje kapraská éra, kdy jsem znovu se dostal k tomu vybavení, znovu jsem se dostal k těm věcem a samozřejmě nejvíc mě to táhlo k tomu chytání těch velkých kaprů. Chtěl jsem si splnit ten svůj starý sen prostě z dětství, chytit prostě pořádného velkého kapra. V tu dobu ještě pořád nebylo tady tolik toho vybavení, prostě v tu dobu olověnka, nikdo nevěděl ještě, co je, prostě Tandem Bites byl úplně poklad, jo. Když přišel do České republiky nám na kram Tandem Bites, tak jsme na to koukali úplně, to bylo prostě zboží z nebes, jako v tu dobu to prostě asi málo kdo pamatuje, no. Jenom ty, kdo v tu dobu chytali kapry. Já si pamatuju první prodejny, který prodávali bojlíc prostě po kuličkách, litoměřicích, že jo, tamhle u Pifrta, co měl Zelenka krámy, tak tam se prostě prodávali kuličky, jedna kulička, nevím, za korunu, za dvě, prostě v těch dobách to bylo to ještě takový začátkách. No ale po té maturitě prostě dostal jsem se k tomu vybavení, dostal jsem se k těm věcem, no a postupně jsem to začal zkoušet, dostřílil jsem prvních ryb a tím, že jsem měl vlastně v tu dobu přítelkyni, která bydla na Vysočině, tak jsem vlastně mezi tou Prahou a Vysočinou často jezdil přes Kolín a začal jsem slýchat příběhy o pískovně Velký Samberg, kde už v tu dobu údajně prostě lidi jako Petr Havlíček, který mu teda, budiš mu země lehká, který nedávno odešel, což je velká škoda, tak kde tyhle ty prostě starý matadoři už v tu dobu prostě chytali velký kapry a samozřejmě jsem se doslech, že takový ty v tu dobu vlastně první český kaprastí matadoři typu Jarda Dufek třeba a takhle, že už tam chytali Vlastimil Vápeník vlastně. A tak nějak jsem začal jakoby koketovat s tímhle tím revírem a začal jsem kaprařit přímo na tom velkém Saberku a měl jsem prostě v tu dobu hrozný štěstí, že jsem zrovna na tomhle tom revíru se potkal jako se super lidma a hrozně to nastartovalo tu moji kaprařskou kariéru. Samozřejmě v tu dobu mě nikdo nesponzoroval, byl jsem úplně normální kluk, ale byl jsem prostě fanatik. Já jsem tam prostě žil u té vody, já jsem tomu úplně propadl prostě, já jsem fakt 5 nocí stejně nebyl schopný být na kaprech. A tím, že jsem tomu dával hrozně moc, tak samozřejmě jsem měl i docela výsledky na tu dobu. A samozřejmě se tam seznámil ze spoustu skvělých lidí. Z této doby bych rád vzpomenul na kluky třeba na Štěpána Juráše prostě a tyhle ty kluky, kteří už dneska kapry ani třeba nechytají, ale prostě mám na ty lidi i na tuhle tu dobu jako super vzpomínky. Prostě ještě v tu dobu bylo málo kaprských firm, samozřejmě Karel Nikl v Školíně třeba vyráběl bojlíc, ale ještě jako by to nebylo tak, že by tam byli sponzorovaní kapraři, všechno jsme si tak nějak kupovali, na všechno jsme si přicházeli sami a byla to hrozně super doba. Bylo to prostě před těma značkama, prostě před tím vším, bych řekl, že to bylo úplně takový jako nejlepší. Prostě na všechno jsme si přicházeli sami, všechno jsme zkoušeli a bylo to prostě taková divočina kapraská.
Mega, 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 super. Ja dám rýchlu pauzu, pokiaľ máte na Honzu nejaké otázky, dole je taký maličký otázniček, takže kľudne na ňo kliknite a na konci máme diskusiu chat, takže všetky tie vaše otázky potom budeme zodpovedať na konci, no a my pokračujeme ďalej. Pomaličky premostuješ ku Karlovi a už sa spomínalo jeho meno. Ja ti musím povedať na rovinu, že ja ťa prvýkrát som vnímal teda u Karla, aj teda tie videá a tak, ale mňa by zaujímalo, že čo bolo ešte predtým? Či si pamätáš na nejaké značky guličiek, ktoré si možno predtým skúšal, čo ti prešlo rukami, také tie, keď si skúšal, keď to len bolo také, keď ten Boilies len prišiel k nám, veľa chalanov spomínalo Richword, veľa chalanov spomínalo rôzne značky. Skúste zaspomínať na toto. Tak samozřejmě moje první Boilies bylo, myslím, Top Secret, jako většina lidí prostě podle mě měla jako ještě dřív než Richword Top Secret. Pamatuju si prostě mušle, taková ta zelená, byly ty kuličky tím, jak se právě prodávaly po kuličkách v tu dobu, prostě tak byly tvrdý, jak beton, prostě to nešlo fakt, jako to se muselo provrtávat, to nešlo propíchnout za boha. Pamatuju si, Ořech dělali v tu dobu. Takže určitě to byl Top Secret, tyhle ty první kuličky, ale potom tím, že jsem pracoval v rybářských potřebách, tak jsem měl právě přístup třeba už k tomu Tandem Bajcu, měl jsem přístup právě, jak říkáš, k Richwordu, ale už se ale už jsme měli, v tu dobu jsem chodoval i se Sportcarpem, takže dostali jsme se i k nějakým anglickým značkám typu Solar a takhle, takže já jsem zkoušel od každého něco. V tu dobu jsem vlastně, jak jsem říkal, pracoval ve Vipa Trabuco, kdy Petr Viktora tenkrát přivez, tuším, z Itálie nějakou první kaprskou značku jako Boilies, jmenoval se Carping Surfing, ale tam byla jedna fakt jako mocná kulička, to byl prostě poklad, to bylo, nespomenu si asi, jak se to jmenovalo, a byly to takový hnědý kuličky, které opravdu jako chytali neuvěřitelně, to kdo dostal do ruky, tak na to nachytal, to se fakt těm Italům hrozně povedlo. Ale ono to pak nešlo sehnat, bylo to přivez toho hrozně málo a kdo ví, co s tou značkou, prostě co se s ní pak stalo. A to byl takový jako začátek mý kapraský éry. V tu dobu vlastně zimní kaprařina to neexistovalo. Prostě, jo. Že, jako, že by někdo seděl s nahozeným bojlízem u zamrzlého revíru nebo z půlky zamrzlého revíru. To v tu dobu se to vůbec nejelo. Prostě ryby se chytali nebo kapři se chytali od května, když někdo vyrazil brzo, jak to bylo v dubnu. A já už tenkrát jsem byl takový blázen, prostě jako, že jsme chytali do zámrzu, všichni to jsme chytali. Ale já jsem tenkrát vyrazil na kapry, tuším, to byl někde březen, bylo to ještě hrozně brzo, když na Samberku rozmrzlo jenom takový jedno malý oko prostě a bylo prostě, umožnilo mi to nahodit, prostě to stačilo. Přijeli jsme z nějaký výstavy, nebo to ještě nebylo ani z výstavy, to jsem vlastně tam přijel, nahodil jsem tam právě tyhle ty kuličky a tenkrát jsem chytil první vltokap nějaký 14 kg, nebyl úplně nějaký obrovský, ale vlastně jsem tím odstartoval tu sezonu, což se mi pak následující roky podařilo ještě několikrát na tomhle revíru. Byl to vlastně první velký kapr chycený toho roku. A abych se dostal vlastně k těm prvním značkám. Chytal jsem ten carping surfing, začal jsem si postupně rolovat samozřejmě z bojlý směsí, takže koupil jsem si, co v tu dobu bylo dostupné na trhu. Chytal jsem nějaký směsi od Karla Mikla, ale to se přiznám, mi nešlo úplně rolovat. V tu dobu měl ještě Zelenka vlastně nějakou značku Nutrigo, nebo on to nějakým způsobem páchal s Maxem Nullertem, on to byl takový první imperial. Bylo to myslím Nutrigo, no, nevím, něco takového, nějakým takovým, podobně se to jmenovalo. Každopádně to Boilies mi zplesnívalo prostě, že všechno se vyčet jsem si to v těch anglických knížkách od Kena Towerleyho a tohleto, ale první Boilies mi zplesnívalo, od Karla mi to nelepilo, tak jsem se dostal nějak postupně k Boiliesům, respektive ke směsím od Jardy Těšínskýho a ty mi perfektně držely, s těma se mi perfektně chytalo, takže vlastně první takový svůj Boilies, kterým jsem fakt věřil a který jsem chytal, byl Jetfish. To byly to směsi Jardy Těšínskýho. No ale jak jsem chytal na tom Samberku, prostě tak, jak jsem říkal, ta kariéra začala poměrně rychle. Jednoho dne prostě takhle jsem měl nahozený pruty ráno, klasika záběr, tohle zvolávám si kapra a najednou se z vysokého břehu nade mnou ozvalo, co tady děláš, ty čuráku? A on to byl Tomáš Vařek, že jo? Prostě úplně legenda, prostě v tu dobu já jsem samozřejmě hltal všechny časopisy, četl jsem Tomášovi články, který do dneska nevěřím, že psal v tu dobu prostě sám, protože Tomáše znám, jak svý, by jsme se pak stali prostě, dá se říct, bráchama, jakoby postupně. Ale v tu dobu jsem ho viděl prostě poprvé z masa kostí, prostě stál nade mnou prostě a říkám, ty krávo, ty vole, no tak mi tam odfotil toho kapra, že jo, tohleto, dali jsme se do řeči, potkali jsme se jednou, dvakrát, třikrát, vyrazili jsme spolu na ryby a vlastně Tomáš v tu dobu začal dovážet značku Imperial Bites, spojil se s Maxem Lertem a přivez Imperial Bites. Takže on ve mně viděl prostě potenciál v tu dobu, viděl, že prostě jsem tomu zapálený a že bych pro ty kapry v tu dobu udělal úplně cokoliv.
Takže vlastně já jsem se stal prvním imperialistou, já jsem byl jeden z jeho prvních úplně vlastně testerů, přivedl jsem v tu dobu Jirku Krále, který se mnou začal jezdit taky na Samberg a tak, takže jsme vlastně vytvořili úplně to nejtvrdší jádro, takový ten první prostě imperial tým, byli jsme prostě s Tomášem jedna parta a to byly taky super časy prostě. A tím jsem se vlastně začal dostávat jakoby hloubš a hloubš do toho, řekněme, kaprastského podsvětí prostě, že začal se jezdit na výstavy, začal se vlastně v tu dobu vznikaly první carp show, jezdili jsme do Bratislavy, když Ivan Fabián udělal s Vladisem Žuborem první carp show a hlavně se potom během pár let stalo to, že Tomáš se vlastně spojil s Karlem Niklem, tam proběhla vlastně taková fúze, že by se měli společní sklady, společnou firmu, společný všechno, takže vlastně jsme se spojili s Nikl týmem, v tu dobu tam byli kluci jako Ondra Macků, Honza Dadák vlastně přišel v tu dobu, byl tam Robin Štěřík, Jirka Majer samozřejmě a všichni tyhle ty prostě mý další kámoše, bratři Lumír Francek, úplně ta stará garda, že jo. V tu dobu ještě Šimanský chytal za Vision prostě, takže jsme se seznámili ještě s těma klukama, utvořili jsme si, myslím, na tom, na té scéně kapraský prostě takovou jakoby největší a jakoby, jakoby nejznačnější prostě partu, která si myslím udávala prostě potom léta směr na tom trhu, no. Mega, mega, mega. Jak si na túto partu pamätáš? To bola silná zostava. Aj teda Jumbo na to narážal, že to boli jedny z najlepších čias, ktoré zažil. Přesně tak. Já jsem ten rozhovor a zrovna tuhle tu fázi s Honzou Devákem poslouchal. Slyšel jsem to a já na to vzpomínám taky prostě. Honza je jako můj brácha prostě. Já jsem ty kluky, dá se říct, vychovával, já jsem byl o něco starší, takže nechci říct, že bych je úplně vychovával, my jsme se vychovávali tak navzájem prostě, ale my jsme opravdu v tom týmu toho Karla Nikla vyrostli. Ta úplně největší fúze mě do toho Nikl týmu proběhla ve chvíli, samozřejmě v tuhle dobu jsme se tak nějak všichni seznámili, ale pak došlo k tomu, že vlastně Tomáš s Karlem se rozhodli prostě spolu dál nepodnikat. Vlastně došlo tam jakoby k rozpadnutí těch dvou firm, bylo je potřeba rozdělit. A já jsem stál prostě před takovým rozhodnutím. Ještě vlastně chvilku předtím se stala jiná věc. Já jsem vlastně ztratil, nebo přestal jsem pracovat v těch rybářských potřebách. Odešel jsem na Vysočinu a pracoval jsem jako správce sportovního rybolovu pro firmu Lesem Patrik. Měl jsem 5 rybníků na starosti. A pracoval jsem tadyhle. Potom jsem odešel vlastně do Kapr magazínu, prodával jsem inzerci vlastně v Kapr magazínu, který v tu dobu vlastně byl ten první kaprský časopis. A v tu dobu jsme měli ještě sportovního rybáře. A když jsem tady tu práci vlastně ukončil, spolupráci s touhle firmou, tak jsem měl takový první období v životě, kdy jsem vlastně nepracoval chvilku v rybářských potřebách, kdy jsem nepracoval v rybaření, jinak se vlastně do té doby se celá moje kariéra už točila kolem ryb. A nevěděl jsem chvíli co, a v tu dobu vlastně Tomáš Blažek se přimluvil, vypíná se zase telefon, se přimluvil u Karla Nikla, aby mě Karel vzal do firmy. A já si do dneska pamatuju, že Karel tenkrát vlastně vůbec nechtěl, jako jo, protože my jsme byli fakt grázlové, my imperialisti jsme byli zvířata prostě a on říkal, ne, to ne, Honzo, prostě ne, to je prostě zvíře a to je grázl prostě a to nebude dělat dobrotu prostě a možná se za mě už přimluvili v tu dobu jiní kluci z týmu prostě. Každopádně Karel mi tu šanci dal a já jsem nastoupil ke Karlovi Niklovi do výroby. Já jsem prostě regulárně nastoupil vyrábět bojlí, zpytlíkovat suroviny, prostě dožil jsem do Kolína každý den prostě a seděl jsem byl každý den v Kolíně na rybách nebo na kaprech, takže mi to bylo jedno, akorát jsem ještě ušetřil cestu a prostě jsem nastoupil ke Karlovi. A to vlastně byly časy, tohle ta doba byla taková zvláštní, ten rozpad těch dvou firm, kdy vlastně já jsem stál před hrozně těžkým životním rozhodnutím, buď to jít s tím Tomášem, který mě vlastně přivedl do té firmy a byl fakt jak můj brácha. Já jsem s Tomášem zažil asi jako jeden z nejlepších časů svého života, za moc mu vděčím, ať už jako rybářsky, tak i prostě jako kariérně mi hrozně pomohl. Vystele ten prostě přechod do Nikl týmu nebo do firmy Karla Nikla. Ale já jsem teda v tu chvíli stál před rozhodnutím, buď to jít s Tomášem do nějaký nejistoty, že jo, Tomáš vlastně jako neměl nic, že jo, on dovážel značku Maxen Alerta, ale to bylo všechno, neměl sklady, neměl firmu, neměl nic. A v tu dobu já už jsem se u Karla vypracoval z rolování bojlízů a pytlíkování surovin postupně přes expedici objednávek. Já jsem zažil ten největší boom u Karla, kdy vlastně měli jsme, já nevím, 3, 4, 5 objednávek denně, až po dobu, kdy jsme jich balili, že jo, stovky denně, jako Karlův e-shop prostě za tu dobu hrozně narost. A taky se stala ta věc, že k nám samozřejmě jezdilo víc a víc zákazníků si pro bojlíz. My jsme v tu dobu začínalo se s karprasem, vozili jsme kordu, takže chodilo spousta zákazníků a potřebovali poradit, jak ty věci používat. A Karel si všiml toho, že vlastně já jsem to těm lidem dokázal prodávat úplně jak pán, prostě, že přesně někoho takového potřeboval. Takže najednou místo toho, abych byl v té výrobě, jak jsem začal víc a víc prodávat, začal jsem expedovat ty objednávky
až vlastně Karel usoudil, že už jako umíme tyhle ty všechny věci dělat tak dobře, že odevřeme v Kolíně velikánský rybářský potřeby, kterých jsem se stal vedoucí. Takže vlastně udělali jsme tam 400 metrů prodejnu, kterou jsem vlastně celou dělal s Karlem já. A takže já jsem prostě se musel rozhodnout, jestli půjdu s Tomášem do nějaký nejistoty, anebo jestli zůstanu dál u Karla Nikola jako vedoucí týhletý prodejny s těma klukama, který mám rád a takhle. A rozhodl jsem se v tu dobu prostě pro Karla Nikla, s tomu rozhodli jsme se prostě to s Tomášem ukončit, stal jsem se součástí Nikl týmu, nejenom jako prací, ale zejména i jako po té rybářské stránce. A pak se prostě začala psát ta historie toho Nikl týmu jako taková, vlastně já, Skopex, Jumbo, v tu dobu už tam nebyl Ondřej Macku, ten odešel vlastně do Mikbajců, Robin Štěřík, Lumír v tu dobu dostudovával školu, takže ten už se stával pomalu ale jistě doktorem, takže už z toho trošku taky vyjel ven. Byl tam v tu dobu Vlado Žubor a byli jsme prostě super parta. Bylo jako, byly to fakt asi nejlepší časy v mém životě. Jako to bylo, to si nikdo neumí představit, ten kolotoč prostě, co my jsme zažívali, kde my jsme opravdu každý víkend, třeba 3 měsíce v roce v kuse, byl to leden, únor, březen, každý víkend jsme byli v jiném městě na nějaký carp show nebo na výstavě, dokonce byly víkendy, kdy jsme zvládali udělat 2 carp show za víkend. Prostě my jsme fakt jako by v tu dobu žili pomalu jak rokový hvězdy a bylo to, byly to prostě super časy, bylo to dobrý. Mega, mega, mega. A Honzo, neviem teda, či sa to viaže úplne k tomu obdobiu Nikl týmu, ale ak ne, tak kľudne sa trošku vráť naspäť. Jak si ty pamätáš na svoje nejaké prvé zahraničné výpravy alebo kam viedli tvoje kroky? Tak když jakom přeseknu tuhletu časovou osu a vrátim sa zpátky. Tak moje první zahraniční výpravy, no v tuhletu dobu sme normálne jezdili do Francie s klukama. Možná moje první zahraniční výprava, jestli se nebudu teďka mýlit, byl právě s Tomášem ještě jako originál imperialista, když mě Tomáš vzal na Kasien třeba, že jo? Což byla úplně, teď mi úplně přiběh mráz po zádech, to byla prostě jako taky výprava z říše snů, jo? Prostě v tu dobu Kasien prostě modla, plná modla prostě pro všechny kapraře, Tomáš tam v tu dobu jezdil, byl samozřejmě největší přehled o Kasienu a o těch francouzských vodách vždycky měl a asi myslím, do dneska má právě Tomáš Blažek, takže Tomáš už tam nějakou dobu jezdil. A rozhodli jsme se prostě sebrat celý širší Nikl tým a my s Tomášem jako imperialisti a vypravili jsme se na takovou prostě dlouhou štaci na letní výpravu na Kasin, že natočíme video, který jsme v tu dobu produkovali docela dost. A byl to asi ten Kasin, no. To byla možná moje úplně první zahraniční výprava. Tam jsme nachytali neuvěřitelný ryby, že byli jsme v severním ramenu, přestože samozřejmě v tu dobu byly to denní zóny, nemělo se chytat v noci, tak jsme prostě v noci chytali, že v tu dobu to ještě nebylo tak přísný jako dneska a nachytali jsme tam prostě hrozný ryby. Bylo to prostě, to bylo super. To byla super výprava. Mega, mega, mega. Takový, no, nejlepší, videí takový, potom... takový nejlepší zážitky, abych třeba dokreslil, jenom pro mě, že ukážu do řeči, abych dokreslil třeba tu situaci a co na tom bylo tak skvělý, tak právě s těma klukama. V tu dobu tam přijel samozřejmě Lumír Francek, přijel tam David Zapletal, na vedlejší špice seděl Robin Štěřík, u mostu seděl Habakuk, všichni jsme měli vysílačky a největší prostě bomba bylo to, že jsme seděli jako na těch špičkách několik kilometrů od sebe. Celý den se prostě tam záběr ve dne jako neexistoval, jo? To bylo hrozně vzácný, ty záběry opravdu chodily v noci a podle toho si mohl nařídit hodinky, ty záběry, ty kapři prostě v noci automaticky dali ty hrany a začali se na tom bojlízu krmit, takže my jsme seděli, kytali jsme do vysílačky a vsázeli jsme se o to, komu prvnímu se to rozjede, který prud bez stranu to bude, prostě bylo to, to byla prostě bomba, to byla bomba. Mega, mega, tuto ještě Jumbo v čete píše, že je rybník v Polsku. Jo, jo, to je pravda, já jsem se v tom čase asi trošku ztratil, vlastně ještě jo, to bylo ještě pár let zpátky, to bylo vlastně moje takový první kaprský video. Ještě v té době, když jsem vlastně pracoval jako správce sportovního rybolovu, tak já jsem udělal v České republice první štikový rybník. Byl to vlastně první rybník, který byl vysloveně zaměřený na velký štiky nebo na chytání štik, jmenoval se Řeplický rybník. To byl rybník, který jsem měl hrozně rád. Bohužel ty lidi a ty rybáři v tu dobu na to nebyli úplně podle mě připravený, takže z rybníku chyť a pust, prostě mi ty ryby vymasily, prostě tam skoro nezůstala štika později, jo. Ale to je jedno. A v tu dobu právě ke mně jezdil, v tu dobu já už jsem se seznámil s Jakubem Wagnerem, který ke mně jezdil natáčet určitý videa. Natáčeli jsme spolu v tu dobu ještě nějaký videa o štikách a takovýhle věci, protože já jsem vždycky chytal i jiný ryby, já jsem rád chytal na dírkách, vždycky jako, i u té kapražiny jsem pořád chytal vždycky i na mušku, vždycky jsem si nahodil na štiku a to.
A vlastně v tu dobu vzniknul nápad, Kuba mě oslovil s tím, jestli bych jako nenatočil s ním nějaký kaprský video, že bychom mohli vyrazit někam do zahraničí natočit nějaký kaprský. A já říkám, hele, no tak samozřejmě jasně, já tě seznámím s Tomášem Blaškem, prostě, že jo, pro který ho chytám a prostě vyrazíme spolu někam, něco natočíme. A vlastně v tu dobu nám zavolal Petr Venc, myslím, že Venclek v tu dobu s tím přišel, že se uvolnilo místo na rybníku a že můžeme mít vlastně jedničku, dvojku, trojku, ty nejlepší místa kaprský, které tam jsou. Rybník je vlastně elektrárna, která vypouštěla v tu dobu v určitých intervalech teplou vodu do Velikého jezera, kde byly obrovský kapři. No tak jsme prostě neváhali, naskákali jsme tam. Já jsem to domluvil s Kubou Wagnerem, ten domluvil štáb České televize, ty letěli s náma kluci nebo jeli s náma kluci a tam jsme vlastně natočili první video. No. To byly fakt jako, to byly prostě časy neoraný a to vlastně bylo tak, že to vlastně Kuba natáčel, to byl druhý díl, bylo to druhý DVDčko v Kapr magazínu. V tu dobu vlastně vycházel při každém čísle byl natočený DVDčko, první byl tuším Jarda Vítek a druhý jsme byli my lov kaprů na teplý vodě. Husté, To je velký husté, old school, super. To je velký old school, to doporučuji si pustit na YouTube, to se zasmějete. Áno, viem, ja to mám, myslím, že niekde aj stiahnuté, tam taká zostavička, áno, áno, viem presne, ktoré video, ktorý film myslíš, super. A dobre, sme teda v Nickel Teame aktuálne, tam ste potom jazdili, sádzali si jedno video za druhým, či už z Francie, alebo z Českej republiky. Veľmi veľa otázok chodilo napríklad na Boilies Extázu. Jak to v Boilies vzniklo, teda pýtali sa, že či to je teda tvoj recept ľudia, alebo to je nejaká spoločná práca. Jak si ty na toto boli spomínaš, jak to vlastne vzniklo, jak to naozaj bolo? No bylo to, tohle to ti můžu říct úplně přesně, bylo to tak a kluci by mi dali za pravdu všichni, tím, že my jsme vlastně byli v tu dobu, dneska už moc testerů nejsou testeři, dneska většině těch, dneska jsou spíš jako testeři influenceři, že jenom propagují nějakým způsobem za nějaký produkty, nebo většinou za produkty nějaký produkty. Ale my jsme v tu dobu opravdu zkoušeli, že jo, Boilies, který Karel vymýšlel, prostě dá se říct, jsme se podíleli přímo na tom vývoji. A v určitých obdobích roku, prostě konkrétně zejména na jaře, prostě kdy ta bílá ryba je nejaktivnější, takový ten duben, květen, kdy ty chceš chytat velký kapry a prostě tahal si z vody návazce prostě bez boiliesu, prostě ty ryby to dokázaly rozbít tím, že jsme zkoušeli různé tvrdosti, různé úpravy, tak kolikrát se ti prostě stalo, že si vytáhl prostě ráno po nočce návazce prázdný, že bez boiliesu, takže si nebyl jistý, kolik vlastně hodin si to spadlo, když se vytahoval, nebo kolik hodin se nechytal. A docela mě to jako frustrovalo, protože vždycky, jak jsem říkal, vždycky jsem chtěl být takový všem 100% a v těch věcech jsem se nebyl jistý. Takže jsem prostě chtěl boilies, ve který budu mít 100% důvěru a ve který budu mít 100% jistotu, že tam prostě vydrží, že se to prostě nemůže pokazit a že bude dostatečně selektivní na to, aby na něj nebrali tolik cejní, aby mi to nežrali tloušti, aby to tam prostě vydrželo žedna velkého kapra. Myslel jsem si, že už mám do zkušeností, že to dokážu prostě dát nějak dohromady. A samozřejmě vycházel jsem úplně podle mě z nejzákladnějšího, nejlepšího konceptu tvorby boilies z klasického Big Fish mixu, tak jak jsem si to přečet v knížce od Kena Townleyho z let, já nevím, z 85. kdy já jsem se narodil pomalu. A prostě takovýhle boilies jsem prostě postavil, zašel jsem s tím za Karlem, Karel se na to podíval, samozřejmě říká, ne, to bude drahý, tohle to říkám, dobrý, prosím tě, tak to nějak prostě uděláme tohle. Protože samozřejmě platilo to, že vlastně my jsme jako opravdu měli chytat, nebo lidi nám nevěřili to, že mysleli si, že prostě chytáme na speciální kuličky, že chytáme na nějaký speciály, že si rolujeme sami boilies prostě, ale tak to nebylo, že my jsme si brali boilies, tak jak to řekl spousta kluků přede mnou, my jsme si jako většinou brali boilies prostě opravdu z regálu, že jo, tak jak to bylo, nebo nejradši úplně narolovaný, prostě ještě teplý ze sušárny. A takže prostě Karel samozřejmě by nedovolil, abych já si chytal na nějaký svůj boilies, prostě který se neprodával takhle. Takže on na to samozřejmě rovnou musel koukat z úhlu obchodníka, aby to bylo prodejný, aby se to dalo vyrábět, aby to nestálo nekonečno, že jo, aby to nebyl úplně nesmysl. A samozřejmě by to fungovalo, takže jsme tam udělali nějaký úplně drobunký úpravy, aby to hlavně drželo, zejména jako ve smyslu tvrdosti a pojivosti. No a vyrolovalo se tohleto boilies prostě, kde byla prostě olehňová esence a černý pepř, to můžu prozradit, to byly takový mý nejoblíbenější suroviny, který jsem měl nejradši, nebo příchutě. Samozřejmě hodně olehňových mouček a další věci. A ono to prostě fungovalo, no. Ono se to prostě vyrolovalo a komu se to dostalo do ruky, tak na to nachytal velký ryby prostě, tak to bylo v tom začátku. Já jsem na to nachytal spoustu velkých ryb na Dolním Labi nebo všude, kam jsme s tím přijeli. A jiní kluci z týmu na to samozřejmě nachytali, takže to všichni chtěli. Takže to šlo samozřejmě do prodeje.
ale po čase se zjistilo, že v tu dobu už se vyráběly hotovky, že v tu dobu už nebyly mraženky, už to byly hotovky a každý ví, že prostě různý druhy esencí a kombinace esencí, esenciálních olejů, určitých surovin a těch konzervantů prostě nejdou dohromady. A zrovna u tohohle bojlízu extáze se to nepotkalo a ta extáze prostě vypadala hrozně v těch pytlíkách. A jako jsou tady na trhu, co si budeme povídat, firmy, které jsou schopné podávat plesnivý bojlíz a ještě těm zákazníkům říkat, tak je to vlastně hrozně super, že to je skvělý. A když jsem to viděl teď, že jsme to měli poslat zákazníkovi, říkám, já tohle fakt nemám prostě. Ale takže tohle to by Karel nikdy nedopustil. Takže prostě díky tomu se to bojlíz potom nějakým způsobem i stáhlo z trhu. A dneska myslím, že už se to Karel ani neprodává, ale taky stejně tak vím, že na všech výstavách a kamkoliv přijdu, nebo často mi chodí ještě do dneska jako otázky, jestli jim pošlu recept, že na to vždycky nachytali velký ryby, že by na to lidi chtěli chytat. Takže kdo ví, co s tím bude. Třeba to jednou, nevím, vyrobím sám, uvidíme. Uvidíme. No, toto je jedna otázka, alebo teda jedna téma, na ktorej mi chodili vlastne otázky, že pýtali sa napríklad, že či uvidia taký boilies, alebo možno podobný boilies, jak bola extáza, dajme tomu niekedy v budúcnosti u Mivardy. To by nebylo, to by samozřejmě nebylo vůči Karlovi úplně spravedlivý, to jako prostě, jenom aby bylo jisto, jako já se k tomu potom asi v té časové ose dostanu, jako by k tomu odchodu od Karla Mikla, Áno. ale my jsme se s Karlem jako rozešli jako přátelé, jako kamarádi a chci, aby to tak zůstalo prostě, takže já jsem jako nikdy na jeho firmu neflusal, nikdy jsem ji nějak nepoškodil, stejně tak on mě nějak jako extrémně nepňal, nebo určitě mě nějak jako nepoškozoval. A takže já bych mu to asi úplně ani nechtěl udělat. Prostě neudělal bych to. Pokud by mi sám řekl, hele Honzo, je to jako tvoje, vem si to pryč, já už to nechci, tak pak bych to možná jako mohl udělat, ale určitě bych mu to řekl, zeptal bych se ho na to nejdřív, než by se to stalo. Protože prostě vzniklo to OK. u něj ve firmě, vzniklo to v těchto těch dobách, seděli jsme nad tím receptem poprvé spolu, takže že bych to jako okreslil, prostě napsal na papír a řekl, hele, vyrob to ty, to ne, to bych neudělal. To OK, určitě ne. super, super, super. A spomínali sme teda také tie prvé zahraničné výpravy. A ja keď som asi 2 alebo 3 roky dozadu strihal z Kopexovi tú jeho autobiografiu 30 let kaprážem alebo 30 let rybážem, tak dostali sa mi do rúk rôzne všelijaké také nahrávky a videá, na ktorých si bol aj tí, ktoré neboli nikdy zverejnené. A napríklad aj také, že jak ste na Palave zdolávali a že tam bola nejaká kauzička s nejakými pokazenými vajcami, alebo prípadne, že si išiel normálne na týždeň, na 2 na ryby a stačil ti suchý chleba a cigarety. Takže je toto všetko pravda? Je to pravda? Alebo jaký Ne, punk jako, ste vtedy ne, išli? samozřejmě, jako je to pravda, jako říkám, jako já jsem zažil tu kaprařinu fakt nevoranou prostě a my jsme byli hrozný zvířata, takže na každém šprochu pravdy trochu, třeba tadyhle ten jeden příběh z té pálavy s těma zkaženýma vajíčkama, to bylo tak, že jsme s Jirkou prostě, že jo, mladý kluci, jsme se vypravili na pálavu prostě s velkou slávou, vezli jsme si v tu dobu jednoho malého nafukovací člun, malého pašeráka, každý nějaký přístřešek, prostě základní vybavení, nějaký jídlo na týden a tak jsme tam prostě na tom asfaltu týden žili, ale oni byli třicítky ve stínu, že jo, ono bylo vedro jako hovado, takže samozřejmě veškeré jídlo šlo, nevím, jak to říct slušně, prostě se zkazilo. No a vlastně Jirka musel, tam se něco stalo a Jirka musel odjet o den nebo o dva dny dřív, myslím. Takže Jirka nějak odjel, já že to zbalím druhý den na to a nezbylo tam už vůbec nic k jídlu, ale vůbec nic, jenom vajíčka. No a byl jsem prostě malý a blbej, tak jsem si je samozřejmě udělal a to, co jsem tam jako zažil, jsem si tam prostě udělal regulární nějakou salmonelozu. Ale že kdo zná šestku, prostě na tom prvním místě, prostě tam se nikam neskováže, tam jsou jenom kameny, asfalt, za tebou hráz dolů, prostě tráva krátká. A já tam měl takovou sračku, prostě, co já jsem tam zažil na těch šutrech, prostě v tom vedru. Já myslel, že tam normálně umřu, prostě, tam, ale fakt jsem myslel, že tam prostě umřu. A tyhle ty naše výpravy do Francie, že jo, s Robinem, s Jumpem a tohleto, ono to není pravda, že bychom tam odjeli jako o chlebu, ale je pravda, že jsme dokázali jako opravdu vydržet jako s málem prostě dlouho. To je pravda. Já jsem byl schopný třeba s Jirkou, když jsme jeli do Francie, tak jsme jeli ve třech, s tím, že já jsem vlastně chytal skoro 14 dní sám a Jirka vlastně měl parťáka. Byli na druhé straně jezera, byli pár kilometrů ode mě, ale já tam byl 14 dní sám. A prostě mě to nevadilo, já jsem tam byl rád sám. Prostě já to měl rád. Husté. To je husté, to je Já jsem úplný vždycky šel hardcore teda. jakoby v tom chytání kaprů proti proudu. Já jsem nikdy moc jako neměl parťáky, jako že bych s nima chtěl hrozně jezdit na kapry. Já jsem si spíš naopak chtěl vždycky najít svoje místa, prostě chytat prostě jinak, než chytají ostatní. Já jsem naprosto většinu svých velkých kaprů chytil na vzdálenost, kam dohodím bojlí s rukou. Prostě já samozřejmě nachytal jsem kapry z dalekých zavážek, nachytal jsem hodně kaprů z dalekého vodozu, ale úplně nejradši prostě můj styl chytání kaprů, který já jsem si jako
vychytal, vyvinul a mám ho nejradši, je chytat do té vzdálenosti, kterou dokážu dokrmit prostě rukou nebo maximálně lopatkou. Prostě já chytám, úplně nejradši jsem chytal opravdu, že jsem montáž jenom zhoupával nebo jsem je doslova pokládal po špičku prutu. A tomu potřebuješ na tom místě absolutní klid, ticho, bej tam sám a to prostě ve dvou nebo ve třech prostě neexistuje vůbec v žádném případě. I ty místa byly většinou nepřístupné. Samozřejmě tím, jak jsem zažil ten boom kapraský, na kterém jsem se samozřejmě podílel, a dneska bych si za to možná už zpětně taky trošku nafackoval, ale asi to tak mělo být, tak prostě jsme se museli opravdu začít schovávat. Jo. To, co říkal Rafan v tom svém podcastu, tak to prostě je, bylo, je a bude. My jsme se opravdu museli regulárně schovávat. Prostě. To já jsem začal jezdit na místa, přeplavoval jsem se různě člunama, zalejzal jsem do různých fabrik, do zákazů, prostě, abych našel prostě kousek místa, kousek břehu, kde nikdo nedupe, kde nikdo nechodí, kde tedy by mají absolutní klid a kde jim to můžu tak, jak jsem zvyklý, takhle jenom položit, prostě hodit tam hrstku bojlízu a počkat si na toho správního. Tak abych takovýhle místa našel, tak už to prostě obnášelo. Takhle se prostě vyvinul boat fishing, takhle se vyvinulo moje chytání z lodí. Prostě já jsem tak dlouho hledal prostě ty černý místečka na mapě, prostě, který postupně mizely, až jsem musel utíct prostě na vodu, protože já nemám rád chytat někde na místě, kde vím, že chytal před chvilkou někdo jiný, nebo takhle. To fakt jako není můj styl a to mě nebaví. Prostě. A bohužel ta kapražina se celá takhle zkroutila v něco takovéhohle pro mě až hnusného. Prostě opravdu ve stopování nás, těch úspěšnějších prostě kluků, nebo těch kluků, který jsme byli vidět, nechci říkat asi úspěšnějších, ale těch, který jsme byli vidět, a to je prostě hnus. Jako mě fakt lidi prostě opravdu hledali taky podle fotek prostě, a oni mi to i řekli prostě po tom poletek na výstavách prostě, nebo když, nebo najednou tam vyleze křoví prostě, kde já jsem byl skovaný pod silnicí týpek a jo, ty vole, já jsem tě našel, říkám, no to seš vole borec, to je skvělý, no. A nebo jsem chytal tam někde zašitej ve křoví, projela okolo mě loď, který tam na mě někdo zamával, říkám, dobrý, tak pohoda, a za chvilku ti přijde SMS, ty vole, jo, ty to jsem byl já, vole, teď jsem tě tamhle viděl, ty chytáš tady, ty vole, to jsem nevěděl, přijdeš tam za týden a už tam sedíš, jo. Takže tohle to se prostě dělo a to je špatně. To mě na té kapražině hrozně, hrozně začalo štvát. A úplně poslední hřebíček, jako mít kapražský rakve, bylo, když jsem třeba přijel na Dolní Labe, na místa, kde jsem prostě žil, začínal, kde jsem prostě chytal hrozně rád. A to přijel jsem zrovna jako do míst, ke kterým jsem neměl takový vztah, Lovosický zatáčka, prostě tohle to, jak je ten ostrov. A chytali borci samozřejmě pod topolama, ale byli tam vypáskovaný na každý díře, kde to šlo, jeden, druhý, třetí, čtvrtý bivak. Až dolů ke kamenům vlastně do toku, do Žernosek. A stejně tak naproti, i na cyklostezce, kde dřív nikdy nikdo nechytal, tak seděli další borci a byl jsem svědkem toho, když se začali hádat na Dolním Labi lidi, kapraři, že tadyhle tento zaváží na tu druhou stranu pod břeh a tyhle ty, že vlastně nemají kde chytat. Jako. Takhle se borci začali dohadovat na Dolním Labi. Říkám, vy jste nová banda úplně dementů, já s tím letím fakt nemůžu mít nic společného a nechci s tím nic společného. Já vím, že na to mám bohužel lví podíl, že jsem se jako na propagaci té kapražiny a tady toho prostě jako se sakramensky jako pod tím podepsal, ale takhle to nikdy nemělo být prostě. Tohle se nikdy nemělo stát. To je ono v tej dobe, keď vy ste to išli, tak ani nikto nemohol čakať, že sa to takto vyvinie, Honzo, vieš, až do takéhoto boomu. No, lebo... je to přesně tak, jak říkal Honza Radák, prostě když my jsme psali ty články a točili jsme ty videa, nebo jsme dělali přednášky první, my jsme se opravdu snažili těm ostatním rybářům pomoct tak nějak jako je navíc, jakože jsme vždycky pustili něco z těch našich taktik a když ty lidi nebyli úplně blbí, přesně jak říkal Honza, tak oni si to postupně dokázali dát dohromady a nedej bože, když tě ještě uviděli na nějakém tom konkrétním místě nebo takhle, no tak samozřejmě to úplně zaklaplo celý do sebe a... je po schůzi, že jo, prostě a ty místa prostě začaly mizet. Nejdřív to byly místa, pak to byly celé oblasti, pak to byly celé revíry a za tohle současného stavu já prostě tady na to nemám, fakt ne. OK, Honzo, je něco ještě k této Nikol kapitole, co by si chcel povedať, alebo preskočíme tak přirozeně ďalej? Je tam něco také, čo by si možno vypichol, nějaký momentík, alebo něco také nějaké? Já se přiznám, že jsem celý den přemýšlel prostě, jako který příběhy mám vytahovat a nemám vytahovat úplně té jisté době toho jako undergroundu a tohleto, ale nechám to prostě asi být. Byly to fakt jako tyhle ty doby jako Nikol týmu a tohle to byly nejlepší časy mého života. To mě utvořilo takový, jaký jsem prostě a jsem jako hrozně šťastný za to, že to bylo a že jsem to zažil s těma lidma, se kterými jsem to zažil. Opravdu kluci jako Jirka Majer prostě nebo Honza Dadák, to jsou prostě kluci Vlado Žubor prostě, pro který bych prostě udělal cokoliv a jsou fakt jak mý bráchové prostě. Je to tak. Super. A bude. Super. Jsem velmi rád, že toto zaznělo. Super, super, málo super, kdo, super. Málo kdo třeba prostě ví, když teď se dáme jakoby tu časovou osu dohromady, časovou osu, tak vlastně tam třeba došlo i k tomu, že třeba Jirka Majer měl taky v životě takový různý, jakoby, nebo měl svoje prostě složitější životní období, kdy chvilku prostě přestal chytat kapry
v tu dobu já jsem právě už byl u Karla a pamatuju si vlastně, když se Jirka chtěla vrátit k té kapravřině a Karel taky v tu dobu říkal, ne, jako že Jirku, samozřejmě všichni, o Jirka jde automaticky k nám zpátky do Nikl týmu a Karel ne, jako že neví a tohle to, jak to bude. Všichni jsme se ho zastali, prostě byli jsme jak jedna rodina, prostě Skopek se vrátil zpátky do Nikl týmu a co je dneska Skopek, že jo, Skopek se rovná se Nikl tým, prostě Jirka je vlastně nejvýznačnější osobnost Karla Nikla, takže byla by to hrozná chyba, kdyby se to tenkrát nestalo, kdyby Jirka třeba šel tenkrát, já nevím, nějaký jiný značce, tak byla by to prostě pro Karla, pro tu firmu obrovská škoda, protože tam patřil prostě vždycky a to. Takže byli jsme opravdu jako rodina prostě a jako ten starý Nikl tým prostě byly to nejlepší časy mým života. Tak to prostě, tak to super. Bylo. A jak ono, to šlo? A jak to, keď, no povedej, povedej. Keď hovorí, že Karel hovorí ne, tak väčšinou by to malo byť, že áno. Podľa toho teda, čo hovoríš, lebo vždycky, ak hovoril ne, tak vždycky opak bolo správne. No, vždycky to tak úplně nebylo. Karel měl samozřejmě ve spoustě věcí jako pravdu, protože byl starší, prostě on nás vždycky jako přes spoustu věcí varoval. A vlastně byl to nám skoro táta, že jo, v tu dobu prostě, jako byť jsme si z něj dělali vždycky srandičky a tohle to, jako na co nemůžu zapomenout, je třeba ještě člověk, který ho musím zmínit, je Riddle Smith z Karprasu. Co my jsme s tím starým člověkem provádili, jako s těma dle klukama, co ten s náma zažil, prostě to je zázrak, prostě to je zázrak, že ten člověk žije prostě na těch všech výstavách, Carp Show, tohle to, ten od nás dostával takový bomby, ale on byl taky jak náš děda prostě. A když ho do dneska potkáme, se potkáme, vidíme se přes celou výstavu a rozběhneme se k sobě a objímáme se prostě. On mi říká Alby, že jo, mi dal přezdívku Alby, Albino prostě, anebo Evil Eye. A prostě to jsou lidi, na který do konce života nezapomenu, prostě, který opravdu jako utvářeli to, jaký jsem a jako děkuju všem za to, je to tak prostě, byli jsme jedna rodina. Mega. Ja by som chcel teraz tak časovo na to naviazať, ale priznám sa ti, že úplne neviem presne, do ktorej značky skočíme a preto nechám hovoriť teba. Skús trošku povedať, že teda jak tá kapitola Nikl skončila a kam potom viedli tie tvoje kroky. V tu dobu právě u toho Karla Nikla, jak jsem říkal, jak jsem se postupně vypracoval z balení pitlíků, bojlízů nebo z rolování kuliček přes nějaké to prodávání na té naší v tu dobu, to nebyla prodejna, v tu dobu jsme tam měli jenom takový koutek, kde jsme měli vystavený nějaký ten náš jako prvotní sortiment, v tu dobu to byl Vision, Korda, Carpra začínal si myslím a samozřejmě Nikl a Imperial Bytes, tak později samozřejmě jsme otevřeli tu prodejnu. Otevřeli jsme velký sklady, ten e-shop šel hrozně nahoru Karlu v tu dobu. Já si troufám tvrdit, kdyby Karel nezaspal dobu, tak Karel měl naběhnuto stát se, jako by mít jeden z největších e-shopů prostě vůbec, který tady mohl být. Prostě, ten opravdu jako ten e-shop fungoval, šlapal. A to bylo vlastně v tu dobu, já jsem nějak pak začal expedovat objednávky, nebo to bylo možná ještě před prodejnou, teď nevím, jak to přesně bylo. Každopádně expedoval jsem objednávky. A postupně přes tu prodejnu jsem se dopracoval až na velkou obchod. Začal jsem jezdit po všech rybářských prodejnách v České republice a vlastně nabízel jsem, distribuoval jsem Carpras, v tu dobu už jsme měli Tracker, Aquu, Signet, měli jsme značky z Francie Mac 2 a samozřejmě Nikl produkty. A jezdil jsem po celé České republice a samozřejmě seznámil jsem se kompletně prakticky se všema obchodníkama v Čechách a to mi dalo taky, jako to byla skvělá škola do života. Hrozně mi to otevřelo oči, navázal jsem takhle spoustu užitečných kontaktů, který právě dál utvářely můj život nebo mě posouvali tam, kde jsem dneska. A v tu dobu jsem se seznámil třeba v Jižní Čechách s Martinem Vaničkem, se kterým jsme se domluvili, že mě jednou vezme na odlík na Candáty, ale k tomu až později. A v tu dobu jsem se seznámil stejně tak jako třeba s tím Martinem Vaničkem, jsem se seznámil právě s Mírou Křížkem, s majitelem Tropiku Liberec, se kterým jsme si sedli, dali jsme si řeč prostě a on právě mě oslovil, že hledá někoho, jako jsem já, že hledá jakoby tvář prostě dá tomu Tropiku rybáře prostě, který by ten Tropik jako tlačil prostě a propagoval ho opravdu jako po rybářské stránce. A ten začátek měl být jako externí, že já budu dál součástí Nikl týmu, dál budu pracovat u Karla, ale budu prostě nějakým způsobem dělat nějaké influencerství právě pro Tropik, něco jako třeba dneska dělá Rafan. A v tu dobu jsem se samozřejmě zase Karla zeptal, Karel o všem věděl a Karel si myslím už tenkrát věděl, že to takhle dopadne, už to jako asi předpovídal. A samozřejmě, že to prostě nešlo sedět jedním zadkem na dvou židlích, takže jsem se po nějaký době, třeba po roce, musel rozhodnout, co bude dál. Jestli zůstanu v Kolíně, jestli zůstanu v Nikl týmu, jestli zůstanu v této firmě, kde jsem strávil já nevím kolik let života. A nebo jestli se pokusím ještě vydat dál, prostě ještě zkusit něco nového, protože Míra prostě samozřejmě ještě tady člověk, nabídl mi super podmínky a cítil jsem v tom prostě zase možnost nějakého kariérního růstu, posunout se někam dál, vyzkoušet nové věci.
A rozhodl jsem se to udělat. S Karlem jsme si to samozřejmě jako všechno v dobrém vyříkali. Trošku mě v tu dobu mrzelo, že Karel trošku víc nebojoval, protože možná, kdyby se víc vztekal, tak bych třeba neodešel. Ale tak my jsme říkali, my jsme spolu strávili hroznýho času, takže tím, jak jsme byli zase v jedné firmě, prostě chlapi tohleto, takže taky jsme měli prostě ne spory, ale prostě nevím, jak to říct, nejde říct spory, ale na některé prostě věci jsme se koukali každý trošku jinak a já jsem takový rázný, já říkám věci tak, jak je vidím, tak, jak je cítím, tak, jak si myslím, že to je. Takže ať už to byli zaměstnanci nebo určitý lidi ve firmě, zejména jeden, který ho tady bohužel budu muset zmínit, byť si to vůbec nezaslouží, ale týká se to tebe, týká se tohle podcastu, takže tady se ještě chvilku zdržím. Ale takže prostě jsme se s Karlem nějakým způsobem rozešli dobrým a Karel tenkrát zahlásil věc, ve který bych byl hrozně rád, aby měl pravdu právě, protože tak, jak si říkal, že občas jako neměl tu pravdu, tak častokrát jí měl a Karel, když jsem odcházel, tak mi řekl, že ví, že prostě ze mě vyroste dobrý chlap, dobrý rovný chlap a já chci, aby to tak bylo prostě a chci, aby v tomhle to měl pravdu prostě tak jako od té doby vedu svůj život. Ale zpátky k tomu člověku, o kterém jsem mluvil. Já jsem vždycky v té firmě, když se mi někdo nelíbil, takhle jsem to samozřejmě říkal na rovinu. Prostě ty lidi všichni postupně odešli. Vždycky jsem měl pravdu. Ať to byla tato účetní, prostě byly to tam lidi hovno. A v tu dobu tam prostě samozřejmě v Nikotýmu se vyskytoval ještě jeden človíček, který jako napáchal strašné škody, prostě zejména morální prostě a to. A je to Miloška prostě. Je to člověk, který zrovna v tom podcastu, ve kterém jsme se tak nějak domlouvali, že bych měl být já, tak já jsem ti přeci řekl, že nějak nemůžu nebo něco. Zapnul jsem to, najednou se připojil tvůj host a já jsem myslel, že sebou normálně švihnu. A když jsem to viděl, tak jsem říkal, ty krávo. Nebo komentoval jsem to slovy, na tohle nemám, nebo tohle jebem a vypnul jsem to v první vteřině, co jsem ho viděl. Miloši, já ti to... Jo, já jsem to viděl, viděl jsem to. Ale přestože, jak jsem říkal, jako nechci tady, a nebudu tady prát žádný špinavý prádlo, vůbec není to správně, není to to, tak tuhle tu jednu jedinou negativní věci v tomto podcastu neodpustím. Protože už tenkrát jsem prostě říkal, že Miloš prostě dělá něco, co by se dělat nemělo, prostě když si bral 6. sadu prutů, prostě za rok všechno to šlo přeze mě, to zboží, takže jsem to viděl a viděli to i ostatní kluci z týmu a všichni jsme to Karlovi říkali, tak Karel nás celý ty léta, co já jsem tam byl a i potom další ty léta, až asi 2 roky zpátky, co to celý prasklo, tak prostě, že jo, se Miloš vždycky zastával, prostě, že to tak není, že on to potřebuje prostě pro svého syna, který je autista a pro doktory a na prášky a tohle to říkám, dobře, Karle, jasně, OK, je to tak. V tu dobu se začalo Nikos distribuovat na Slovensku tak, že Vlado Žubor, že jo, Vlade si udělal firmu prostě za peníze své rodiny, prostě, který on si vydělal vlastnoručně ve své firmě jako konzultant. Vlado je člověk, který maká prostě bomby, maká od rána do večera, přitom je to pořád pozitivní člověk, přitom pořád stíhá zvládat rodinu a ještě občas někdy utíct na ryby. Tak k tomuhle tomu všemu si prostě si zřídil velký obchod prostě no, jako zboží Nikol na Slovensku, takže my jsme mu samozřejmě všichni fandili, podporovali jsme mu úplně maximálně. No a co se nestalo, on si tam postupně jako zaměstnal Miloška, že jo. A v tu dobu už prostě, já jsem to trošku čul prostě, ale tak nějak to celé jelo, já jsem odešel od Karla Nikla, nějaký další roky to pokračovalo, kluci spolu vyhráli závody a prasklo to teďko asi 2 roky zpátky, že jo, to, co Miloš celou dobu dělal. Prostě tohle to bylo vykořisťování, vojebávání, krádež, prostě úplně všechno to nejhorší a ještě to jako schovávat za to, že to je prostě pro syna, že to je pro autistu a tohle, to je vlastně úplně ten jako nejhnusnější, jeden z nejhnusnějších vojebů, který já jsem v životě zažil. A jako nechápu, kde ten člověk bere tu odvahu prostě se tady k tobě připojit, nebo kdekoliv napsat článek, no tak se stalo, tak jsem to trošku pojebal, jebeme na to, už je to zahrané, jdeme dělej. Kokot, ne, to teda nejdeme dělat, ty vole. Nechápu, jakoby, jak ten člověk se může chtít postavit na někde, dělat nějakou přednášku, nebo psát nějaký článek, nebo se objevit na nějaký výstavě, nebo carp show. Ten si prostě nezaslouží nic, než fousanit do ksichtu, prostě od nás, od všech, co jsme to viděli a co máme tyhle ty lidi rádi. Prostě co ten, prostě doslova, prostě rozkrat firmy našich kámošů, prostě to je na zbytí. Je mi z toho na zbytí. Já nezažil jsem nic nutnějšího v rybařině, než tohle, co děláme už. Teďka jdeme od toho. Ještě jedna taká poznámka, slovenčina ti jde parádně jinak. Jo, já jsem tím chtěl začít. Já jsem teda, já mám takový sklon. Já když mluvím se Slovákem, tak mě to prostě hrozně svádí začít mluvit slovensky, přestože to nesnáším. Já miluju Slovensko, já se považuji za Čechoslováka. Mí kořeny, jako mý rodiny
ze strany taťky sahají do Těrchovej. Dokonce jsem nakoupil informaci od svých rodičů, že jsem údajně příbuzný pokrevní Janošík, což způsobilo můj největší životní výtlem v životě. Já si to pamatuju, mě bylo asi 15 nebo kolik mi bylo. Já jsem ležel na gauči, kopal jsem do vzduchu nohama, prostě bylo mi míň. Ale normálně jsem měl záchvat smíchu, prostě úplně jsem málem umřel a on to prý tak opravdu nějak jako je, že v tu dobu tam bydleli jenom Janošíci a Hubkové nebo co. Takže já mám v sobě údajně krev Janošíka, takže já jsem jako určitě minimálně napůl, já se považuji za Slováka. Takže já mám Slovensko hrozně rád, proto mám rád spoustu mám slovenských kamarádů a takhle. Takže mě to svádí začít mluvit slovensky, přestože mi to přijde hrozně trapný, ne? Protože jestli sledujete někdo, jestli sledujete MMA, jakože vím, že to dneska je to moderní. My jsme s Jambem sledovali UFC, když v Čechách nikdo nevěděl, co to UFC je, prostě, že už ty starý gardy a tohle to, dneska to vysílají v televizi, v tu dobu to vůbec neexistovalo, musel se to složitě lovit prostě po internetu a takhle. No, což to je jedno. Takže jestli sledujete prostě MMA, tak jste si museli všimnout zápasníka, že jo, Octagon, i ty reality show, myslím, první série s Gáborem, tam byl Marek Bartl, prostě kluk, který tadyhle prostě zprostějová, že normální český kluk, ten mě úplně zabíjí, jak se prostě každým tím dílem jakoby víc a víc učil slovensky prostě a postupně přestával mluvit česky a mluvil slovensky. Dodneska slovensky neumí, nejde mu to prostě. Já když slyším s ním rozhovory, mě to přijde tak strašně trapný, úplně mě tím sere. Jinak ho mám docela rád jako fightera, ale prostě tady tím mě úplně zabíjí prostě, takže vím, že to sám dělám, ale snažím se to nedělat. Hej, hej. Oh, ďalšia taká ťažšia časť, ale áno, veľa ľudí možno, hej, porozmýšľa. Jasné, dobre, Honzo. Poďme ďalej. Choďme ďalej. Čo teda kapitola Niko Copak? V tú dobu som práve odešiel do tropiku. Samozřejmě v tu dobu jsem byl pořád jako na 99,9% zaměřený na chytání velkých kaprů, pořád jsem chytal velký kapry a chtěl jsem si v tu dobu dát trošičku takovej pohov, takový trošku voraz od toho úplně firmního chytání a začal jsem prohlašovat, že budu vlastně úplně nezávislej, že vlastně nechci chytat za žádnou značku a tohleto. No a v tu dobu se stala taková věc, že se změnila distribuce Foxu v České republice, dostal to na starosti, zase teď řeknu úplně pravý opak toho člověka, který jsem jmenoval před chvilkou. V tu chvíli vlastně se stal hlavním manažerem zastoupení Foxu člověk v mých očích úplně největší, zase frajer, který jsem vůbec potkal v celé jako této historii, jakoby, co dělám rybářské potřeby, a to je Roman Veselý, jako hlavní account manažer, který tady mimo toho, že dal vlastně do pořádku celý ten trh a rozjel tady celou tu distribuci toho zboží, tak tady vlastně postavil i v mých očích trochu nejsilnější tým vlastně tvořený úplnýma legendama kaprařiny, že jo, vlastně první Fox konzultant byl Šuny ze Slovenska, byl to Jarda Těšínský z České republiky a pak oslovili mě, takže pro mě to byla úplně, nejenom, že to byla pro mě podsta, ale prostě stát se jako kar konzultantem jedním z prvních v České republice, po boku ještě těchto těch lidí jsem prostě považoval za opravdu za čest a proto jsem to neváhal vůbec v žádném případě vzít. Takže jsem se stal v tu dobu konzultantem Foxu a samozřejmě zkoušel jsem různý bojlízy, koketoval jsem se Starbitesem, nachytal jsem vlastně tu první sezonu, jsem nachytal úplný bomby na bojlí Starbites, to se dá říct, že jsem prokopnul díru do českého trhu, protože do té doby Starbite se prodával hlavně na Slovensku, tam prostě Ivan Fabián, že jo, to je nejlepší prodejce bojlízu Starbites v galaxii, celý prostě ve vesmíru, nikdo neprodal víc kuliček než Ivan, ale vždycky to bylo hlavně na Slovensku, to v té České republice se toho prostě prodávalo hrozně málo. A tím, že jsme spolu vyrazili na Balaton a tohleto, a hlavně se mi podařilo v té jedné zimě nachytat hrozný kapry na toho Démona, tak tím se vlastně jim odevřely úplně dveře na ten český trh a vlítli sem jak raketa, zasypali tím prodejny, prodává se to dobře do dneska. A vlastně, takže chytal jsem na Starbites a nějakým způsobem jsem začal koketovat s Michalem Kučerou, jakoby s jeho kuličkama, který jsem chtěl vždycky vyzkoušet, už když jsme vlastně chytali na Karla, tak existovala taková, nenazýval bych to zášť, my jsme byli jakoby kámoši s klukama, s Dustym, že jo, s těma letěma, jakoby od Mika, s Rafanem v tu dobu právě, a jakoby respektovali jsme se s klukama od Mick Bites a myslím si, že jak oni chtěli vyzkoušet jakoby naše bojlíz, tak my jsme chtěli vždycky vyzkoušet jejich bojlíz. Takže jsem si vyzkoušel prostě G2, tohleto a když se mi dostali do ruky opravdu Michalovi kuličky jako fanat G2 a tyhle ty koule, já jsem z toho byl úplně vyřízený. Říkám, ty vole, tak tohle to je do prdele bojlíz, takhle mají vypadat hotovky, prostě takhle se mi to líbí. A takže ruku v ruce s tím Foxem jsem začal chytat ještě na Mick Bites a vlastně jsem byl chvíli součástí Mick Bites týmu. Áno, presne na to narážam, lebo videl som, pozeral som rôzne videá, rôzne takéto veci a videl som ťa chvíľku aj tam.
No dobre, kľudne pokračuj ďalej, potom jak to pokračovalo ďalej? No tak zase jezdili sa nejaký závody, natáčili sa nejaký videa. Ja přemýšlím, kdy som... No môžeme možná sa dostať pomalinku k tomu závodení, nebo dojedem tu časovou osu a přes ty závody pak přeskáčem všechny ty lidi, se kterými jsem to odjezdil. Ale tady už jsem v tropiku, chytal jsem na Fox, jo. A v tuhle tu dobu, někdy, dejme tomu nějaký 2-3 roky na tohleto, se stala ta věc, jak jsem zmiňoval toho Martina Vanička z Písku, z Jižních Čech, skutečně nastalo to, že jsme spolu vyrazili. Byla to možná věc, která se, jako, kterou si spousta mých fanoušků kaprských, jako, kterou kdyby se nestala, tak by byli radši. Prostě jsem vyrazil s klukama na candáty na orlí, prostě z lodě. Poprvé jsem si vyzkoušel prostě chytání candáty. Jak jsem říkal, jsem vždycky chytal okouny, vždycky jsem chytal jako štěky a jiný ryby, ale prostě poprvé jsem si vyzkoušel chytání candátu na orlíku. Navíc mi to docela šlo, prostě jako mě ty ryby, prostě šlo mi to, že umím dobře nahazovat, že tak jak jsem hnedka okoukal, jak to dělají, ještě jsem si v tom našel prostě to, jak jsem si myslel, že by to šlo dělat ještě trošičku líp a ono to fakt fungovalo. No a kopnul mi do toho první, jsem dal druhý, třetí, čtvrtý, pátý, byl jsem tam poprvý, po druhý, po třetí a prostě mě to úplně mě to dostalo. Úplně. Prostě kapražina je o tom, že ty vlastně líčíš pasti, ty na tu rybu kladeš pasti a je to o tom vlastně, ty jsi stejně závislý na tom, že ten kapr tam musí sám připlavat a musí tu kulečku sežrat. Ty se ho tam snažíš tou návladou nějakým způsobem třeba nalákat, a nebo když jsi prostě hustý a znáš ten revír, tak se mu to snažíš třeba položit přímo do cesty nebo na místo, kde víš, že se ta ryba zdržuje a takhle. Ale ta přívlač je v tomhle tom prostě o něčem jiném, že jo? Ty tu rybu prostě aktivně vyhledáváš, snažíš si aktivně chytit a nečekáš na to, až ti to ten kapr rozjede. Prostě ten záběr do té ruky je něco úplně jiného. Prostě. Sice ta fáze zdolávání a ten souboj s tou rybou, málo který dravec, nebo asi spíš žádný dravec mimo nějakého velikého slunce ti nedá fight jako velký kapr, vždycky je to kratší, prostě není to tak intenzivní. Byť teda velký candát jako 90 candát nebo 110 štika ti taky jako dá fight, na který nezapomeneš, tak ten kapr bojuje jinak, prostě kapr je vytrvalejší bojovník, prostě má to taky něco do sebe. Ale prostě začalo mě bavit ne klást. Nepočujeme tě, Honzo. Už je to OK? Už je to OK. Někdo ti volal? Jo, omlouvám se. Já jsem to chtěl říct, že můj telefon je hrozný prokletí, že jsem zvědavý, kolikrát nám kdo zavolá. Byl to pan Žubor, byl to Vladis. My spolu vyrážíme za 14 dní do Holandska na ryby, právě jedeme na okouny a na candáty, takže se chtěl na něčem domluvit, asi nesleduje tvoje streamy, tak mu budu muset vyrážet za to potom. OK, super. No dobré, pokračuj ďalej. Hovoril si o tom fajtě. Jo, že prostě... Přestože ty dravci nejsou takový bojovníci jako třeba jako ty kapři, tak mě prostě hrozně začalo bavit za prvý ty záběry do ruky, za druhý ta možnost se na té lodi stěhovat po té vodě, protože to bylo asi trošku způsobený i těma mýma kapraskýma závodama, přestože si troufám tvrdit, že se mi i jako na dosti zadařilo, tak samozřejmě zažil jsem závody třeba zrovna s Ivanem Fabiánem na Lac de Marine ve Francii, kde jsme vylosovali tu zátoku smrti, kde se prostě nikdy za 10 let nic nechytlo. A prostě už jsme tam jeli na to místo s tím, že se tam nic nechytí a samozřejmě, že se tam zase v tom sektoru nic nechytlo. Tak když jsem seděl na těchto těch místech prostě týden a ještě jsem z toho měl dělat online přenos, já jsem ten online přenos prostě odjel ten týden i bez té ryby, když jsem věděl, že to je v prdeli, že prostě tam tu rybu nemám šanci chytit, tak jsem se to snažil nějakým způsobem prostě s hrdostí jako zvládnout. Tak mě to prostě hrozně jako vnitřně zžíralo, že se nemůžu zbalit. Já když jsem chytal kapry, že jo, mimo závody, tak já jsem nebyl jiný zbalit se a třeba prostě každý druhý den se v té Francii přestěhovat. Já se jako nejsem líný, ale na těch závodech nemůžeš, že jo, tam tu možnost nemáš. Ty prostě vylosuješ a jdeš. A ještě tím, jak jsem to vlastně formou těch online přenosů zprostředkovával celý České republice a to, tak mě to prostě o to víc asi vnitřně zžíralo, že vlastně s tím nemůžu vůbec nic dělat, že jsem prostě odsouzený jenom na ten los a to se ve mně hrozně pralo a to se mě líbilo na tom chytání dravců z lodě. Že vlastně mm-hmm. jsem si, když jsem nad tím tak přemýšlel, tak jsem si říkal, ty vole, vlastně tohle je nejspravedlivější způsob, v čem můžeš jakoby závodit v rybaření, když už vůbec závodit v rybaření, což je celý jako hrozně diskutabilní. Ale já mám rád závodění, prostě já jsem závodník, takže jsem si říkal, vlastně ty kluci z těch rychlejch lodích, oni si vlastně sami vyberou nástrahu, ještě chytají různý druhy ryb, ještě můžou jet, kdy chtějí, kam chtějí prostě.
A začalo se mi tohleto hrozně líbit, chtěl jsem to hrozně vyzkoušet a v tu dobu jsem se potkal na Orlíku s mým současným parťákem, s mým dalším bratrem a prostě s klukem, který mám hrozně rád, s Kubou Kolářem. Kuba Kolář, prostě je kolík, to je hrozný zvíře, prostě hrozný pankáč, má vlasy za nás, za oba, nebo za nás, za všechny, prostě je prostě úplně, je to zvláštní, že nám to spolu prostě funguje. My jsme oba dva úplně jiný, oba dva jsme pankáči, ale každý úplně jinak. A prostě on si všiml toho, že mi to jde. Já jsem mu samozřejmě od začátku jsem viděl, že mu to jde, protože on tam vždycky platil za jednou z těch nejlepších prostě vláčkařů nebo za nejšikovnějších. No a prostě jsme si tam jednoho dne v lodi řekli, hele, tak co, tak zkusíme prostě nějaký závody, prostě vezmeme loď, prostě přihlásíme se tady na mistrovství republiky na King of the Lake a prostě jim to pojedeme ukázat, jak to děláme my. Samozřejmě jako takhle s nadsázkou jsme se prostě hecovali, no vzali jsme loď, odjeli jsme první závody a kdyby jsme neudělali nějaký chyby, protože jsme prostě hovada, nepřečetli jsme si pravidla, úplně jsme se na to vykašlali, že prostě jsme se na to nepřipravili, tak nám strhli asi 30 bodů, tak jsme nakonec byli 8. Že? A říkám, ty vole, tak počkej, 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 ty vole, my jsme jako tady jen tak skočili do lodě, prostě tady jsme si odjeli na revír, na kterém jsme byli 2 dny, prostě vůbec jsme to neskoušeli a byli jsme 8. Jako to půjde prostě, že jo, to půjde. Tak jsme, pak byl další závod mistrovství republiky, to byl ten vlastně 0. rok, co jsme začali závodit a byli jsme 4. Jo. Říkám, ty vole, počkej, jako tohle to má naději na úspěch. Prostě. No a tím, že za mnou stál už tu dobu Tropik Liberec, prostě Míra si toho samozřejmě všimnul, šéf, majitel a tohle to podporoval mě v tom, jako ve všem, mě vždycky podporoval, tak jsme se začali koukat prostě po nějaký lodi, protože v tu dobu už tady byli kluci, co měli Nitra, v tu dobu už tady byli kluci, co měli takovouhle a takovouhle loď. A Míra mi prostě věřil, já jsem v tom viděl potenciál, prostě Míra mi v tom uvěřil. A pořídil nám vlastně první prostě loď, pořídil nám Finvela toho modrýho, ještě se 60 motorem a tohleto. A my jsme mohli prostě začít závodit jako opravdu plnohodnotně, nachystali jsme se na to a začali jsme dělat něco, co tady do té doby prostě nikdo pořádně nedělal. Prostě dělali jsme to fakt pořádně na 100%, tak jak jsem vždycky říkal, že se věci dělat mají. To znamená, všechny ty revíry, na kterých jsme věděli, že budou závody, jsme celý ten rok navštěvovali, jezdili jsme tam trénovat, snažili jsme se je pochopit, poznat od domorodců, od kámošů, pozbírat prostě co nejvíc informací. No a zrovna ještě shodou okolností vlastně první síle těch závodů byla to lodní liga, bylo na Žernosecký pískovně, že jo? Prostě což je 10 kilometrů od místa, kde já jsem se narodil, od Litoměřic, to je pískovna, kterou já znám, já jsem tam, jako, když jsem závodně plaval jako malý kluk, tak jsme tam měli soustředění, později chodil jsem tam na Vokouny, že jo, s tátou, pak jsem tam chytal velký kapry na bojový, že jo? Chodil jsem tam buldozera prostě a spoustu dalších velkých ryb, takže já ten revír jako si troufám tvrdě docela znám. A takže jsem byl na domácím hřišti. A chtěl bych říct ještě jednu věc. V tu dobu ty závody byly fakt hustý. Jo. V tu dobu vlastně my jsme měli 5 druhů ryb, které jsme museli nachytat. Byla to okoun, štika, candát, ale byl k tomu ještě sumec a tloušť. A vlastně ještě bolen. Bylo to, myslím, 6 druhů. Dokonce ten první rok to bylo 6 druhů, které jsme museli nachytat. A bylo to na tomhle závodě. Dodneska si pamatuju hlášku Tomáše Jírovce, který byl vlastně pořadatel, že, toho závodu a on mě znal z té kapraře. Mě všichni znali jako kapraře, všichni mě brali jako kapraře, že, protože jsem byl samozřejmě kapraře jako by pro ně v tu dobu. A oni, jo, dobrý, jestli já říkám, na čem bude vyhlášení, kde máte nějaký stupínky vítězů. A on, prosím tě, ty vole, vy, jestli se umístíte, tak já vám tady vlastně ručně stručnu bednu, říkám, aby si nesloupal ty kokote. No, tak začal první závod, bylo to. No, vyjeli jsme prostě na vodu a tohleto, bum, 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 první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý druh, co je nazdar, teď to všichni viděli v té aplikaci, to si je prdel, jak to udělali ty hovada. Samozřejmě žádná další loď tam nesplnila, že jo, my jsme to měli splněný, tak všichni, jo, dobrý, to se může stát, to už jsme tady takhle občas měli, ten závod byl na 2 kola, takže druhý den si chytalo druhý kolo. Jo, to už jsme zažili prostě, takže jako, to je štěstí začátečníků, tohleto, bla, bla, bla. Zase tam padla nějaká hláška, jestli vyhrajeme, tak někdo něco udělá. No, samozřejmě mrt, druhý den znova, jediný 6 druhů vymalováno po schůzi první, že jo? Všichni do prdele, ty vole, co je? A začali vymýšlet, čím to je a jestli máme nějaký speciální věty, prostě, že nikdo nevěděl, nikdo prostě nechápali to, že jo? Prostě. No, takže jsme vyhráli obě dvě ty první kola s Kubou. A čekali nás další závody. Čekalo nás King of the Lake, čekalo nás Republika, čekalo nás druhý kolo lodní ligy. A myslím si, že už v tu dobu, já teď nevím, co bylo potom. Potom byl, jestli byl King of the Lake nebo Republika. Každopádně už v tu dobu si nás samozřejmě všiml jako Pepa Zahrádka, trenér české reprezentace, viděl, jaký jsme tam dali prostě výprask všem a to. A už jsme spolu nějakým způsobem začali komunikovat. Vodili jsme druhý závody. Přemýšlím, co to bylo. Asi King of the Lake prostě. Dejme tomu, vodili jsme King of the Lake. A my jsme ho znova vyhráli, že jo, prostě. My jsme vyhráli druhý závod v řadě prostě, úplně, měli jsme full house každý den, tam to bylo na 3 nebo na 4 druhy ryb.
Takže už prostě v tom samozřejmě ten trenér už to nemohl jako přehlížet a začaly tam padat nějaký nápady, že bych vlastně se mohl třeba jít zatím podívat jako pozorovatel na mistrovství světa s ním a tohleto. A v tu dobu se to ve mně hrozně kouslo a jsem řekl, ne, prostě mi žádný pozorovatel, prostě nic takového, nebo prostě ani, te, ani já tam ani nepojedu prostě bez Kuby. Prostě bude to tak, že buď to my pojedeme na mistrovství světa jako tým, prostě to znamená Hubka Kolář, a nebo tam nepojede nikdo prostě a nikdo nepojede dělat pozorovatele. Prostě buď to tam pojedeme oba dva klidně jako náhradníci, a nebo tam prostě nepojedem. No a tím, že jsme se do toho už takhle jako začali motat, tak už to nemohl prostě asi úplně Pepa nechat bejt, tak se tenkrát vymyslela věc, kterou historicky nikdo nedokázal, prostě nás postavili to před nás takhle. On říká, hele, prostě jste, vy jste začali, vy nemůžete na mistrovství světa, když vy chytáte prostě tady druhý, třetí, čtvrtý závody, prostě tohleto. A nebo se prostě naserte, vyhrajte všechno, co tady v České republice je a pojedete. Takže před náma bylo, to se nikdy nikdo nevyhrál prostě v jednom roce všechny tyhle závody, nikdy nikdo nebyl první. No a my jsme to dali prostě. Že? My jsme se prostě kousli tím, že jsme na všechny tripy vyrazili trénovat, vyhráli jsme mistrovství České republiky s obrovským náskokem. My jsme chytili první den 39 trip a druhý za námi měl 11. Prostě ty ostatní lodě na té republice nedochytali vlastně za dva dny, nenachytali to, co my jsme nachytali první den, že jo, bez toho druhého. Takže jsme úplně dominantně se stali mistrama České republiky, vyhráli jsme pak ještě lodní ligu. No a pak nemohl nikdo nic říct, prostě my jsme to vyčistili prostě za jeden rok celý a odjeli jsme ještě ten podzim vlastně do Anglie na mistrovství světa a přijeli jsme na Rutland Water, prostě obrovský pstruhový jezero, samozřejmě v Anglii, že nikdo z nás o tom vůbec nic nevěděl, jak se tam chytá, jenom jsme dostali informaci, že by tam mezi těma pstruhama měly být veliký štiky, candáti a okouni. Jeli jsme tam tři lodě vlastně reprezentační a vlastně během tréninku nám bylo řečeno, že kdo nejlíp zachytá v tréninku, tak z toho se vyberou dvě lodě, které půjdou do ostrýho závodu. Samozřejmě tam se stala taková věc, nebo my jsme nad tím přemýšleli, zjišťovali jsme si informace, takže jsme si dopředu zjistili zhruba, jaký lodě tam budeme mít, že tam jsme si nemohli dovízt vlastní lodě, tam jsme byli odkázaný na takový dřevěný, prostě jsou to takový mořský lodě, které se používají na těchto těch jezerech, kde hodně fouká, aby se nepotopili, protože tam foukalo opravdu extrémně, bylo to v takové rovinaté krajině a fakt jako extrémní vlny, tam jsem zažil jako nejhorší, jedny z nejhorších počasí ve svém životě. A my jsme si s Kubou jako poradili, my jsme si tam sebou do té Anglie dovezli příděvej motor, samozřejmě to tam od nás obšlehli některý další národy a ještě první den tréninku si odjeli do rybářských potřeb v Anglii schánět příďáky a vymýšleli, jak je přidělat na ty lodě. My jsme si to přidělali na klasický instalatérský stahovačky, prostě zlatý český ručičky jsme si prostě poradili, přivezli jsme si příďák, baterku, takže jsme nemuseli chytat z kotvy jako ostatní, byli jsme schopni chytat na větších hloubkách. A ve výsledku se ukázalo, že to bylo jenom o tom, kde je větší magor, což jsem tam byl já v tu chvíli, prostě, že já jsem v tréninku jsme zachytali líp, prostě rozhodlo se, že půjdeme do závodu. Ale na ten závod bylo opravdu extrémní počasí a bylo to fakt jako úplně psycho, že ty pořadatelé zvažovali, že ten závod vůbec neproběhne, prostě, že to nějakým způsobem omezej, že budeme moci chytat jenom kolem břehu nebo v zátokách, že nás nepustí na volnou vodu. No a to mě vůbec nezajímalo, že jo, ty vlny. Prostě začal závod, já jsem prostě vypálil prostě rovnou do vln, prostě na prostředek, tam, kde jsem viděl, že ty ryby jsou, tam byly pod vodou takové trubky a na těch největších hloubkách se ty ryby zdržovaly kolem těch trubek. No a my jsme prostě celý den tam chytali prostě v tom větru, v tom humusu. Kuba na mě opravdu řval, tam byly jako extrémní situace, že Kuba na mě řval prostě ty čuráku, vole, jedeme pryč, prostě já tady nechcípnu, vole, kvůli těm rybám. Říkám, ty vole, jsme na mistrovství světa, prostě to musíme dát, vole. Prostě když tady spadneš do vody, máš vestu, vole, tě vylovej za chvilku, prostě to dáme. Dostali jsme samozřejmě rozhodčího, že jo, Rubuna, který mu šlo úplně o hovno, ten se jenom modlil, aby přežil, ten držel lavičky prostě a lítal tam v těch vlnách, prostě jsem zavolal a dali jsme to. Měli jsme sebou litiovou baterku. My jsme tu baterku v těch vlnách vybili asi za 2 nebo za 3 hodiny. Pak náhradní baterka 12V už nás nedokázala ani udržet, takže jsem začal vymýšlet fakt úplný píčoviny. Začal jsem nás tam přivazovat, tam byly takový stožáry betonový, tak já jsem vymyslel, že nás tam přivážu za ten stožár a že zkusíme chytat ještě z toho, aby jsme něco chytli. Jako bylo to fakt jako hodně nebezpečný, bylo to extrémní. Všechny ostatní lodě byly uklizený, my jsme tam byli asi jenom dvě lodě, my a nějaký Maďaři, jinak ostatní všichni byli uklizený pryč. Celou dobu na nás koukali pořadatelé dalekohledama a říkali, kdyby se vítr otočil jenom o 2 stupně doprava, tak nás to prostě tam skopalo úplně, úplně pryč na hráz, prostě, že by nás museli jako zachraňovat záchranáři. No ale prostě první den jsme byli, já nevím, první den jsme byli 5. nebo 7. No a druhý den prostě jsme zachytali ještě o něco líp a nevěděli jsme výsledky. A pamatuju si, že jsem byl na hotelu ve sprše, prostě tohleto a teď tam vlítli lidi, že jo, vlítl tam trenér, vlítla tam jako ta reprezentace a
tak Koudelkovi jsou, já nevím, třetí nebo pátý a vy dva čuráci, vy jste mistři světa. Říkám, ty píčo, my jsme mistři světa, úplně to bylo jako neuvěřitelné, my jsme tam vůbec jako nevěřili prostě, že to my jsme tam fakt celý den bojovali o život, přijeli jsme úplně mokrý, vyřízený úplně na sračku, úplně fakt na sračku, no a jenom jsem byl ze sprchy a byl jsem mistr světa, prostě to bylo úplně úžasný, prostě, že fakt nám všem tekly slzy, prostě, protože oni jezdili na ty mistrovství světa už léta, ta česká reprezentace, a konečně prostě se tam dosáhlo nějakého hmatatelného výsledku medaile. Vlastně my jsme se stali mistry světa pro Českou republiku, jsme ještě získali stříbrnou medaili, takže jsme vyhráli dvě medaile hnedka poprvé. Byl to prostě úplně brutální zážitek a prostě v tu dobu už jsem věděl, že mě na těch kaprech lidi asi tak často neuvidí, že tohle je prostě věc, kterou já se chci vydat, která mě prostě baví a prostě hrozně se mi na tom líbilo to, ta možnost, že si to prostě všechno, když si to posedu, tak si to posedu sám, prostě já si vyberu to místo, já si tam odjedu, není to ovlivněný losem, není to ovlivněný ničím takovým, prostě je start a já si to všechno udělám podle sebe a pokud to posedu, tak jsem si to posral a to se mi na tom hrozně líbí. V tomhletom prostě, proto já mám mnohem rád, radši tohleto závodění, než to závodění v chytání těch kaprů, protože tam jsi prostě odpálený už jenom tím losem často. To je mega, mega. Toto, čo si teraz povedal, tak to bola úplná akože pecka, to bola veľká bomba, ale mňa by zaujímalo, že Boha, jak sa to proste preklopilo, že proste len tak, z ničoho nič, pomaličky a zrazu je teba vláčkár a ty bol ešte majster sveta, keď ťa všetci ťa žrali proste v kaprarine, že ty si bol jeden z tých ortodoxnejších kaprárov a potom ťa zrazu videli a vláči niekde a potom nakoniec ešte aj majstrom sveta. Ten moment toho zlomu, vieš, že kedy to prišlo, to je akože, to je veľká pecka. No, jak říkám, já jsem vždycky cokoliv jsem v životě dělal, tak jsem vždycky jsem v tom chtěl být nejlepší. Prostě vždycky jsem, nebo jsem to chtěl minimálně dělat nejlíp, co dokážu. Prostě. Ať už to bylo chytání kaprů, nebo později chytání dravců. Takže zase jsem stál trošičku před takovým jako rozhodnutím, prostě, co je pro mě důležitější, nebo ne důležitější, ale prostě co chci dělat na 100% a co bude už k tomu jenom ten doplněk. Prostě. Že já pořád chytám na mušku, prostě jako pořád chytám kapry. Ale samozřejmě, jakmile prostě přijde zahájená tohleto, tak jsou pro mě ty dravci nebo to chytání z té lodě dravců prostě absolutně jednička. Prostě musel jsem se rozhodnout a srdce mi zavolilo prostě jít tímhletím směrem. Prostě to mě baví. Prostě. Víš co, ono je to, jak říkal Honza Dadák, ono to není jenom o tom chytání, o tom vláčení, o tom záběru do ruky. Ono ještě je to spojené s těma loděma. Mě to samozřejmě baví veškerá ta technologie, mě baví učit se se sonarama, s přídělákama, zacházet s tou lodí, postavit se správně s tou lodí. A hlavně mě na tom baví prostě to, že když nic fakt nechytím, nebo když toto, tak jsem si to fakt posral sám. Já si prostě s tou lodí můžu zajet, kam potřebuju, můžu hledat ryby, kde potřebuju, snažit se na ně házet, co potřebuju. Prostě mám mnohem víc možností, prostě je to mnohem variabilnější. Prostě ta kapražina prostě už pro mě byla hrozně jednotvárná a tím, jak jsem říkala, jsem trávil ve své době jako 200 nocí z roku na kaprech. Takže já si doufám tvrdit, jsem pár těch jíst a pár kaprů vytáh, takže prostě i toho nejlepšího chleba nebo jídla se prostě jednou přejíš. Takže rozhodně to není tak, že bych jako nikdy nejel na kapry, ale byla to kombinace hodně věcí. Bylo to tím, že mě začalo bavit tohleto do toho, jak jsem ti vyprávil ten příběh s tím, když jsem viděl to, co se děje na Dolním Labi v tu chvíli a tak dál a tak dál a tak dál. Prostě už mě ty věci začaly dohromady tak hrozně srát, že jsem z toho potřeboval prostě vypadnout na chvíli. Nebo vypadnout. Já jsem z toho nikdy jako úplně nevypadl, ale prostě už to úplně filtruju, už neřeším, kdo co kde chytil a jestli to chytil tam na tom soukromáku a tam na tom soukromáku. Tady v tom bodě bych asi hrozně rád zmínil dva lidi, který fakt jako strašně obdivují z té staré gardy za to jejich zapálení prostě, no, a že mají prostě sílu tohleto, všechny tyhle ty kaprský, já už tomu říkám s proměnutím sračky, řešit prostě a žrát a tohleto. A jsou to dva lidi, je to Rafán a je to Jarda Dufek. Prostě to jsou, že jsou to dva z těch opravdu nejskalnějších kaprařů, který jsou tady prostě nejdýl. A oni opravdu mají dodneska ten morál, ten drive prostě pořád jezdit na ty ryby prostě na úkor úplně všeho prostě a řešit, kde jakou prostě píčovinou, co kde tamhle ten chytil a tamhle ten napsal a tamhle to. Mě už právě tyhle ty věci okolo toho chytání začaly štvát, mě už to prostě přelízalo přes hlavu, prostě řešit, kdo co kde chytil a kdo co o kom napsal a tohle to. Já už nevím, asi prostě ten, asi věkem prostě už jsem nechtěl závodit s celou Českou republikou, že já prostě chytím první velkýho kapra a největší kapry a tohle to.
Nevím, prostě už toho bylo nějak prostě moc. Takže ty konci tu kaprařinu tak nějak jako dělám po svém, chytám si z lodě prostě v období, kdy u té vody prostě ty lidi nejsou. Teď jsem byl zrovna minulý nebo předminulý víkend na kaprasy nahodit a určitě ještě párkrát vyrazím. Vždycky si odjedu, jak já říkám, armádní výcvik na Balatonu, jako velice rád, prostě to je závod, který miluju, prostě který se stal součástí mého života a to doslova do písmene. A takže prostě jako rozhodně nemůžu říct, že bych s tou kaprařinou úplně nedobro skončil, nebo že bych kapry už nikdy nechytal, ale teď prostě mám takový životní období nebo takovou etapu, kdy toho místa pro tu kaprařinu není tolik prostě. Super, super, super. A dobre, my tu máme ešte jednu značku spojenú s tebou a to je značka Mivardy. Tá sa tam potom zamotala jak a kedy? To práve presne, akoby, to bolo taký logický vyústení všeho tohohle, toho všeho, co sa kolem mne akoby dělo. Kdy já jsem spolupracoval s Foxem, v tu dobu vlastně i už všechny ty firmy jak rostly, začalo se víc tlačit na marketing a na tyhle ty věci, tak mě ty, zejména jakoby ty Angličani z Foxu, už prostě se začínal vyvíjet tlak na to, co může být na fotkách a nemůže být na fotkách, jak se ty konzultanti jako, jakoby na co můžou chytat, nemůžou. Že já jsem vždycky rád chytal starý Shimano Power Air a prostě tvrdil jsem, že jsou to nejlepší navijáky na kapry. A prostě to samozřejmě nebylo užádoucí a tohleto, takže mě začaly trošku štvát i tyhle ty věci a hlavně jsem v tu dobu už začal jako vláčka spolupracovat s firmou Ilex, takže se mi to trošičku začínalo hádat s tím Fox Ragem. A přestože jak firmu Fox, prostě tak zejména tu osobu jako Romana Veselýho prostě hrozně respektuju a hrozně mě to zejména vůči němu mrzelo. Mně se doslova chtělo brečet, jako mě fakt doslova možná mi ukápla slzička, když jsem si musel před Romana sednout a říct mu takhle z očí do očí, prostě hele Romane, je to takhle, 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 takhle. A proto já to prostě chci s Foxem ukončit prostě a půjdu prostě s jinýma značkama. Tak mi to bylo hrozně líto, ale prostě potřeboval jsem si rozvázat ty ruce v té přívlači, kde jsem prostě chtěl jít s Ilexem a prostě věděl jsem, že už ta kaprařina prostě pro mě, jakoby, samozřejmě je pro mě pořád důležitá, ale že si to chci taky dělat trošku prostě už po svým, že prostě chci mít nějaký svý slovo v té firmě a tak dál. A prostě jsem se rozhodl s tím Foxem ukončit. A samozřejmě bylo to trošku i obchodní rozhodnutí, tím, že jsem byl v tropiku, prostě Mivardy, co si budeme povídat, je to absolutně jako nejsilnější jako rybářský subjekt v České republice, to, kolik se tady prodá zboží Mivardy, prostě o tom si můžou jiné firmy nechat jenom zdát. A prostě je to česká firma, viděl jsem tam několik prostě pro mě velkých pozitiv, takže jsem se rozhodl to podepsat s ním a zkusit se ty jejich věci prostě posouvat někam dál. Byť třeba už na ty kapry nejezdím tolik, tak aspoň třeba po té produktové stránce. Věřil jsem tomu, že dokážu prostě některé ty věci promítnout do těch produktů, ale co si budeme povídat, ty poslední roky, co se děje, tak nějaký vývoj prostě nebo něco takového, teď je to úplně v prčicích, prostě ať už to byl COVID nebo teď to šílenství, co se děje v Rusku, tak nějaký prostě v tuhle chvíli vývoj nebo nějaký nový produkty, aby to opravdu bylo vidět, aby to bylo hmatatelné, tak se to dělá hrozně špatně. Hrozně špatně. Takže samozřejmě s klukama z Mivardy týmu, s Prechlajzem, s Dufínem, samozřejmě kafráme prostě Vaškovi do věcí a připomínkujem to, dojíždím do Prahy a řešíme vývoj produktů, ale teď to prostě bohužel zrovna není úplně moc vidět, protože teď se moc nových produktů negeneruje prostě a teď je to těžké. Ale máme rozpracované věci jako třeba hlásiče, prostě, na kterých jsem se s Vaškem podílel na konkrétní specifikaci, který když se dotáhnou a vyrobí, tak jsem si jistý, že to bude prostě super produkt a jiný další věci, ale těžko říct dneska, co se vůbec bude dít za měsíc, za rok, takže uvidíme, kdy to přijde na trh. Hej. Čiže čo sa týka Mivardy, tak ty si dá sa povedať konzultant, hej, konzultuješ s nimi vlastne novinky, vývojové veci a takéto. Je to tak, já jsem tam, jak jsem říkal, i oni věděli prostě, že samozřejmě už tu dobu věděli, že ta přívač je pro mě prostě dominantní v tom roce a tohleto, takže já jsem tam jako nenastupoval jako primárně proto, abych nachytal kapry, od toho jsou tam kluci jako právě Prechlajs prostě a jiný, Rufino a tak, ale já jsem tam přišel proto, abych připomínkoval produkty a přímo se podílel na vývoji novinek. Takže to měla být ta moje největší přidaná hodnota. Samozřejmě mám přehled o rybářském trhu, mám přehled o novinkách jiných firm a samozřejmě mám nějaký kaprské zkušenosti, takže tyhle ty věci jsem měl jako přenést do produkce Mivardy. A ani ne, to, jako nikdy to nemělo být primárně o tom nachytat velký kapry. Rozumím, jasné. No dobré, a vraťme sa teda ešte naskok k tropiku. Tam je, aká tvoja pozícia, Honzo? Do tropiku jsem nastoupil vlastně úplně původně jako produktový manažer. Jako produkt manažer, kdy jsem se staral o cenotvorbu,
o nabídku zboží, o nový dodavatele, nový značky prostě a tak dál. Což si myslím, že na Tropiku v tu dobu bylo hrozně vidět, protože dává mi to do dneska spousta lidí zapravdu v tu dobu začali lidi reflektovat Tropik jako prodejce prostě i kapraského zboží a kvalitnějšího zboží a tak dál. Takže jsem pomáhal Tropiku jakoby v tomhletom. Potom vlastně od začátku, co jsem byl v té firmě, jak jsem říkal jednu věc, podobně jako u Karla, že prostě Tropik měl kamennou prodejnu prostě tam na pěší zóně malinkatou starou a prostě ta byla opravdu neodpovídající prostě velikosti té firmy a tomu, co už tu dobu Tropik vlastně dělal jako v e-komerci, v e-shopu, takže já jsem vždycky od začátku tvrdil to, že tuhle tu prodejnu prostě musíme zavřít, ne předělávat, ne něco to. Musíme ji prostě zavřít, vykašlat se na to a udělat prostě pořádnou, férovou, kvalitní prodejnu, protože přesto, že se vždycky tradovalo, že Liberec je nejhorší město na rybářský biznis, že se to tam neprodává, že to tam nejde a takovýhle keci, to je samozřejmě nesmysl, tak jsme se do toho pustili. Já jsem dostal podobně jako u Karla důvěru v to, abych tu prodejnu udělal, takže vlastně víceméně podle sebe jsem tam vyrobil prodejnu téměř 500 metrů čtverečních, která prostě funguje do dneska výborně a pracoval jsem jako manažer tyhle tý prodejny dlouhý léta. Do toho jsem si samozřejmě závodil, kaprařil, jezdil tyhle ty věci, všecko. A takhle to bylo až zhruba do někdy před rokem, tuším. Před rokem nebo před necelým rokem jsem, já říkám, že jsem byl za trest povýšen, byl jsem povýšen vlastně do kanceláře, na prodejně už nefunguji jako vedoucí, na prodejně se vyskytuje jenom, když tam přijdu nějaký kamarádi nebo opravdu vyjetí zákazníci, tak tam dojedu samozřejmě, ale jinak už sedím v kanceláři a vlastně dá se říct, že dneska já a David Marisko, Marda, prostě taky určitě všem dobře známý kapras, jeden z průkopníků lovu kaprů z lodí a tak dál, taky výborný kamarád, se kterým jsme spolu v jedné kanceláři seděli už ve firmě Karel Nikl, kde vlastně já jsem dělal velký obchod a Marda dělal karpras. Marda se stala o zboží karpras, když šlo obaly, etikety, popisky, všechny tyhle věci. Tak my jsme před lety spolu měli jednou kancelář v Karlové firmě, pak se naše cesty rozdělily, David vlastně šel do Zetfishingu, já jsem šel do Tropiku a dneska jsme se zase, nebo před pár lety jsme se zase zpátky sešli spolu v Tropiku a teď jsme se sešli zpátky v jedné kanceláři. A pravda je taková, že vlastně já a David Marisko vlastně spolu s majitelem a s Jindřiškou a s Mírou Čiškým vedeme Tropic Fishing. Tak to prostě je. Husté. Super, super. Na to bolo veľa otázok, lebo ľudia nevedeli presne, že čo je tvoj náplň, tak teraz sme to zodpovedali. Já to trošku doplním, nebo rozvedu tuhleto myšlenku. Ono to je tak, že si vždycky lidi se mi na to i ptají na výstavách nebo píšou, nebo občas to vidíš v komentářích na Facebooku od různých hejterů. Oni vždycky o mě kolovali různý takový mystifikace. Oni si lidi mysleli prostě, že moje práce je pomalu jezdit na ryby, že já jsem placený za to, že jsem na rybách nebo něco takového. To je samozřejmě úplně totální nesmysl. Že? Já mám prostě nějaký určitý objem dovolený, jako každý normální smrtelník. Plus mám samozřejmě nějaký ústupky, protože na ty moje výpravy, závody, takhle by žádná jako žádného smrtelníka dovolená nestačila, to je jasný, že mám toho volna prostě o něco víc. A třeba v začátkách to opravdu bylo tak, že jsem chodil do práce od pondělí do středy a čtvrtek, pátek jsem měl jako fish office, jsem to nazýval, prostě, že jsem měl čas na ty ryby víc, tak to už dávno, dávno není pravda, protože té práce prostě máme až nad hlavu, je to masakr, je to biznis jako každý jiný. A ta e-komerce prostě je samozřejmě náročnější a náročnější, jak se rychle vyvíjí, prostě musí sledovat spoustu věcí. Je to mazec, máme prostě hodně práce, máme prostě přes 20 zaměstnanců, jsme velká firma, takže prostě toho času je fakt málo a není to tak, že prostě aby byl placený za to, že jsem na rybách. Dneska chodím na ryby prostě opravdu ve svém volném čase úplně stejně jako každý jiný zaměstnanec jakýkoliv jiný firmy. OK, super, dobre, bomba, bomba. Mám tu ešte také tri témy, ktoré by sme mohli prebrať a jednou z nich sú lokality. Ja som niekde postrehol, neviem, či to bolo nejaké video, tuším, alebo niečo také, že si chytal ryby ako jeden z mála, tak to tak vlastne publikoval v UK, v Británii. Ale boli tam aj nejaké iné také lokality, bol tam napríklad Der, tak skús začať napríklad tým anglickom, jak to tam bolo, čo to tam bolo, jak to tam funguje, aký máš na to názor, jak sa to dá porovnať s takoutou kontinentálnou kaprarinou u nás. Jo, to bolo určite, to je taky ako skvelý zážitek, je to taky ako
Byla to jedna ze skvělých možností, který jsem v životě dostal. Právě ve spolupráci Tropiku s Foxem, s Romanem Veselým a s Anglií jsme dostali jako i nápad. Prostě, když tady byla ta nová distribuce, udělali jsme velikánskou soutěž, která se jmenovala Hon na lišku. Tenkrát jsme do toho natáhli ještě Ford automobilku, takže vlastně prodejce českého jako zastoupení Fordu. Takže to byla opravdu velká soutěž, velká akce dlouhodobá, ze který měl vzít vlastně vítěz, který s náma odjede vlastně s Tropic týmem, který odjede do Anglie na Fox Lake si zarybařit. Takže já jsem se k tomu vlastně, bylo jasný, že já pojedu a hledal se ke mně vlastně výherce a jel s náma ještě Marda a Maxwell Marcel jako kameraman. Takže vlastně vyrazili jsme ve čtyřech Fordama do Anglie natočit jakoby o tom video. A vlastně výherce té soutěže se stal Jirka Zíbar, kterou měl přes dívku Malej zub, což je vlastně pardon, další člověk, který dneska pracuje v Tropiku, to je taky prostě hrozně hustá věc, že on vlastně se stal výhercem této soutěže, odjel s náma ten týdenní výlet do Anglie, byl úplně nadšený prostě za tu možnost, prostě on kvůli tomu dal tenkrát výpověď v práci, aby mohl s náma odjet do té Anglie, prostě, že jo, to bylo jako hrozně skvělý a jsem rád, že s náma jel. A vlastně zase po nějakých letech, prostě co jsme se z té Anglie vrátili, tak ho prostě vítr zavál až zpátky k nám. Prostě on tenkrát začal nějak pracovat v rybařině, hledal práci, tak jsem ho prostě přitáhl do tropiku a do dneska u nás pracuje. Ale to je jedno vlastně, takže vznikla, dostal jsem tuhle tu možnost vyrazit s tím výhercem Jirkou, Davidem a Marcelem do Anglie na Fox Lake. Jeli jsme autama, klasika, trajek, tohle Anglie, samozřejmě šok, že jo, přijedeš asi jako každý, když prostě vyjedeš z trajektu v Anglii, prostě, že jo, dostaneš první jako okamžitě facku, máš volant napravo, řídíš vlevo prostě, že jo, takže úplně, já jsem řídil samozřejmě, že jo, hrdina, takže jsem úplně, no, bylo to šílený, prostě jako, no, no, jako když prostě vyjedeš poprvé autem prostě s klasickým řízením v Anglii, že jo, prostě vůbec jsem nevěděl, která by a tohleto. Což něco podobného jsme pak zažili ještě v Africe a k tomu se snad dostanu. Takže nějakým takovýmhle složitým způsobem prostě z začátku jsme se dokodrcali k tomu jezeru. Prostě zadali jsme si do navigace Fox Lake, tohleto, takže jsme jeli kolem Londýna, jeli jsme kolem těch dalších legendárních jezer, prostě jsme se všude zastavovali, koukali, přijeli jsme k jezeru, tak jsme ho tam oblejzali, prostě tohleto. No nakonec jsme zjistili, že to vůbec není ono, takže jsme museli jít zase na druhou stranu Londýna, prostě, úplně, prostě jsme přijeli na úplně nějaký jiný jezero. No nakonec jsme to každopádně našli. Je to tam opravdu nádherný, prostě ta Anglie je taková upravená, taková učesaná, prostě stejně tak ty jejich revíry, prostě všude kačírek, mulčovací kůra, je to opravdu jako v těch videích, tak takhle to prostě opravdu je i v reálu. Všechna tráva upravená, keříky upravený, všechno je oplocený, prostě udělaný, prostě je to nádhera. Bylo to malý rybníček, takový malý jezírko, opravdu takový úplně typický anglický půl, obtékala ho řeka, kde jsme vlastně měli možnost se rozbalit a týden tam rybařit. Každopádně my jsme tam za ten, nebo jsme tam rybařili 3 nebo 4 dny, nechci kecat, ale každopádně se nám nepodařilo toho kapra chytit, prostě nepodařilo. To byla jedna z mála výprav, kde jsem jako nechytil cílovou rybu. Já jsem tam pak už byl úplně šílený z těch kaprů. Já jsem prostě jako odmítal odjet prostě bez kapra, takže já jsem trávil hodiny na stromech, prostě lozil jsem na stromech, já jsem všechny ty kapry viděl. Jo, to bylo ještě nejhorší, že já jsem je pak už jako dokázal najít. Jak jsem tam lozil po těch stromech, oni samozřejmě vnímali ten rybářský tlak. Opravdu ty kapři jsou tam pod takovým tlakem, že jakmile se tam začne kaprařit, ty kapři se vždycky sjeli do jednoho rohu. Prostě já jsem se je tam vždycky našel, položil jsem jim tam montáž a oni udělali na druhou stranu, prostě na druhou stranu jezera. Takže ten poslední den jsem si našel tu skupinku těch velkých kaprů, byli zajetý prostě úplně v koutě celého toho jezera, mezi dvouma pegama, kam ale se nedalo nahodit, já jsem na ně koukal z břízy a viděl jsem tam kapry, který jsem si potom i na Google vyhledal, který se tam jako chytili. Jo. Je tam třeba velký bílej koják, prostě všechny ty kapři jsou samozřejmě pojmenovaný, úplně legendární, ryby nádherný, já tam na ně čuměl, házel jsem jim tam zigrigy, prostě zkoušel jsem je chytat z hladiny, prostě vymýšlel jsem všechno možný a nechytil jsem ho. Prostě tam se nám to nepovedlo. Ale třeba z toho mám úplně zase nejlepší zážitek, takhle rybaříme tohleto a najednou se řítí kolem jezera prostě Vauxhall, že jo, což je vlastně Opel v Anglii Vauxhall, takže přijel takový, vypadalo to jak pohřebák, prostě přijel k nám prostě Vauxhall, odevřeli se dveře a z něj vystoupil Ian Chilcott, prostě, že úplná legenda, prostě, a Chiliho jsem vždycky jako hrozně žral, já jsem samozřejmě hltal ty anglické články, jeho a videa a všecko a vystoupil z toho prostě Ian Chilcott, já úplně odevřenou držkou jsem na něj koukal, úplně, no, to bylo prostě nejvíc, to bylo taky jako super zážitek, to bylo to prostě jako kaprařský srdíčko opravdu jako zase jako zaplésá, prostě když máš možnost to zažít, nasát tu atmosféru,
Čili si vlastně sedl na druhou stranu jezera, takže já jsem ho chodil každý den prostě jednou, dvakrát navštívit, pokecat s ním. Oni opravdu si vaří ty čajíčky, tak jak to vidíš prostě v těch videích, vlastně to s mlíkem, prostě je to hnusný, ale vždycky jsem si s ním stejně dal. Takže prostě bylo to taky jako super zážitek. Prostě taky jako jsem šťastný za tuhle možnost. Super, super. Já si jenom na vteřinku odskočím, já si musím nalít pití, já mám hrozně sucho v krku, jak formelu. Jasné, jasné, v pohodě. Kalani, rýchla organizačná, pokiaľ sú nejaké otázky na Honzu, kľudne píšte dole do otáznika a na konci. Dobre, spomínal si Afriku, kľudne akože môžeš premostiť a môžeme teda z ostrovov sa dostať dole, do Afriky. Jasne, vlastne to bolo po té Anglii, že vlastně, co jsme se stali mistry světa v Anglii, tak samozřejmě jsme měli nárok na obhajobu, další ročník měl být Afrika, Jihoafrická republika, což samozřejmě je úplně jako něco jiného než Evropa, prostě to je úplně jiný svět, na který prostě zase to musí zažít, prostě to se hrozně špatně popisuje, tak jako Anglie je úplně jiný, jako je jiná, ale je to pořád Evropa, Afrika je jako úplně zase jiný světadíl. Úplně jiný lidi, dáli se to tak nazvat pomalu. No každopádně prostě přišlo téma Afrika, reprezentace. Vypravili jsme se letadlama do Afriky, byl to hrozně dlouhý let. Letěli jsme někam do Německa, tam jsme přesedali, pak jsme letěli snad 16 hodin někam tam do Afriky, do Johannesburgu, do Jihoafrické republiky, kde jsme přistáli. Vlastně půjčili jsme si auta. Tam proběhlo to, že nám nějakým způsobem selhaly ty rezervace, které jsme měli udělané Českým rybářským svazem, takže jsme si tam museli půjčit náhradní auto. Nakonec to tenkrát mýho parťáka Kubu stálo, a nevím, kolik mu ukradli z karty, asi 20 nebo 30 tisíc. Afrika je prostě fakt jako divočina. Jenom co jsme vylezli jako na tom letišti, jsme jako vystrčili hlavu z toho letiště, tak prostě dostaneš facku, jako že tam jako nejseš safe, jako tam nejseš bezpečí, tam prostě jako nic není jistý, tam policajti, že jo, prostě černoši se samopalama prostě na letišti, všechno to je jako, je to fakt jako drsná země, takže první průser prostě auto, neměli jsme auto, tohleto. Do toho kufry, že jo, potom jsme potřebovali jít na odbavení, tohleto kufry, takže čekali jsme tam asi hodinu na kufry, naše kufry vůbec nebyly mezi těma kuframa, samozřejmě jsme to letěli s prutama, že jo, tubusy s prutama, takže neměli jsme ani kufry, neměli jsme ani tubusy, nakonec jsme to tam prostě jako velice složitě nějakým způsobem dali jako auto dohromady, tak i ty tubusy a pruty jsme dali dohromady. Samozřejmě až po rozbalení potom jsme zjistili, že půlka prutů rozsekaný, že úplně nový pruty, prostě Ilex Artis za 20 tisíc, nechápeš, jak je to možný, všechno v tubusu zabalený, prostě všechno rozsekaný. Ale nakonec jsme nějakým způsobem měli s čím chytat jednomu týmu, třeba i rum těm tam vůbec vlastně výbava nepřiletěla. Těm jsme tam ještě z těch našich zbytků, co nám zbylo, jsme jim poskládali výbavu i rum, aby mohli závodit, protože těm vůbec jako kufry nepřiletěly. Ty se prostě ztratili. Ty neměli pruty, ty neměli nástroje, ty neměli nic. Ale my jsme s těma Irama Češi vždycky byli jako za dobře, takže mimo toho, že se s nima popíjelo, tak jsme je samozřejmě jako zadotovali a dali jsme jim prostě vybavení, aby mohli vůbec závodit. Takže vyřešili jsme ty auta a tohleto. Byť to byl oplach a Kuba tím, že byl vlastně do té doby, Kuba tam neletěl s náma z České republiky, Kuba přiletěl po vlastní ose z Nového Zélandu, můj parťák. Takže Kuba přiletěl ze Zélandu tam a tohleto a já s tím mám zkušenosti, já budu řídit prostě, protože tam se řídí taky obráceně, tam se vlastně řídí po anglicku. Takže Kuba skočil do dodávky, no a začali jsme se prostě řídit jako z letiště prostě Afrikou, že jo, neohroženě, prostě bílý auto a tam je to opravdu drsný. Tam ať zastavíš nějakýkoliv křižovatce, tak samozřejmě ty černoši tě obsypou, snaží se ti prodat brýle, snaží se ti prodat cokoliv, zároveň je nebezpečný odevřít okýnko, oni samozřejmě jsou schopni ti cokoliv ukrást, strhnout řetízky, náušnice, prostě to je to pro bílýho, tam seš prostě černochty, že jo, v Africe, prostě tam je to obráceně. Tam prostě ten rasismus je úplně přesně otočený naopak. Ale jinak to byla to skvělá dovolená, prostě měli jsme tam jednoho Jihoafričana, který nás vzal k sobě domů, kde samozřejmě měl sluhy, že jo, černochy, prostě ty se od nás starali, prostě odvezli nás potom, nebo vodili jsme vlastně s ním do toho k tomu jezeru Loskobden, kde normálně žijou hrochové, prostě viděli jsme zebry, každý ráno jsme vyjížděli na lodích rybařit, tak jsme viděli zebry, opice, prostě úplně zase něco jiného. A tam mám třeba super zážitky, jak tím, jak já jsem jako blázen a vždycky jsem blázen byl, tak já třeba ještě jsem měl mimo jiné rád hady. Já jsem dělal i maturitní práci z herpetologický průzkum, tam šupnovská okolí, já prostě měl vždycky rád hady. A
v té Africe jsem věděl, že se jako nejspíš nějaký hada nebo ještě na prostě hezkýho chytím. No, takže jsme chytali s tímhle tím Jihoafričanem první den, že jo, no, my vláčíme black bassy, prostě chytáme a najednou říkáme, je yes, snake, snake, yes. A hned jsem byla pod berák, že ho jako podeberu. A teď to si neviděl, co začal dělat ten Afričan. Ten normálně lítal, prostě zvolil, no, fakt úplně všechny prostý slova anglické, které existují, vyjmenoval prostě, že v žádném případě, jestli jsem se úplně jako nezbláznil, že tam, že jo, cokoliv tě kousne, tak je prostě samozřejmě obrovský průser. Takže on úplně jako panickou hrůzu zhadu tohleto, takže nastartovalo, hodili jsme do prdele z té zátoky, úplně z toho byl hotový. Říkám, no dobrý, tak hady tady teda asi chytat nebudu, prostě jak z toho není nějaký průser, že jo, tohleto. Do toho, zatímco my jsme byli na vodě, tak ostatní kluci zůstali třeba na břehu, některý, co ten den nechytali, a třeba Toník Pácal, můj další výborný kamarád, toho zase nenapadlo nic lepšího, než si jít zaplavat, prostě, že jo, takže ten skočil do toho jezera, prostě si tam normálně plaval, teď tam na něj začali ty černoši řvát, prostě ne, nesmíte tady, tady jsou krokodýly, prostě tohle to hroší, že jo, a on jasně, on jim mával, že on neměl moc anglicky, tak jim tam mával černochům, jako měli jsme tam fakt, jako super zážitky, nebo třeba chytáme, tam se chytali se tam takový velký sumci, který měli třeba metr, metr a půl a chytali se tím stylem, jo, vlastně side fishing, chytal se rybu, kterou vidíš, jezdil si pomalinku mělčinama a hledal si toho sumce a když se ho našel, tak si mu házel skipped jiggy, takový vlastně otřásněný jigovky s rakem přímo na hlavu a vlastně ta, ty, vlastně to jako, to je jako, říká se tomu reactive bait, ty vlastně mu tu nástroj hodíš skoro na hlavu a vlastně ho tím jenom nasereš, on za tu nástroj vystartuje, kousne do ní a tím ty ho chytíš. Takže jsme takhle hledali ty sumce a najednou říkám, ty vole, tamhle je varan a obrovský třeba prostě dvoumetrový varan tam prostě napochodoval na kraji prostě, že jo, na kraji jakoby na břeh, úplně k vodě a mě samozřejmě nenapadlo nic lepšího, než že jsem vzal tu džigo, ten skater džik, že jo, střel jsem mu to prostě před držku přesně a on se samozřejmě zatím okamžitě rozběhl a chtěl to sežrat a říkám, co mám na toho Afričana, říkám, co mám ho chytit, on, hele, chyt si ho, ale pak si ho budeš jako vyháčkovávat, že jo, prostě musíš to nějak zvládnout. Říkám, ty vole, no, tak na to taky seru. Ale jako, no, ten to chtěl, jako, ten by to vzal prostě, ale vytáhl jsem mu to z držky. No, takže takovýhle jako blbosti jsme tam taky zažívali. Afrika byla super, mega. Bylo to skvělý. Mega, mega, mega. Je vidět, že toho máš precestovaného mrtě, naozaj mrtě. A já nevím, či som to nějak by to ušlo, alebo prostě není z toho nějaký materiál zpublikovaný, ale ty si mi spomínal, že si bol aj na Lac du Der, okrem teda iného. A skús sa k tomu tejto výprave vrátiť a skús tam trošku akože nám to opísať, že jak to tam prebiehalo, lebo veľa videí alebo veľa publikuje z toho napríklad Peťo Šimonič, samozrejme, viem, že tam Skopiňo bol, neviem, či Tomáš Blažek, ale neviem, nejak som nenašiel tvoj materiál, tak skús nám to trošku popísať. No, já jsem byl na Lac du Der dvakrát, chytal jsem jak v bazénu, to bylo na závodech World Carp Masters s Jirkou Majerem, se Skopexem právě jsme tam byli spolu, tak stejně tak na dalším ročníku World Carp Masters, kdy jsem tam už byl s Rafanem a s Mardou, tak jsme chytali na velkém déru na místě. Takže já jsem byl na déru dvakrát a dvakrát to bylo na závodech. To byl taky příběh, kdy jsme tam vyráželi vlastně na první World Carp Masters s Jirkou. To byl vlastně pro nás, pro Čechy, úplně nový závod. Vlastně byli jsme první, že jakoby jedni z prvních účastníků tohohle závodu ve Francii. Takže s velkou slávou jsme tam prostě vyrazili tohleto. Samozřejmě to bylo taky jako zážitek. Ty naše cesty do Francie, prostě byli jsme mladí, prostě jeli jsme celou noc prostě na doraz, že jo, celou cestu bez problémů, naložený auto po strop, už s Jirkou přijíždíme, já jsem zase řídil, přijíždíme k tomu jezeru, prostě jsme 100 metrů od parkoviště prostě a jedu v týdně a najednou jezevec vyběh z boku, práce jsme tam ještě sešrotovali jezevce 100 metrů před tím, říkám, ježiši, ty, my to nemůžeme dojet jednou prostě v klidu bez problému. Takže to byla cesta naše první na Der. Přijeli jsme k Deru, přespali jsme úplně zase Derma. Der je něco jako kasin, prostě to na tebe dejchne, úplně cítíš prostě zase jinou atmosféru. Samozřejmě znáš ty ryby, který se tam nachytali, že úplně si to maluješ v hlavě, co tam můžeš chytit, co tam žije za zvířata prostě a to Der jak je jako nádherná voda. Líbí se mi, jak je to tam všechno jako okolo skulturněný, udělaný, jak právě pro kapraře, tak i pro vláčkaře. Jsou tam obrovský parkoviště, kde bez problémů zaparkuje 30 lodí s vozejkama, ani jak si nevadí, prostě je to všechno prostě sjezdy do vody, kde můžeš spouštět 3-4 lodě najednou, asi je jich tam třeba 4-5 na tom jezeře takovýhle sjezdů. Ne, tady v Čechách třeba na celém Orlíku nemáš jediný kloudný oficiální inteligentní sjezd, jo. To je prostě úplně paradox. A tam máš 4 s obrovskými parkovištěma. Takže Lac du Der jako další prostě nádherný jezero, taky jsem šťastný, že jsem se tam dostal. Tam jsem měl taky jako skvělý zážitky z těch závodů. Vlastně první byl ten s Jirkou Majerem, se Skopexem,
To jsme chytali na malém DRu, vylosovali jsme hrozně špatný místo, byl to jeden z těch závodů, kde jsme měli místo špatný, byli jsme druhý tým do takový jako špatný zátoky, ještě jsme vylosovali Poláky vedle sebe, že, který byli od rána do večera v lihu, prostě ty celý noce řvali prostě a chlastali, taky jsme potřebovali, už jsme to poslední noc s Jirkou nevydrželi a sundali jsme se tam prostě s nima úplně jako spolu, hrozný večírek tam s Polákama, videa se tam nějaký natáčeli a možná takovýhle materiály se sportu jsem se tak smál, jestli si třeba neviděl, že z toho byli, taky jsme tenkrát dělali s Jirkou online přenos a byly z toho hrozný příspěvky, jako se to pak musel mazat druhý den některé ty věci. A tam to bylo tak, že vlastně my jsme neměli vůbec absolutně žádnou šanci na vítězství, prostě my jsme seděli fakt na špatném místě, ale co čert nechtěl, nebo měli jsme štěstí v tom, že tým vedle nás po naší levici, nevím, co se tam, teď si už přesně nespomenu, co se tam stalo, ale z nějakého důvodu ten tým musel odjet, čili nám se ten sektor trošku zvětšil, že vlastně tým, který seděl vedle nás na špičce a mohl tím pádem vozit do té centrální části, kam jsme se už přesně nemohli dostat, nám to otevřel, takže já jsem samozřejmě okamžitě nelenil, otočil jsem pro ty do vody, otočil jsem se úplně doleva přes jejich sektor a odvezl jsem to na druhou stranu toho malého déru, vlastně toho bazénu na druhou stranu pod břeh. Myslím, že hnedka první večer jsem měl první záběr, vytáhl jsem menšího kapra něco přes 10 kilo, ale ono to tam jako v tu dobu bylo docela jako vůbec úspěch aspoň něco chytit. A druhý den ještě ráno, těsně před koncem závodu, jsem tam dostal druhý záběr, ale ten kapr se mnou tam, no prostě kdo je někdy chytal na Lagruder, tak mi dá zapravdu, tak to bude znát. Tam, co jsou ty kapří udělat schopný udělat s tou montáží, jako jak jsou dokonale schopní projet těma pařezama, travinama, tohleto. Tam opravdu, když neumíš kotvičkovat, tak seš v absolutní prdeli. Já si troufám tvrdit, že jsem s kotvičkou fakt jako šikovnej, vykotvičkoval jsem hrozný věci, ale tohleto vykotvičkovat prostě nešlo. Tam jako na déru, zažil jsem to jak tady, tak i na velkém déru. Ten kapr ti tam projede tolik těch pařezů, prostě tohleto někde se tam uváže nakrátko, okamžitě se vyřeže a prostě vyhrál tenkrát. Takže tam jsme tenkrát s Jirkou chytili, myslím, tohle byla naše jediná ryba. A rok na to, když jsme tam byli s Rafanem, s Mardou a chytali jsme na velkým déru, tak to byla hodně podobná situace. To jsme vylosovali zase konec úplný zátoky, ale měli jsme takový hezký místo v tom smyslu, byl to vlastně klasický kaprastý místo, který si můžeš normálně pronajmout. A měli jsme před sebou takový ostrůvek a ta zátoka vlastně pokračovala dozadu. A já jsem za tím ostrůvkem našel, myslím si, opravdu jako kapří stezky, že tam opravdu byly v trávě vyježděný prostě tunely, který jsem tam asi až druhý, třetí den závodu dokázal jakoby najít a dokázal jsem do toho pokládat montáže. A když jsem dokázal do té trávy tam správně tu montáž položit, tak opravdu to vyjelo. Takže chytil jsem tam taky nějakou desítku kapra a pak jsem tam udělal další tři nebo čtyři záběry, ale jako zase úplně stejný příběh, bez šance to vykotvičkovat. Ty kapři mi tam vždycky promotali pařezama, trávama, takový peklo s tím udělali, že prostě jsem neměl šance. No. Takže bohužel tam jako nemám větší rybu než nějaký takovýhle 10-11 kilo, ale jsem jako i za to rád, že jsme tam asi aspoň odjeli secký a ne se zerem, ne bez rybky. Hej, hej. Já vím, že teraz máš úplně jiný prime, že teda ideš si ty dravce, ale je možno něco také v kaprarině, čo by si si chcel ešte splniť, alebo čo by si ešte povedal, že tak toto by sa ešte oplatilo k tomuto vrátiť? Jako rozhodně si umím představit, jako, nebo chtěl bych, asi kdybych měl čas, tak bych se i vydal jako na nějakou kaprskou výpravu právě třeba do zahraničníka, do Francie, tak jak jsme jezdili dřív právě s klukama z Nikl týmu. Vodit si třeba na týden sám prostě někam takhle na nějaký francouzský jezero nebo ve dvou s nějakýma kámošema být někde dál od sebe. Jako umím si to představit, ale na rovinu nemám na to prostě teď vůbec čas prostě. Vůbec. Že či by tyhle, to má teraz tak napadlo, či tak splašit Jamba z Kopíňa, Lumíra a spravit nějaký trip. Jako já myslím, to by že nebolo, to určitě stane. My jsme zavedli takovou tradici právě s Vadisem a s Jambem, říkáme tomu orlický candátobraní, že kluci za mnou vždycky jezdili na houseboat prostě a jezdili za mnou na candáty a vždycky jsme si říkali, že musíme občas vytáhnout Lumíra a Vladise prostě a občas vyrazit i na kapry, protože ono se to hodně jako začalo tříštit. On i ten Vladis jako dneska už spíš taky chodí s tím vláčákem, než na ty kapry, stejně tak Lumír, že jo, ten propad zase muškaření, takže ten už ty kapry taky tolik neřeší, takže přesto, že to všichni máme v sobě prostě a to tak. Spíš se sejdem vždycky paradoxně stejně mimo ty kapry, prostě přesto, že jsme všichni jako kapraři původem. Jasné, zaujímavé. Dobré. A Honzo, jak hodnotíš sezónu tvoju 2021 rybársku? Nepovím kaprársku, ale povím rybársku. Tak 2021 to byl jako rybářský jako super ročník, že jo? I jak jsme tady v kaprském podcastu, tak se budeme bavit třeba konkrétně o těch kaprech. Hned začátku sezóny jsem jezdil z lodě ještě v úplný zimě na Labe Dolní
kde se mi vlastně podařilo, nevím, kolik ten kapr měl, kolem 14-15 kg, prostě šupináč ještě v ledovém labi v zimě. Bylo to vlastně v dobu, kdy byl lockdown, že jo, kdy byl ten nejtvrdší covidový lockdown, kdy jsme vlastně nesměli cestovat mezi okresy, na čem jsem samozřejmě sral, stejně jsem si jel, já jsem vlastně jel domů, že jo, já jsem byl z Liberce z práce domů do svého okresu, protože pocházím z Litoměřic, takže vlastně ve výsledku jsem nic, jako já jsem nic neporušil, ale prostě jsem si pár okresů samozřejmě přejel za tím kaprem. A to bylo vlastně začátek roku úplný. Pak vlastně přišlo období v dubnu, kdy měl být termín Balatonu v Maďarsku, kdy jsme měli na Balaton, ale Balaton nebyl, takže jsem samozřejmě taky vyrazil na kapry, ale to bylo hrozně znát, prostě v tu dobu najednou se vyrojilo u té vody hrozných lidí a já jsem dole na Dolním Labi potkal kluky tam nebo někaď od Ostravy, který mi říkali, ty vole, ty jsi taky tady, vole, on není Balaton, víš, tak jsme tady na kapry, tak jsme přijeli semka, říkám, no to jsem hrozně šťastný, jste přijeli zrovna semka, prostě, protože já jsem samozřejmě rád sám, že jo, prostě co nejdál od lidí a najednou byl lidi všude, takže to zase jsem říkal dobrý a dost, tak tady to mi stačilo prostě, tady to už prostě pro mě tohle to konec, no. Mě to bavilo tam být, když jsem tam byl sám prostě, že jo, když tam ještě nikdo nebyl, když byla zima prostě, byl ten lockdown, ty revíry byly prázdný, stejně jako teď před 14 dněma. Teď samozřejmě pak se ta sezona vypukne, ty lidi se vyrojí, tak prostě mě to přestává trošku bavit. No. Nemám prostě rád lidi jako u té vody. Prostě kdyby to šlo najít si nějaký ještě zapomenutý místečko, tak bych třeba v sobě tu motivaci našel, ale teď zatím žádný takový nemám. Dobre, to dobre. A jaké máš Honzo plány? Jo, počkej, na rok 2000. Sezónu. Sorry, já jsem vlastně skončil hrozně brzo. Já jsem nedopíjel tu sezónu, to bylo jaro. Ty jsi skončil v apríli, no? Já jsem skončil hnedka v apríli. Takže potom přišel červen, vlastně to byla věc, na kterou jsem se těšil léta zpátky, protože samozřejmě tak jako třeba v té kapravřině je World Car Classic nebo IBCC, tak v té přívlači vlastně to úplně nejvíc, čeho můžeš dosáhnout, mimo teda mistrovství světa, který jsem měl štěstí, který se nám podařilo dvakrát vyhrát, tak vlastně takový nejprestižnější závod pořádaný v Evropě je World Predator Classic. Je to vlastně, pořádá to stejný člověk jako World Car Classic, je to rozhany, pořádá se to v Holandsku, je to takový prostě svátek týhletý moderní přívlače, jezdí tam tím, že tam je hodně vysoký startovní, je to hodně drahý závod, nejenom co se týče ubytování, vyježděného benzínu, je prostě náročný na tu kvalitu toho vybavení té lodě, vysoký startovní, takže považuje se to za takovej jakoby nejluxusnější nebo nejdražší prostě lodní závod v Evropě, tak samozřejmě snem každého moderního vláčkaře a kluka, který chytá z lodí, je chytat tenhle ten závod Predator Classic. Navíc ještě je to podpořený tím, že rok zpátky se to podařilo vyhrát dvěma českým klukům, že vyhrál to Martin Čepka s Radkem Filipem, který tam vyhráli nádhernou loď, to Nitro, ze kterého dneska závodí. Takže to vlastně byla věc, na kterou jsem se hrozně těšil, na kterou jsem se dlouho koncentroval a dělal jsem všechno pro to, aby jsme se tam mohli vypravit. Takže vyrazili jsme tam na 3 týdny, měli jsme tam vlastně dvoutýdenní trénink před tím závodem, kde jsme opravdu každý den od rána do večera s Kubou drillovali tu vodu, protože jsme s ní neměli žádné zkušenosti dřívější, takže opravdu veškerý možný čas jsme prostě byli na vodě a to byly opravdu nejlepší rybářský časy v mém životě, to bylo tenhle ten červen, prostě my jsme s Kubou zažívali na té vodě fakt jako tak neuvěřitelné věci, prostě chytali jsme tolik a tak velký dravce, že jsme zažili opravdu, to byla jako rybářská euforie, já jsem si ke svátku 24. června chytil 50 vokouna, prostě chytil jsem štiky obrovský 113, 115, další vokouny 49, prostě spoustu krásných kaprů, takže všechno to směřovalo k tomu samotnému závodu, prostě to šlo tak, jak to mělo jít, do chvíle, než se nám posrala loď, měli jsme tam nějaký problém s ovladačem, s elektronikou k motoru, který jsme nakonec samo domů prostě zase zlatýma českýma ručičkama vyřešili tím stylem, že Kuba tu tam obrousil normálně o beton, prostě obrousil počítač od motoru, brousil prostě o beton, lepili jsme to vteřiňákem, prostě úplně co dům dal, prostě vteřiňákem izolačkou, nějakým způsobem jsme to prostě smontovali a ono to fungovalo, takže jsme nakonec do závodu normálně nastoupili z naší lodí, už jsme prostě přemýšleli, že odjedeme do České republiky a půjčíme si od někoho jinou loď, prostě nebo že to budeme muset nějak takhle vyřešit, nebo že budeme od kluků, co tam byli kamarádi s náma, zase jako pokroví kamarádi, co s námi jezdí na ryby, taky výborní kluci, takže bychom si půjčili prostě jejich loď. No a nakonec jsme to odzávodili z naší lodě a dopadlo to super, no byli jsme druhý prostě. Chybělo takhle málo prostě k tomu, aby jsme ten závod vyhráli hnedka na poprvý. Vyhráli to naši paradoxně týmoví kolegové, Němci, vyhrál to Mark Takovsky,
s Janem Ingersem, a to jsou vlastně lidi, co taky chytají za značku Ilex, takže to vítězství zůstalo doma, vlastně jako Ilex úplně rozdrtil, že tenhle ten závod, byli jsme první a druhý naše týmy, ale jako samozřejmě mrzí mě to hrozně, protože ten rozdíl byl, já nevím, byla to prostě jedna štika první den. My jsme první den nechytli štiku, byl vlastně ten rozdílový bod. No. Chytit jakoukoliv štičku, prostě 40 cm, 41 cm, tak jsme se stali hnedka na poprvé vítězové od Predator Classic, odvezli jsme si tu loď a to, co k tomu patří. Ale nevadí, tak byli jsme druhý prostě, což aspoň máme motivaci prostě do dalších ročníků, takže samozřejmě jsme přihlášení na další ročník, který bude letos v červnu. No a potom vlastně já skáču hrozně, ta loňská sezóna byla hrozně nabitá. Já jsem byl ještě předtím ve Švédsku s Toníkem Pácelem a právě s těma klukama z Pokru, který taky chci pozdravit, možná to některý sledujou, tak jsme vlastně udělali takovou štikařskou výpravu, to jsme byli tuším v květnu, jsme byli ve Švédsku, v severním Laponsku zase autama ze svojí lodí, byla to úplně nádherná rybářská dovolená, to Švédsko má zase něco úplně jiného do sebe. Prostě tam je nádherná příroda, málo lidí, přesně to, co já mám rád, prostě málo lidí, v noci tam je vidět, takže můžeš tedy vychytat prostě to, co vydržíš, tak dlouho můžeš chytat, protože prostě tma není nikdy, i ve 12 v noci je prostě vidět, jak u nás tady zašera, takže prostě Švédsko, to je další jako stát, který jsem si hrozně oblíbil, nebo země, kterou jsem si oblíbil, nebo doslova zamiloval, a to chytání tam je prostě hrozně návykový, to je velká bomba. Tolik štik jako na množství, co se dá nachytat ve Švédsku, samozřejmě těžko bys nachytal jinde ve světě. Takže to byl květen, červen byl Predator. Potom vlastně v červenci jsme znova jeli do Švédska, měli jsme tam závody zase ještě severněji, vlastně u města Asele. Jsme měli závody v chytání štik, byl to Lapland Pike Challenge, takže byli jsme na řece vlastně chytat štiky další týden. Pak jsme se vrátili, vlastně byly tam nějaký další závody v Čechách, King of the Lake, no a pak byl Balaton hlavně, že jo. Pak ještě prostě přišel podzim a byl tu Balaton vlastně přesunutý z jara, který jsme jeli už dneska, troufám si tvrdit, v tradičním složení, doufám, že to takhle vydrží, že to takhle bude fungovat dál s Rafanem, s Mardou a s naším novým kuchařem a, jak já říkám, antikonfliktním týmem Karlem Švecem, takže tam to dopadlo úplně bombasticky, bylo to moje nejlepší prostě umístění. Já jsem se účastnil všech ročníků Balatonu, od samotného ročníku, od nultého ročníku všech, a bylo to naše nejlepší historické umístění. My jsme vlastně do té doby byli nejvíc třetí v tom Big Five a teď jsme byli druhý Big Five. Takže příště už doufám to konečně prostě vyhrám taky jednou. Pecka, pecka, pecka. Super, takže super, loňský super. Loňský rok, sezóna 2021 byla fakt jako brutální. Prostě jako procestoval jsem zase Evropu, potom jsem byl ještě jednou v Holandsku na dalším závodě. Vlastně když jsem mluvil o tom World Predator Classic, jako o závodě tom nejluxusnějším, tak pak je tady ještě druhý lodní závod, který se chytá v Holandsku na těch stejných jezerech, a to je Predator Tour, a ten je zase nejhustější, protože tam je je tam třeba poloviční startovní, jsou tam mnohem menší výhry, ale zase ten závod chytá 100 lodí, prostě chytá to 100 nejlepších rybářů, prostě těch moderních váčkařů v Evropě. Ať jsou to ty nejdražší, nejrychlejší lodě, tak jsou to i takový ty průměrné lodě, které si můžou dovolit to startovní, ale jsou tam domácí, dělají tam rybářský guide, dělají tam průvodce, jsou to testeři a konzultanti těch největších rybářských značek, takže s těma lidma jsme se tam měli utkat ještě jednou vlastně na podzim, na Predator Tour, který má trošku jiný pravidla. Na tom Predator Classic vlastně na Predator Classic musíš každý den nachytat full house, to znamená, každý den musíš mít určitý množství okounů, sandátů a štiku. Když to tady máš na to 3 dny, tady vlastně chytáš 3 ryby, 3 okouny, 3 sandáty, 3 štiky, ale máš na to 3 dny. Takže vlastně máš tam mnohem větší prostor k tomu jít cíleně po větších rybách, a samozřejmě tohle to hraje do karet zejména těm domorodým prostě guideům, těm průvodcům a takhle, který to tam znají jak svý boty, prostě chytají tam celý život, že chytají tam desítky let a umějí ty velké ryby prostě chytat. Zejména umějí vertikálku, umějí zacházet dneska s těma moderníma life sonarama a takhle, a proto si troufám tvrdit, že Predator Tour je zase ten jako nejhustější, takový ten jako nejvícero vláčkařský závod, který se tady v Evropě chytá, protože ho chytá prostě nejvíc lodí a je prostě jakoby těma pravidlama nejsložitější prostě ho vyhrát. A tam jsme skončili 9., což teda taky považuji jako za úplně jako obrovský úspěch. Je to nejlepší historicky český umístění na tomhle závodě a prostě 9. v této konkurenci je prostě za mě také pecka. Takže to je taky jako něco, čeho si hrozně vážím a těším se na další ročník. Mega, mega, super, super. No dobré,
Jaké máš teda plány na tento rok, na rok 2022? Viem, že už si spomínal, že určite si pôjdete Balaton. No rozhodně, s Rafanem prostě jsme naladění, prostě jak říkám, pokusit se vyhrát konečně ten balaton, samozřejmě o to se pokoušíme po každý, ale tak já bych určitě rád řekl, že já jsem nikdy nebyl v té kaprařině jako opravdu jako závodník. Já jsem spíš vždycky byl prostě ten kapras, který rád chytal velký ryby a zkoušel to takhle aplikovat v těch závodech, což úplně nejde prostě. Jo. A dneska už to vím, dneska už dokážu zpětně pojmenovat ty chyby, které jsem třeba v těch závodech udělal nebo který jsem dělal a kterých bych se měl vyvarovat. Samozřejmě mě v tom hodně pomohl třeba i Rafan, že jo, protože má zase trošku jiný zkušenosti, takže my jsme si to oba tak nějak jako předávali navzájem, až jsme ten náš diamant společný, bych řekl, vybrousili docela do funkčního stavu. A prostě dneska nám to funguje, prostě můžeme se spolehnout jeden na druhýho, jsme oba dva stejný, prostě psychopati jako v dobrém slova smyslu, že oba dva víme, že ten druhý to tam prostě tu svoji práci odvede na 100% a nepotřebuje k tomu toho druhýho. Některý ty nejextrémnější ročníky, že když jsme vozili přes 700 kg kaprů prostě a nestačilo nám to na bednu, tak jsme se opravdu jenom potkávali. Prostě to byly fakt jako jatka, prostě jsme jenom jezdili jak motorový myši a prostě jsme si na sebe jenom občas něco houkli a prostě jsme se nepotkali za celou noc. No. A do tohohle vlastně stavu ten závod potřebuješ dostat. Prostě do tohohle, jak já říkám, vojenského výcviku, jinak ho nemá šance vyhrát. Prostě, no. A když na to nejseš připravený a nejseš připravený tam fakt doslova chcípnout, tak to prostě vyhrát nemůžeš. Jako. Ono i letos, hej. Nebo loni vlastně na podzim, tím, jak to bylo přesunutý na ten podzimní termín, mrzlo, to bylo jako nejdrsnější balaton, jaký já pamatuju. Prostě. Já mi měl ještě na hovno místo, musel jsem tahat člun dálku prostě vodou, no, to byla to fakt rasovina, byl to očistec, jako tenhle ten ročník. Ale zase o to víc si toho úspěchu vážím, budu si to pamatovat celý život a to druhé místo Big Five nám už nikdo nevezme, prostě, takže super. Super, super. Je ešte niečo také, čo plánuješ za zmienku, čo by stálo na tento rok? No určite to bude, takže samozrejme určite sa teším na Balaton. Švédsko jsem letos vypustil asi, protože bude náročný to Holandsko v červnu, protože oni nám ten Predator Tour se chytá ve standardním termínu hnedka na zahájenou, což je v Holandsku 28. května. Čili my tam budeme vyrážet někdy 26. závodí budeme, myslím, 1, 2, 3, takže vlastně nemáme tam skoro žádný prostor pro trénink, nebo 2, 3, 4, máme tam jeden nebo dva dny na trénink, takže hnedka začátkem, koncem května, začátkem června budeme na Predator Tour. Po týdnu se vrátíme, budeme doma nějaký týden, dva a vracíme se tam na další 14 dní na Predator Classic právě. Takže ten červen bude nabitej, ten červen strávím vlastně v Holandsku. Takže na to se samozřejmě těším taky hrozně moc a uvidíme, co bude, že jo. Všichni vidíme, co se prostě teď kolem nás děje, prostě já se snažím, nebo říkal jsem si, že se do tohohle témata prostě nezapojím, že nebudem řešit politiku, protože bych nedokázal nebýt prostej, takže nechci to prostě si to vůbec přepouštět, ale pokud se to teda všechno neposere, tak měl by být nějaký soustředění v Polsku na mistrovství světa a mistrovství světa v Polsku. Samozřejmě mistrovství České republiky a další tyhle ty váčkařské závody. Jasné, jasné, rozumím, chápem. Dobré. Ale jenom až Honzo, aby to nebylo jenom o těch dravcích, tak když už si nakousnu to moje stěhování, tak já jsem se vlastně přestěhoval z Liberce do středních Čech, čili dneska už jsem zpátky u Labe, jak já říkám, jsem tam, kde patřím, prostě dneska to mám k Labe nějakých 20 minut, 20 kilometrů, takže v letošním roce určitě jako mě lidi uvidějí asi s nějakou kaprskou výbavou a fotkou s kaprem, protože i to byl jeden z, jako ze záměrů toho mého stěhování, chtěl jsem se posunout blíž k řece, abych to měl i na ty kapry blíž a abych se to i tomuhle trošku pověnoval to zase. Dobre, super, super. Honzo, je ešte niečo také, čo by si rád spomenul? Alebo môžeme ísť na otázky od divákov. Čo ty na to? No a doufám, že som nezapomnel hlavne na nikoho, kdo by sa ešte takhle zásadne podepsal. Ale ja myslím, že sme to tak nejak probiehli všetko. Poďme na otázky. Dobroš, poďme na otázky. Vlasta Panderská. Jak správne podľa tebe nastraží tygří ořech? A měl si niekdy na tygří ořech úspiech? Práve. Zrovna ta výprava, o ktorej som ti už povídal, zrovna ta výprava ve Francii, když sme tenkrát byli se Skopexem a s tým, vlastne když Skopex s Parťákem a ja som byl sám, tak ten rok byl obrovský problém se sluncema. V té zátoce, kde já jsem chytal a pokládal jsem montáže před rákosí, kde by v tu dobu měly být správně za ideálního stavu jenom kapři, prostě těsně před třením jezdící, tak se tam motali sumci, ale to jakože strašidelně. Tam se prostě nedalo chytat na bojlíz. Tam kamkoliv si položil kuličku bojlízu, tak to prostě sebral sumec. Takže
Takže jsem prostě byl donucený chytat na tygří ořech a od kluků vlastně od Petra Veselýho, oni dřív měli nějaký kartým, psali časopisy, teda psali články do časopisů kapraských, hodně chytali v Maďarsku a takhle. To byli jako velký specialisti chytání na tygří ořechy a chytali taky na bulís od Karla, takže jsme od nich měli spoustu jako informací. Tak jsem věděl, že oni opravdu chytali na tygřáky jako strašně moc a vždycky tvrdili, že absolutně nejlíp funguje pouze jeden samotný tygří oříšek, prostě nastražený, že to je mnohem lepší, než dávat paňáčky nebo než dávat 3-4 kousky. Takže jsem to tak prostě dělal, tak jak jsem slyšel a myslel jsem si, že to je nejlepší. Dával jsem osmičkový Centurion, pod něj vlastně vždycky jsem se snažil vybrat ten největší tygřák, který jsem našel. Po dílce jsem ho napíchnul pod ten a fungovalo to úplně smrtelně, úplně deadly. Samozřejmě po té chvíli jsem nechytil žádný osmce, nachytal jsem spoustu kaprů do nějakých 18 kilo tenkrát a fungovalo to úplně výborně. Takže za mě, když tygří ořech, tak jeden, maximálně možná na paňáčka s nějakým fejkovým, ale spíš se držím ty taktiky, vlastně jeden potápivej, na dílku nastražený pod malým háčkem, ideálně návaze z nějaký kombiňák nebo měkký šňůrky a funguje to. Super, super, OK. Dobre, tuto ďalšia otázka, Duko 7, ja myslím, že ty budeš vedieť. Pár viet ohľadne kapra Alexa. Jo, to je vlastně třeba téma, který jsme přeskočili. To je taky věc, kterou bych určitě měl zmínit. Kapra Alex to byl taky hrozně hustý příběh, takový, nebo není to úplně v začátkách vlastně. Když jsem ti říkal, já jsem tam směřoval celý tenhle ten hovor, když jsem ti říkal, že jsem si jako malý kluk přál ulovit prostě toho starého velkého labského lesce prostě, tak tenhle ten sen jsem si splnil ulovením právě Alexe. Bylo to v období, tuším někdy toho, když jsem pracoval právě pro ten Kapr magazín, tak jsem byl, v tu dobu jsem byl v Litoměřicích, mimo kapru jsem ještě chodil hrát poker, to mě vždycky prostě bavilo, hrál jsem si kartičky a tohle. A myslím, že to bylo po nějakým pokrovém turnaji větším nebo po nějaký prostě kalbičce s kamarádama. Jsem se ráno prostě zbudil v Litoměřicích doma u matky a úplně prostě zmuchlaný, že říkám, hele, nic, dneska to cítím, jedu chytit krávu. A prostě opravdu já jsem se zbudil a já jsem ten den měl v hlavě úplně do puntíku přesně nalajnováno, co a jak udělám, co se stane a co a jak bude. Takže jsem prostě, vsadím se, že bych ještě nadechal, prostě zmuchlaný jsem nějak se běhdu do auta, kde jsem měl samozřejmě naházenou výbavu a vyrazil jsem do ní Labe, do zatáčky prostě svojí, jak se říká, do Karpilerova teritoria. A přesně, už po cestě jsem úplně přesně v hlavě viděl, kde budu sedět, kam ty pruty nahodím a hlavně, jak je tam nahodím. Protože chycení Alexe bylo zajímavý v tom, že já jsem ho chytil na úplně jako nestandardní návaze, tak, jak jsem nikdy v životě předtím nechytal a ani jsem od té doby takhle moc krát nechytal. Prostě já už jsem v té vodě jel s tím, že si navážu dlouhý návazec z fluorokarbonu, že to udělám prostě na skopčáka, tak jak chytali prostě v tu dobu Němci. Že si navážu prostě dlouhatácký návazec z relativně silného fluorokarbonu na konci Derek s potápivou kuličkou. Byl to tuším Monster Liver rolovaný, myslím, že Monster Liver. Navázal jsem si Dčko prostě, nějaký whitegapový háček normálně na Dčko. Mimochodem vázat Dčko mě učil pár let předtím samotný Jarda Dufe, kterýho jsem taky potkal na Samberku ještě v těch jeho dobách, kde to byl ještě opravdu ten správný kapraský veterán v červeném formanu a se psem Lordem, takže tenkrát mě tam před lety naučil prostě na Samberku navázat kombiňák, který jsem tadyhle toho večera prostě vyslal daleko do řeky. Měl jsem i přesně, jsem věděl, kam ten prut chci poslat. Prostě házel jsem ho na úplný doraz až na hranu koryta, vlastně na vnitřní hranu koryta, v zatáčce prostě proti proudu řeky, hodně, hodně vysoko, hodně daleko proti proudu řeky. Spadlo to tam úplně přesně, si to pamatuju, jak dneska prostě, jak to padalo, tam je vlastně to jedno z nejhlubších míst celého toho úseku, padalo to třeba do 7, do 8 metrů, krásně napnutý návazec, cítil jsem, jak to kleplo vodno, jak to tam spadlo, prostě jsem věděl, že tohle to je echte tak, jak to má být. No a v noci se to roztočilo prostě a mě, když jsem ho zdolával, tak mi ještě nepřipadal tak velký, prostě já jsem svítil čelovkou do vody, ona byla čistá voda, ono to bylo pozdě na podzim, ta voda byla ledová už, tak on si tam tak jako jezdil prostě pod tou čelovkou, no a když jsem to podebral, tak jsem prostě jsem ho zkoušel jako samozřejmě zvednout pod beráku, říkám, ty vole, to nejde zvednout, prostě to bylo, já jsem do té doby, že to byl můj osobák, měl tenkrát 23,80 nebo kolik, já jsem do té doby jsem asi neměl rybu přes 20, měl jsem jako 18. No prostě tím jsem splnil sen. Chycením Alexa jsem splnil ten můj prostě starý dětský sen, prostě z těch nějakých těch z roku 90, cosi. A
prostě se to splnilo. Hrozně mě mrzí, že to je ryba, která se nechytá. Samozřejmě snažil jsem se jakoby nazbírat nějaký jakoby střípky, co se s ním mohlo stát, že samozřejmě víme, že spousta kaprů skončilo v soukromákách, spousta kaprů se prostě sežralo. Samozřejmě slyšel jsem příběhy od pár rybářů, který mi tvrdili a dali by jako ruku do ohně, že ztratili Alexe, že ho vyřezali pod nohama obrovskýho lisce a tohleto. Takže kdo ví, jestli... ale nevěřím tomu, že by tam asi plaval v tom úseku, to by se prostě chytilo, ty kapři se chytají. On to nebyl kapr, který by se chytal nějak moc, on se chytal taky jednou za rok, ale myslím, že by se chytal. Mohl jít z povodní, může být někde v Německu, může být dole v tom té divoké řece, ale nevím, těžko říct. Rád bych věděl, kde je mu konec, prostě byla to nádherná ryba, je to jeden z nejcennějších prostě mých úlovků, protože jak říkám, tím se mi splnil ten můj dětský sen. Super, super, mega, mega. A Erba Aleš, ahoj Honzo, když si v závode a ryby nechtějí spolupracovat, používáš RTB techniku? Díky, Aleš. Já jsem hrozně čekal, jako který kámoši a jakýma nesmyslama nás tady budou takhle stalkrovat, jako by různýma. Že mě se zrovna, kdy to bylo včera, nebo včera, no, včera jsem byl ráno na rybách, prostě takhle si volu a chytám si a najednou telefon, a to úplně nenávidím telefonáty na rybách, a jak jsem ti říkal, mě ten telefon zvoní furt, takže úplně nenávist prostě, a ještě ke všemu žádné ID volajícího, takže já úplně nervy říkám, to zase. Takže jenom prostě, prosím, takhle jsem se nějak představil. A on to byl nějaký joke z nějakého rádia, ne? A frér na mě začal najednou jako rozbalovat. No, dobrý den, já jsem váš soused a já bych vás chtěl požádat, jako byl byste tak laskavý a přestal byste kouřit doma prostě tu marihuanu, prostě ono nám to tady jako tady smrdí celý barák, jako bych vy chcete, aby byl celý barák jako zkouřený, aby byl celý barák jako svetovaný. Já říkám, myslím vás, to je nějaký omyl, to je nějaký úplně nesmysl. No ne, já mám na vás číslo tady bytového družstva, prostě vy jste můj soused. A já vám říkám, že mě tím prostě obtěžujete, že mi tady smrdí celý barák. Říkám, ale to jako starejte se o sebe, prostě to máte nějaký špatný číslo a nevím, já na vás nemám čas, prostě tohleto. A on, já jsem soused jako play, vlastně patro pod váma, že jo, a nemohl byste si dávat prostě, když doma kouříte tu trávu, nebo byste si dávat aspoň nějaký hadr jako podal k dveří. A říkám, to je, v tu chvíli jsem věděl, že to je píčově. Protože frajer řekl prostě, že je z patra. A bydlím, že on padá prostě v jednopodlažním domě. Prostě, takže v tu chvíli jsem věděl, říkám, prosím, že mu to zavěsil, prostě tohleto. A zrovna včera si mě takhle někdo jako napálil. Takže jsem čekal, co se tady bude dít dneska. Takže drahý RTBčko, drahý Alešku, RTB taktiku nepoužívám. Ani já, ani Paťa Kuba. OK. Jaro Janáč, aká je tvoja top udica na lov z člna, prívlač plus nástraha na zubáča od Ilex? Tak nejoblíbenější můj prut od Ilexu. Teď se bude trošku prát Pepr s Artistem, to jsou prostě samozřejmě dvě jako nejvyšší třídy a na každou konkrétní aplikaci ten je vhodnější, ten nebo ten. Zrovna co se týče chytání candátů, tak abych nelhal, což já nedělám, prostě nesnáším lež, prostě nelžu a říkám pravdu, tak co se týče jigování a chytání candátů, tak zrovna na tuhle tu konkrétní aplikaci mám nejradši prostě pruty G-Lumis, jednodílný, krátký, prostě meče, ostrý pruty, ale když bych si měl vybrat prostě tak by to byl nějaký Artist 728 okolo 2.1 a nástraha, absolutně prostě můj nejoblíbenější na candáta je Dextershed, devítkový Dextershed, který už se dneska bohužel nevyrábí, teď bude nahrazený 110 novou velikostí, máme tady nově v krabici, zrovna minulý týden mi přišli, vypadají nádherně. Takže bude to Dextershed a kdyby to měl být pro Tilexu, bude to Artist, ale na konkrétně na jigging z lodě používám pro ty Gerilumis, NRX, Conquest a tak dále. OK, super. František Jány. Ahoj. Který King of the Lake má raději? Původní na hracholuskách nebo po přesunu na slapy? To je zrovna téma prostě King of the Lake, prostě je závod, který já mám hrozně rád. Mám rád jeho pořadatele, Jirku Koláčka prostě i vlastně jeho parťáka Míru Lišku. Oba dva ty kluky já mám prostě hrozně rád. Vím, že oni mají rádi nás, my jsme ten závod vyhráli, takže patříme jakoby do té, jako že to řeknu v uvozovkách, prostě síně slávy nebo mezi ty šťastní, prostě, kteří ho vyhráli, že máme takový hlubší vztah s těma pořadatelema. Já jsem jim ten závod hodně připomínkoval, spousta mých připomínek už se aplikovala do dalšího ročníku, který bude vlastně příští rok, ale my na ní ani nejsme jako přihlášení, abych řekl pravdu, na ten další ročník, protože tak, jak jsem říkal, že mě určitý věci začínají, nebo že mě brutálně začaly srát v té kapražině, tak mě spousta věcí začíná srát i v té moderní přívlači, prostě z lodí.
A zrovna King of the Lake je závod, který je toho jako přesně jako sám se to děje a byť za to nemůže ani ten závod, ani ten pořadatel. Když byl King of the Lake na Hrachluskách, kde se prostě nechytali žádný velký ryby, nechytalo se tam nic moc zajímavého, tak se prostě nestalo nic. Skončil závod, prostě nikdo tam na ryby jel, ale nebyl tam žádný problém s nějakým extrémním rybářským tlakem nebo s něčím takovým prostě. Je to tamhle úplně, prostě ty domácí si tam jezdí na ryby dál a že by se tam děl po závodě nějaký masakr, to se tam nikdy nestalo. Od té doby, co se King of the Lake přesunul na slapy, kde samozřejmě se chytají o něco zajímavější, větší dravci, jako těžko říct, že by se jich chytalo víc, to asi ne, ale chytají se rozhodně jako ořád o dva větší ty dravci, byť zase třeba ze štíkama, je to tam špatný, tak mě hrozně štve to, co se tam děje prostě po těch závodech. Je to to propalování míst, prostě když rybaří z lodě, když závodí z lodě, tak ty to místo nedokážeš utajit. To prostě nejde, že jo? Ta loď je prostě secakramensky vidět. Ze břehu se ještě dokážeš nějak schovat na těch kaprech nebo zamaskovat. Ale když rybaří z lodě, tak tě ten další člověk jedoucí na lodi prostě vždycky najde, vždycky tě vidí, projede okolo tebe, uloží si ho do GPSky nebo si zaparku, nebo si zapamatuje tu souřadnici podle nějakých bodů. Takže prostě ty chtě nechtě, jen ty svý místa, který si složitě hledáš při tréninku, při tom závodě odevzdáš. To víš, s tím prostě počítáš, to tak je, že do dalších závodů jsou v prdeli. No a pak je to samozřejmě o inteligenci těch jednotlivých závodníků, co se stalo před posledním King of the Lake, kdy prostě máme tady mezi sebou závodníky, prostě idioty, kteří jsou schopní prostě den před závodem ty nejlepší místa úplně doslova do písmene rozbít, do poslední ryby vychytat prostě. A pak tam ještě sami přijdou závodit a dívej se, že tam nic nechytějí. My když na ty místa den trénovat, tak chytáme nástrahy bez háčků, že jo? My nejsme prostě, proto my jsme vždycky byli jinde prostě než ty ostatní. My prostě tam hážeme nástrahy bez háčků, aby jsme si ty ryby neskurvili, abych věděl, na co berou, kde jsou, co a proč a jak, ale prostě ty místa si neničím, že jo? Prostě já nepotřebuji chytit rybu při tréninku, proč bych to dělal, já potřebuji chytit primárně pro boha při závodě. No ale tím, že jsou tady takovýhle různý vemena, tak prostě se některé ty místa rozbijou prostě úplně už při tom tréninku, ale co je úplně nejhorší, tak konkrétně na těch slapech spousta těch míst dostává hrozný CRS ještě po tom závodu. Prostě, víš, že ty prostě ostatní posádky vidějí, kde se ty candáti nachytají, vidějí, kde se tyhle ty ryby nachytaly a prostě tam jezdí mydlit prostě celý rok a pak to vidíš na Instagramu, prostě skončí závod a na těch stejných místech, prostě, který chtě nechtě, prostě někdo jim ukázal, tak to tam prostě mydlej prostě do poslední rybičky, kde jaký nesmysl se prostě fotí na Instagram, prostě to má 30 cm. A to, takže úplně stejně, jako mě nasrala ta kapraská scéna, tak mě začíná srát v tom smyslu i ta váčkařská. Prostě jako jsme závodníci prostě a měli bychom se k těm revírům prostě nějakým způsobem chovat prostě a ne tam prostě potom guidovat prostě za peníze tam vozit lidi a vozit tam tamhle ty, protože mi tamhle to a tamhle tomu nafotit katalog a takhle prostě je to na hovno, no. Měli by prostě mít ty lidi, myslím si, že obecně by jako ty rybáři a celkově ty lidi měli být nějakou prostě svůj hrdost prostě. Já jak prostě třeba jako jsem já, prostě já bych se cítil úplně trapně prostě, kdyby můj kámoš třeba někde chytal prostě velký kapry, já bych si mu sednul na místo, on mě tam viděl, nebo to zjistil, že jsem to udělal, tak já bych se prostě cítil úplně trapně prostě, abych si připadal prostě hrozně, hrozně. To je stejný prostě, je to tak. Jak kdybys prostě kámoši viděl. Já to mám prostě dost podobně, jako kdyby tě někdo dělal do holky prostě, jo, nebo do ženy, nebo tohle. Prostě to jsou prostě věci, co se nedělá a tohle to je jedna z nich prostě. Ale zná to každý. Vezmeš kámoše na ryby prostě, jo, jasně, nikomu to neříkej, jo, jasně, ten to řekne tomuhle a místo je v prdele prostě. Takhle to chodí. Takhle to vždycky bylo, vždycky bude. A děláme si to bohužel prostě tady to sami a při těch závodech, jak říkám, to nejsi schopný prostě schovat, nejsi schopný to dělat jinak. Takže my jsme s Kubou oba dva v takové fázi, že jako hodně zvažujeme, jestli vůbec dál tady v České republice kvůli tomu jako závodě ještě. No. Jestli se prostě nebudeme orientovat na to zahraničí, prostě na ty, že ty, tam jsou ty jezera obrovitánský, těch dravců je tam hodně, je to doslova aréna prostě na pořádání toho závodu, úplně ideální aréna. Přitékají tam řeky, jsou tam mosty, jsou tam mělčiny, hloubky, trávy, kameny, bláto, je tam úplně všechno prostě. Je to, a má to prostě 60 km na dílku, ale ty naše přehrady, na kterých máš na každém 5, 6, 10 dobrých míst, tak to hrozně ocírají tohleto. A mě to hrozně mrzí. Ano. Prostě. Já nechci, jak jsem říkal na začátku, už bych si nafackoval za určitý věci, které jsme si mohli odpustit z prezentací té kapražiny,
a hrozně nerad bych se něčeho podobného dopracoval i v té přívlači, byť samozřejmě nejsem idiot a vidím ten svůj jakoby přínos, prostě nebo přínos, on to právě není přínos. Vidím to prostě ve chvíli, kdy já jsem začal chytat dravce z lodí, jak ten stejný boom, jako byl v kaprařině, teď on prostě explodovalo tohleto odvětví. Prostě nechci tvrdit, že to je jenom mnou, to v žádném případě, to je blbost, prostě to je přirozený vývoj, to tak není. Jeden člověk to neovlivní úplně celý, ale rozhodně na to mám zase nějaký podíl a taky z toho nejsem prostě šťastný. Byť ten trh roste, je to prostě hezký, začínají tady prostě přibývat další kvalitní závodníci, spousta kluků jezdí trénovat prostě, takže do budoucna tady budou další dobrý reprezentanti, až my se na to vysedem, ale prostě přeci to kurva prostě nebude na úkor těch ryb, prostě přeci tady nevytlučen prostě všechny dravce z Čech, s tím já nechci mít nic společného. Takže to radši o to dřív zapíchnu. Hej, tak, rozumím, to rozumím, rozumím. A tuto je taká otázka zložená z dvoch. Tu prvú, to na to odpoveď asi budeme vedieť, ale to druhé by ma zaujímalo. Orava Fishing. Chcel by som sa spýtať na názor, kam smeruje kaprarina a či je boilies vrchol evolúcie kaprariny. Či si myslíš, že ešte niečo bude nad boiliesom? Akože niečo možno selektívnejšie, lepšie? Jak říkám, ako, kdybych měl prostě úplne jednoduše odpovedieť na to, kam smeruje kaprarina, tak by to bolo slovo, který asi napadne úplně každý, kdo chytal kapry a kdo je chytá delší dobu. Jako, je to tak, prostě jde o to, že my jsme si neuměli nikdy představit to, kdo všechno začne ty kapry chytat. Prostě, že jo? Prostě lidi jsou různý, někdo je takovej, někdo je makovej prostě a prostě samozřejmě ty to neovlivníš, že jo? Prostě jaký lidi se začnou zrovna tomuhle koníčku nebo tomuhle sportu nebo tomuhle odvětví té rybařiny věnovat. A samozřejmě tím, jak se do toho pustila masa, tak s tou masou samozřejmě logicky přišlo nějaký procento idiotů, který to kazejí těm ostatním. A v té kaprařině mi to procento těch připadá prostě dost jako značný, prostě, protože když to pak vidíš, co se u těch revírů prostě děje, jaký se staví, prostě kolonie stanoví, prostě bohužel dneska se to trošku změnilo, že vlastně kaprař se každý, kdo chytá na boilies, prostě, že dneska kdo je kaprař, jako co to je kaprař, prostě, je to ten, kdo chytá na boilies, nebo ten, kdo pouští kapry, nebo ten, kdo je, prostě, to se nedá, prostě jsou rybáři a jsou prostě lidi, kteří by rybaři neměli. A bohužel v té kapražině je spousta lidí, kteří k té vodě nepatří a kvůli tomu to na těch břehách těch našich revírů vypadá, jak vypadá. Prostě. A v tom já vidím problém, tady jsem se to nikdy neměl nasměřovat. Prostě nemělo se z toho nikdy stát to, že budou lidi s celýma rodinama jezdit prostě s karavanem a ze stanem a s pípou a s grillama prostě a s ledničkama a s takovýhlema nesmyslama prostě kempovat u vody pomalu divné. Dneska jsou všude cyklostezky, prostě musíme tam dát prostě prostor k nějaký rekreaci jiným lidem, prostě nemůžou si kapraři myslet, že prostě když tam teče řeka, že to je prostě naše a že tady jsem si já postavil bivak, tak tady nikdo neprojede a takhle, to prostě nejde, že jo. A, no, takže v tomhle tom smyslu to nevede úplně jako správným směrem a nevím, jak z toho ven, no. Samozřejmě jsou to zákazy, jsou to různý omezení, tady se nesmí chytat v noci, tady se nesmí prostě bivakovat, tady se nesmí tamhle to. Nevím, no, jako prostě asi prostě apelovat prostě na nějaký zdravý rozum prostě těch rybářů, ale ono to podobně nejde prostě, to jsme svědky v živém přenosu ve světě, že jo. Prostě to nejde podobně nic. Hej. Ešpi to aj hovoril v minulom podcaste, že keď sa ho ľudia pýtali, že či by prijal nonstopku, tak povedal, že radšej nie. Lebo že by to bolo ešte horšie, jak to je doteraz. Bohužel tohle to je prostě velká pravda a takhle ti na to odpoví prostě spousta jakoby z nás těch kaprařů, který jsme to zažili prostě ještě dřív, když prostě tady ty lidi, když jsme byli u těch revírů prakticky sami. Prostě dřív jsme všichni bojovali za nonstopky, dřív jsme všichni tady chtěli K70, všichni jsme chtěli nonstopku, všichni jsme chtěli všude zavážet a takhle. A postupně prostě, jak samozřejmě člověk stárne, těch lidí přibylo, prostě ty naše hrany se taky obrušují věkem, ono to je kombinace jako několika faktorů, ale dneska prostě já sám jsem taky pomalu, já bych byl hrozně rád, aby aspoň bylo celý rok teda 24, prostě, aby se třeba, když už tak ty 4 hodiny nechytalo a třeba v létě, aby ta nonstopka byla. Ale ona bohužel, ta nonstopka je poslední věc, nebo aspoň nějaká ta doba hájení, nebo doba, kdy se nechytá, doba toho klidu, je to taková jediná poslední páka, aby aspoň vůbec jako ty porybní mohly nějakým způsobem vyžadovat dodržování nějakého rybářského řádu a všeho, že jo? Prostě jinak bys ty lidi od té vody už dneska vůbec nedostala, když je jich moc, tak prostě to nejde jinak. Takže když zakážeš bivakovat a ještě tam 4 hodiny nesmíš chytat, tak tím vlastně přímo donutíš ty lidi aspoň na ty 4 hodiny ty místa uvolnit, to znamená, zamezíš tomu jako předávání těch míst, zamezíš tomu, aby tam vznikaly nějaký velký stanový osady a takhle.
Je to prostě smutný, ale jako děláme si to sami, my lidi prostě. Je to tak a Áno, prostě áno. všechno si to dělají lidi sami, no. Áno, áno, áno. Takže Honzo, a bohužel. tá druhá časť otázky, že či si myslíš, že Boilies je vrchol evolúcie kaprariny? Či bude ešte niečo lepšie, myslíš, časom? Tak vrchol evoluce, že jo, ono pravda je taková, že jo, že Boilies prostě je dneska věc stará, mě kolik, mě 37, Boilies je věc stará, že jo, téměř 40 let prostě, že to jako není žádná novinka nebo vrchol, samozřejmě byly tady různý pokusy o nějaký dělový kuličky a takovýhle úplně jako nesmysly, to se jako, to se samozřejmě vůbec jako nesetkalo s nějakým úspěchem, máme tady ruku v ruce s Boiliesem pelety, jakoby rozpadavý věci, samozřejmě Boilies se furt nějakým způsobem vytváří, že jo? Ať jsou to vaftrsky, neutrálně vyvážený, různě jinak jako upravený nástrahy, rozpustný, nerozpustný, extra tvrdý. Je to hrozně jako variabilní nástraha, tím, že do ní můžeš vlastně přidat prakticky cokoliv, dát jí téměř jakoukoliv chuť, jakoukoliv vůni, tak ona má vlastně jako téměř neomezený možnosti jako kombinací prostě a použití. Těžko říct, jako jestli bude nějaká lepší nástraha prostě, ale vždycky to bude hmota vytvořená, že jo, z něčeho, co toho kapra bude lákat, co mu bude vonět, takže vždycky to bude nějaký druh těsta nebo něčeho takového, takže jako, že by se to nějak diametrálně jako lišilo od Boilies, jako nikdy nebude. Může to být jiným tvarem, někdo může jít na kostičky, může jít na penízky, může jít na cokoliv, vyřezávat z toho mušličky, co jsme mimochodem taky dělali, ale Ano. za mladá, ale jako furt je to prostě těsto. Furt je to těsto. Jenom nějakým způsobem upravený. Nebo směs Hej. nějaká. Těsto. Hej. OK, dobre, super, super. Lacka 97. Kdy si Honza naposledy prisvojil rybu, pokud teda vôbec niekdy, a na jaké Boilies nedá dopustiť? Puf, já jsem si přisvojil rybu. To je prav... No. Já přijím, že jsem se musel... Ale takhle, jako já nebudu tvrdit, že jsem si nikdy nevzal rybu. To samozřejmě byla blbost a já jako i respektuju, že si někdo občas mých kámošů chce vzít rybu. Já jsem rád za to, že i ty největší mý kámoši, kterým říkám, že jsou masařky, když jsou se mnou, tak nemasej prostě. A vím, že na ně mám ten dobrý vliv prostě, že, že i když prostě se mnou jedou na ryby a já vím, že celá jejich rodina miluje candáty, že oni by si hrozně toho candáta chtěli dát a to, tak když jsou se mnou v lodi, tak ho vezme do ruky a prostě ho pustí, jako většinou. Jo. Takže mě nevadí prostě v žádném případě, že to, že si někdo rybu přivlastní, ale zase na druhou stranu v žádném případě se to nesmí prostě přehánět. Takže já si vedu candáta ve chvíli, když ho chytím třeba na podzim nebo v zimě z velké hloubky, což se prostě občas stane, i ten candát to nedá, někdy i z relativně malé hloubky ten candát prostě vybije cen. Já nevěřím moc nějakým těm technikám propichování, spouštění se závážičkama, prostě já si myslím, že ta ryba prostě bohužel by stejně padla. A když už se to stalo, když už jsem to já způsobil, tak takovou rybu si prostě přisvojím. No, takže občas takhle toho kam candáta dovezu, když je mírovej prostě a padne mi, ale že bych jako cíleně šel a sejmul rybu, jako, že bych chtěl, to já prostě nedělám. OK. Na jaké Boilies nedáš dopustit? Nějaký Boilies. Jako jestli myslíte ze současných, tak já jsem se docela zžil jako s Boiliesama Mivardy, jako Natural Concept za mě jako třeba velice jako povedená série pevného Boiliesu, teďko nově doplněná o ty rozpustní prostě proaktivy. Já tomu Boiliesu no má jako regulárně věřím. A třeba paradoxně ta blbá oliheň, kterou jsme měli teďko jako na Balatonu, což je naše nejlevnější Boilies, tak jako to, kdo zkusí, budete koukat. Prostě to je Boilies za pár korun a prostě chytá to, funguje to. A to se prostě vyvíjí s časem. Jako dřív to bylo prostě, že jako to byl pro mě dřív chvilku Hot Demon, jako to byla chvilku pro mě dřív G2, Fanatical, Sosráček, Asa, Extáze u Karla, Kill Krill, kdysi v tom začátku, kterým jsem vzpomínal před hromadou let, prostě nějaký ten Carping Surfing, nebo co to bylo, nebo když jsem si roloval, tak to byly směsi od Jardy. Ale důležité je prostě tomu věřit a používat prostě to, co máš k dispozici za nějakých rozumných podmínek a aby z toho měl dostatek. A prostě je to hlavně o tom být u té vody. Prostě já jsem nikdy jako moc nepřikládal úplně důležitost jako tolik výběru návnady a nástrahy. Byť samozřejmě musíš tomu věřit, to je jasný. Prostě nemůžeš si říct, ale teď budu chytat na tohleto, i když tomu nevěříš, tak ty výsledky se podle mě nedostane. Ale když tomu budeš věřit a budeš rybařit na správném místě ve správný čas, což je právě to rybářské umění, tak nachytáš, jak já říkám, na nadipovaný králičí bobek. Úplně bez problému. Ano. Ano, super, super, super.
Bagrujeme EU. Nazdar, Jenďo, jak si spokojen s Garminem? Plánuješ nejaké videá z předvádení? Ahoj, Míra Vosáhlo. Ahoj. No, to je přesně to, o čem jsem mluvil před chvilkou. Já prostě začínám zastávat názor, že prostě učit jako masu lidí prostě něco učit prostě je hrozně jako kontraproduktivní jako, a není to úplně prostě správný. A prostě jsou věci, které by se neměly úplně každému dostat prostě do rukou a jsou to právě tyhle ty technologie, které prostě ti umožňují. Bavíme se o tom, bavíme se vlastně o live sondách, jo, zajímá ho Active Target nebo Live Target, nebo v tomto případě to Garmin Panoptics. Vlastně jsou to sondy, které snímají a ukazují ti data v reálném čase. Čili šikovný rybář, šikovný člověk, který se s tím naučí zacházet, je schopný jako opravdu s tím velkých věcí. Já teda naštěstí jsem, jako vidím to, že to není tak jako jednoduchý, aby to každýho rybáře mu to umožnilo vymasit revíry, na který přijede. Ale samozřejmě šikovnému rybáři to hodně pomůže, takže já v tomhle tom asi nechci jako úplně jako to ukazovat. Prostě ukážu to rád kamarádům, ukážu to rád lidem, kteří mě o to požádají, ukážu to rád našim zákazníkům, ale že bych se o to potřeboval nějakým způsobem dělit celým světem, tak ne. Všimněte si, že právě od té doby, co chytám dravce, tak taky už jsem zase i nějaký různý jako keci, že se jako, že něco propaluju a tohleto. Tak se podívejte, kolik jsem natočil videí o chytání dravců prostě nebo takhle, jako jejich jako šafránu, prostě maximálně se někde zmíním o použití nějaký nástrahy nebo něčeho takového, ale jinak si na tohleto dávám cca kramický pozor, abych jezdil jako po Čechách a ukazoval prostě lidem, kde a jak co chytat. To už prostě spoustu let nedělám a mám k tomu prostě svý důvody, který jsem tady zmiňoval, takže spíš ne, no. Tak znovu odpověď. Jsem s tím spokojený, je to technologie, která mě baví a abych teda odpověděl kompletně na tu otázku k tomu Garminu. Baví mě to, loni zrovna v tom Švédsku, na tom Laplandpajku jsem to poprvé v životě zažil, že jsem sledoval štiku přes metr, prostě chytali jsme v hejnu rybiček, našli jsme si hejnu rybiček, který jsem tou sondou prohlížel a chytil jsem několik menších štik a okounů a viděl jsem právě krásně reakci těch štik na tu moji nástrahu v reálném čase. A najednou se přišourala pod ně prostě velký symbol, opravdu velká ryba, která se chovala úplně jinak než všechny ty ostatní přední, tak já jsem jí tam pustil tu nástrahu, v žádném případě nevystartovala tak rychle jako ty ostatní štiky, protože standardně malá štika na té 8-metrový hloubce, když nástraha byla ve 4 metrech, tak už startovala za tou nástrahou, ty 4 metry bez problémů, ve vteřině prostě vyletěla. Tak tahle ta velká ryba ani náhodou, ta se dál držela u dna pod těma rybičkama, prostě tak jsem jí tam tu nástrahu chvilku prezentoval, nechala se vyzvedat pomalinku do sloupce, chovala se prostě úplně jako naprosto, naprosto odlišně od těch malých ryb a takhle jsem jí přemlouval s tím sonarem, já nevím, několik vteřin, jako dlouho to trvalo poměrně, než do toho teprve práskla a viděl jsem to všechno live, pak jsem si ji vytáhl to největší štika, jakou jsme tam chytli, takže jako byl to prostě, je to technologie, která ti umožní něco takového zažít, je to nástroj k tomu to vidět, tohle to zažít, jinak bez toho bych tu štiku třeba nechytil, nebo nejspíš bych ji určitě nechytil. Ale zase, že bych na to byl nějakým způsobem závislý a odkázaný, to v žádném případě. Já jsem s Kubou takový pankář, že my jsme si ho koupili na půl Garmina a není tajemstvím to, že my jedeme na 14 dní na ryby a necháme ho 10 dní klidně v autě. Ani ho nevememe do lodi prostě. Chytáme normálně tak, jak jsme zvyklí. Nechceme prostě přijít o ten jako feeling, prostě o to umět si ty ryby najít po svým prostě, nebo spíš ty ryby hledat na základě nějakých zkušeností a svých domněnek, než že budu jezdit a čumět prostě sonarem. Takhle já to nepoužívám a k tomu to ani nepotřebuju. Super, takže zaujímavé. Určitě je to zajímavá technologie, jako je to hezká hračka, ale v žádném případě na ní nejsem závislý, ani moje rybaření na něm nestojí. Jasné, chápem. Karel Švec, Honzo, máš už pro mě hotový ten pohár, pokud ne? Tak si budeš vařit sám. Děkuji. Antikonfliktní tým. Přesně tak, Karlik, byl jsem si jistý, že tady zazní nějaká otázka od něj. Rafa na minule trošku rozstřel svým dotazem v minulém podcastu. Karliku, já teda žiju v tom, že ty máš můj pohár teda do dneska, protože já nemám svůj, ale no nemám, no, co ti budu povídat. Budu ohladu. Karb Jakuza. Ohledně kapařiny, máš raději odhoz nebo vývážku? No jak jsem říkal, já úplně nejradši nemám ani odhoz, já mám nejradši to zhoupnout nebo prostě položit pod špičku prutu, což už v dnešní době je hrozně těžko, málo kde aplikovatelný. Takže potom, jako kdyby si měl vybrat, jestli chytat z dalekého odhozu, jako z extra dalekého odhozu, z extrémně dalekého odhozu, tak radši budu vozit, ale pokud můžu chytat nějakou tu svůj standardní vzdálenost, prostě co hodím, co do kobrů, řekněme, tak radši z odhozu, protože je to samozřejmě mnohem rychlejší, efektivnější,
není to tak fyzicky náročný jako zavážení a tak dále. Viz důkaz jsou toho naše závody na Balatonu s Rafanem, kde my jsme jako velkou část našich kaprů vždycky dokázali odchytat z odhozu, prostě i na tom Balatonu. Ale samozřejmě prostě musí tam tedy vybejt. No. Bez toho to nejde. Jasné. Deeper Pro Plus, myslíš si, že IBCC je o štěstí nebo o umění? O štěstím losu. Štěstím losu. Ne, nebo životě, o umění. V životě nikdo nevyhraje Balaton štěstím. To se nikdy nestalo a nikdy se to nestane. To prostě nejde vyhrát štěstím. Nikdo za tebe tunu těch kaprů nenavozí na ten břeh a neodváží. Prostě to je taková rasovina, kterou si lidi, kteří se nikdy nepřiblížili té bedně, vůbec neumí představit. To je já mám hrozně rád na Balatonu vždycky ten poslední den toho vyhlášení, když jakoby my všichni jsme nějakým způsobem egoisti, prostě spousta z nás jsme prostě jako hejkalové a pankáči, prostě jsme hustý na sebe. Byť jsme všichni jakoby kámoši, děláme stejnou věc, jo, tak prostě všichni máme, nebo čas, hodně z nás má egáš na půdu. Takže vidíš, že před těma závodama se všichni tam různě prostě hypujou, že jo, smějou se jeden druhýmu, prdel ty srandičky, tohle to specialisti, na to jsou třeba žabčíci, vole, dva ze Slovenska, že jo, a takhle, prostě prdelky srandičky, mistři světa, všichni tohle tamhle. No a pak je vidíš po týdnu, když přijedou prostě, když fakt jako chytali, když tam prostě podali opravdu výkon a sejdeme se po týdnu ty stejný lidi prostě na stejném místě a pak jsou najednou ty podání ruky, jak já říkám vždycky a všechno je to opravdu, je to myšlený vážně, je to spokojenou. Protože ty týmy, který tam opravdu ten týden bojovali o to vítězství a to, tak když se podíváš jeden druhýmu do očí, tak prostě víte oba dva, o čem to je, prostě nemusí si to ani říkat, tak to prostě jsou všichni vyřízení, všichni si tam šáhli na dno svých sil. A samozřejmě tím, jak se umístili, tím ještě víc a víc a víc a víc a víc. Takže odpověď zní ne. I když si sedne prostě, i když si na to nejlepší místo sedne průměrný tým, tak to nemá šanci vyhrát, že to v životě nenavozí. Nedaj to prostě. Rozhádej se, rozbrečej se, rozbijou vybavení prostě. Nedaj to. Nedaj to. Nedaj to. Jasné, rozumím, rozumím. Deeper Pro Plus. Ahoj Honzo, jakého máš největšího candáta a okouna na Orlíku? A kde? Otava nebo jezero? Jo, takhle, aspoň takhle jenom to. Tak kde je samozřejmě... GPS. No. Tak paradoxně jako největšího candáta z Orlíku, z mý lodi chycenýho jsem nechytil ani já, prostě chytla ho moje žena, Karolína, prostě to byl taký příběh, jak to, ona má samozřejmě jaký povolenku, ještě z doby, kdy jsem chytal kapry a tohle, nebo když jsem víc chytal kapry, tak jsem potřeboval i tu druhou povolenku, že jo, prostě ten třetí, čtvrtý pruc se občas hodil. Nebo byla škoda ho prostě nemít v té vodě, když už jsme ten čas tam strávili u té vody spolu. Takže ona taky vláčí se mnou dneska. A vlastně největšího candáta tam má ona 78. Já tam mám několik ryb přes 70, ale 78 jsem tam nechytil. Na Orlíku nemám žádný jako extrémně velkýho. Říkám X ryb jako přes 70, ale víc nikdy. Stejně tak můj parťák Kuba třeba, který na Orlíku vyrost, že ten tam prostě opravdu jezdí od dítěte. Prostě ten tam strávil ještě 20krát víc času než já, tak ten tam má teda dva veliký candáty, ale to se stalo jeden rok během léta, prostě chytil dáku 97, 95, dejme tomu, ale jinak za celý ty roky prostě, co tam jezdí, tak taky nevyvláčil prostě jiného candáta, než něco lehce přes 70. Orlík je prostě v tomhle tom hrozně, hrozně zvláštní voda, prostě je to těžký se tam dostat na ty větší ryby a mám jich tam nachytaných tisíce, ale nemám tam prostě osmičkový, jo. Nemám. A okouna, to bylo s Karlikem Švecem. Největšího svého okouna jsem chytil s Karlikem Švecem na Orlíku a byla to taky dřina vyházet tam takhle velký okouna, protože s okounama obecně je to na Orlíku špatný, prostě je to hrozně vyžraný jak od sumců, tak zejména od lidí. Tak dostal jsem tam kolik? Mám tam přes 40 okouna, nevím, kolik to mělo, 41, něco takového. Ale jako přes 40 okouna to mám. OK. Jakub Kolar, ahoj, kolik náhozu musíš dát v Holandsku na okouna? Tak pane, ahoj parťáku, dobrý brácho. No, to je taky jako věc, prostě to je, prostě jsou věci, prostě ono to vypadá, když jsem říkal třeba, že jsme tam zažili nejlepší, jako naše rybářské období v životě, jakože to byly jatka, že to bylo něco snadného, jo, že možná ty ryby jako brali úplně sami, ale ono samozřejmě to jsou prostě, ono to hezky vypadá na Instagramu, hezky to vypadá na fotkách, nebo hezky se to poslouchá, ale realita
tam toho našeho chytání byla taková, že jsme to počítali a opravdu nám to vycházelo, že jsme museli dát třeba 1000 hodů na okouna, nebo několik set hodů na okouna. Je opravdu, prostě jsme jezdili prostě obrovský plochy vody, samozřejmě, že museli jsme si to vyzkoušet, museli jsme si na to přijít. Takže prostě jsme s oberama jezdili prostě kilometry a kilometry vody prostě a házeli a házeli a házeli a házeli, než jsme je prostě chytli, než jsme je vyházeli. Takže je to ryba stovek až tisíce náhozů. Fakt jsme to počítali, jako, že víme, kolik dáme náhozů, za jaký časový úsek a víme, jak daleko od sebe ty okouny chytneme. Takže opravdu jsou to stovky náhozů. Stovky. Není to tak, jako, že by člověk přijel prostě tady, ale tady si chytím okouna. Někdy jo, samozřejmě, ale než jsme přišli na to, aby jsme si mohli takhle věřit, říci, že tady si ho chytneme, tak to byly, do té doby to byly rozhodně jako, spíš tisícům náhozů. Husté. Tuto je v čete jedna otázka, Petr Kostka. Ahoj, tvá oblíbená zahraniční destinace? Ne konkrétní voda, ale pouze země. Tak to je jeden ze šťastlivců, kterýmu se zrovna Balaton podařilo vyhrát, kterýmu tady můžu ještě jednou takhle veřejně pogratulovat, který moc dobře zažil, co to je za masakr, byť teda to bylo v tom podzimním ročníku, kdy to nebylo potřeba nachytat úplně největší runu, ale stejně kluci to zvládli na jedničku, takže gratuluju. A co se týče, no vlastně jako byli druhý, oni předtím vyhráli, rok zpátky vyhráli. Ano. Na co, že se to ptal? Na bojlís nějaký? Oblíbená, ne, oblíbená destinace, jo, ale že nemusíš povedať konkrétne jazero, ale stačí země. Babi, předpokládám, že asi jako kapravskou destinaci, nebo obecně rybářskou. Jako za mě je země kaprům zaslíbená Francie. Tom prostě, to nejde nemilovat, prostě užij si to jak i po stránce, jako gurmánský, výborný síry, salámy, prostě doma rád víno, tak i to prostředí k těm kaprům tam patří, ta teplota a všechno, takže asi kdyby si měl vybrat jeden stát za účelem chytání kaprů, byla by to Francie. A co se týče normálního běžného rybolovu, tak vláčka muška, asi by to bylo Švédsko nebo Finsko, prostě ty severské země, kde je nejméně lidí, tam je to samě nejhezčí, právě protože tam je nejméně lidí. A případně to Holandsko, to není rozhodně vzhledově hezký, ale mám ho rád prostě jinak. Je to industriál, ale má to něco do sebe. Prostě ty ryby jsou tam zase agresivní, prostě jich tam dostatek a je to taky dobrý. Hej, Ale byla hej. by to asi Francie a nějaká takováhle severská země, to Švédsko. Hej. Inak ty už, keď si načal Peťa Kostku, tak ja myslím, že oni 2 alebo 3 roky dozadu vyhrali aj Stars to Hell, ak sa nemýlim. Takže akože on už tiež má Jo, na určitě tam rováši. bojovali. Jo. A Mates Carp Angler Hank. Zdarec Honzo, měl bych dotaz na kaprovi pruty od Vivardy a co ty a kapražina chodíš ještě někdy, to už víme, ale teda zkuste pruty od Mivardy. No tak já třeba, prut, který já jsem si od Mivardy úplně zamiloval, je to prostě levná, jako za mě levná věc prostě, a je to věc, která fakt funguje. A komu jsem je prodal, nebo komu jsem je doporučil, tak mi všichni dávají za pravdu. Dneska s těma chytá i Rafan prostě, tak jsou to třeba Stalkery FCčka. Prostě když hledáš 3-metrový prut do člunu, nebo na chytání prostě na standardní vzdálenosti, na řeky, tohleto, tak 3-metrový, 3-librový Stalker prostě prut za pár stovek úplně bomba, prostě nemám mu výčitek. Já jsem nikdy nebyl fanda odhozových speciálů, já jsem nikdy neměl rád jako extra tvrdý, nějaký dalekonosný nahazovací speciály, takže já jsem vždycky třeba, když jsem chytal na Fox, používal jsem klasika X5, nebo v tu dobu to bylo Horizon X, v tu dobu to, ne X5, v tu dobu to bylo Horizon X, vlastně první X-kový Horizon, což byla vlastně plná parabola 3,5 libry a dneska podobný prut od Mivardy, který mi přesně splňuje tyhle ty jako věci, které já od toho očekávám, tak je Vektor, prostě 360, 3,5 Vektor, to je prut prostě na labe, když tam potřebuju dát 170, 180, 200, klidně 250 volovo, tak to tím zahodím. Ale jak už jsem teď trošku z té přívlače zdegenerovaný, tak já prostě se nemůžu zžít najednou se 360 prutem. Pro mě je prostě problém držet v ruce 360 prut, je to prostě těžký, umpulácký, nelíbí se mi to prostě, vůbec z toho nemám radost. Takže i když jedu na kapry teď, tak chytám prostě se Stalkerama. Na Balatonu stejně vozím, takže Stalker je na to naopak lepší, ještě ideální. Když jedu normálně chytat z lodě, tak mi taky ty krátké pruty vyhovují víc, že tam nemusím s těma 360kama někde šaškovat prostě a tohleto. A i když jsem byl ten minulý víkend na kaprech, tak jsem tam stejně švihnul Stalkerem tu vzdálenost, kterou jsem potřeboval. Takže já jsem si opravdu zamiloval ten Stalker FC a s tím se jako víceméně vystačím. A když bych potřeboval někde házet jako na druhou stranu řeky, tak se vezmu Vektor a jsem úplně v pohodě.
Super, OK, bomba. Toto je zaujímavé, to som sa chcel pýtať aj ja. Brožík 89, Zdarec, Jenďo, neviem, jestli to už tady zaznelo, ale jak vznikla přezdívka Carp Killer? Měj se fajn. Ty, ale to bylo, tohle to se bude vázat k Mrku, jo. Někdy právě k začátku tady týmí jakoby spolupráce s Tomášem Blaštěm a s tím Imperialem a takhle jsem se začal i nějakým způsobem profilovat na Mrku, na rybářském serveru. To je teda taky jako věc, prostě smutný příběh, která šla úplně jako do kopru, že jo, to z toho se stala úplná jako fraška, to je prostě úplně, to je až pláč, je prostě dřív to bylo médium, kde se prostě opravdu scházeli ty nejúspěšnější rybáři ze všech těch rybových technik a je hrozně zvrácený, prostě, že takový ty právě naopak ty úplně největší lůzři prostě a ta největší plebs prostě dokázal všechny tyhle ty ryby, všechny tyhle ty rybáře prostě kvalitní a lidi, kteří něčemu rozuměli, no z toho dokázali vyhnat prostě úplně pryč a řešit si tam nějaký svoje úplně nesmysly prostě a úplně, no to je jedno co. Tak někdy v tu dobu já jsem si založil tuhle tu přezdívku před prvním Karpkubem. Bylo to ještě před prvním Karpkubem, na který já jsem navštívil. A zrovna, když jsme přijeli na Karpkub, tak první video, který se tam prezentovalo, byl Mike Pika, Carp Killers in Morocco, že určitě z toho jako starý kapra, si to budou pamatovat, prostě film, že Mike Picky prostě po kasinu natočil, když vyrazili vlastně jako první kapraři do Maroka, prostě to dneska je to hrozně starý film, ale v tu dobu to bylo jako to byl odchod, že to bylo od vás prostě. V tu dobu jako by se byly všechny ostatní filmy kapraský takový jako usedlý a slušný písničky, takový spíš jako výpravný a najednou jako Carp Killers to odpálili. Tak si pamatuju si to právě jako dneska, že jsem si říkal, do prdele, to jsem si nevymyslel úplně nejlepší přezdívku, ty vole, že zrovna on je Carp Killer jako Mike Pick. Jsem to v tu dobu fakt nevěděl, to prostě byla hrozná náhoda a hrozně krátce potom jsem to takhle nakoupil. A tu vymyslel jsem si ji sám na mrk, prostě jsem si ji napsal na mrk a zvažoval jsem Troublemaker, která by taky nebyla vůbec daleko od pravdy a Carp Killer. OK. Dobre, super. Carp Yakuza. Je nejaké pravidlo, ktoré by si vyndal a nebo naopak přidal do rybárskeho řádu? No, ja tím, že jako sbírám spoustu postřehů a spoustu zkušeností z toho zahraničí. Prostě já vidím, jak se jako vymáhá to rybářský právo, ten rybářský zákon prostě v jiných státech světa a takhle, tak jako v Čechách je to hrozně na hlavu postavený. Prostě, že v jiných státech prostě se běžně rybaří, běžně se tam vláčí až do konce března a začíná se prostě v květnu, protože prostě co se tře, prostě teď jako by třeba leden, únor konkrétně, jaká ryba se tře v lednu nebo v únoru. Je to úplně nesmysl, aby dravci byli hájení. I u vás na Slovensku se dravci úplně bez problémů chytají. Takže já bych třeba prodloužil tohleto období prostě toho vlastně jako nehájení dravců, když to bych to řekl správně. Ale třeba v Maďarsku konkrétně porybný rozhoduje o tom, protože jim se to třeba prolíná. V tom teď březnu tuším, že oni ještě můžou vláčet sandáta a samozřejmě už nemůžou vláčet štiku. Stejně to i v Holandsku prostě. Teď se tam ještě vláčet do konce března může, ale už nesmíš chytat štiku, můžeš ještě chytat okounát sandáta. A jak je možné, že tam s tím nikdo nevyjebává, že tam to takhle udělat jde? Že je na posouzení toho porybního, prostě, který rozhodne, ne, ty už teď chytáš štiku a teď ještě chytáš sandáta a okouna. A každý to respektuje. Proč v Čechách se budou všichni vymlouvat? No ale to nejde, jak to budeš dokazovat, jak to budeš prokazovat. Tak kurva od toho je rybářská stráž, prostě, která má to být člověk, který tomu rozumí, že jo? Který to prostě dělá pro něco a za něco samozřejmě. Má, to znamená profesionální rybářská stráž, ale potom prostě je na posouzení takovýhle odborníka, prostě člověka, na správném místě, který tohle to umí rozseknout a prostě si s tím poradit. A ne, že se tady bude furt někdo točit kolem něčeho, že to nejde proto a že to nejde proto. No, mně přijde, že prostě v České republice a to veškerý jako zákonodárství, tady se všechno řeší tak, že když prostě někde vyvstane nějaký problém, tak se radši všechno zakáže prostě, než aby se tím někdo musel dál jako zabývat a nějakým způsobem to řešit. A to je prostě špatně, to je nesmysl. Jako je to hrozně nespravedlivý. Proč si mají prostě rybáři, kteří chytají dravce, kupovat za stejnou cenu povolenku, když můžou regulárně chytat jenom 6 měsíců, chytají vlastně půlku té sezóny prostě, jo. A ještě dneska se tady začínají vymýšlet úplně nesmysly, prostě vysnáš severočeský územní svaz. Já nechápu prostě, jak koukám na to chodí na tyhle ty jejich nápady, co teď předvedli na Nechranicích, prostě, že ještě zakážou rybařit od října z lodí úplně a omezí velikost umělých nástrah na 15 cm celoročně. Tím pádem vlastně oni úplně, úplně zdementovali a úplně vlastně jako omezili jakoukoliv přívlač cílenou na okouny třeba prostě, jo.
Mně přijde, že o tom rozhodují lidi, kteří v životě neviděli prostě 15-16 cm vober. To je úplně prostě hovadina. Jak prostě je tam spousta chlapů, který třeba jezdí jenom na nechranice a chtějí chytat jenom dravce. Takže oni si kupují celoroční povolenku pro 6 měsíců z roku a teď budou moc chytat vlastně ve výsledku z té své lodičky jenom 4 měsíce z roku a ještě budou moc používat nejmenší nástroj 15 cm. Tak jako to se na tom ty starý chlapy s prominutím musí vysrat. Jako, že, proč by si to kupovali, to povolenku? To je takovýhle paradoxy mě prostě serou. Je to tím prostě, že na spoustě těch míst, ať už prostě za mě jak v politice, tak i na tom bohužel na některých místech, v tom ani ne ve svazu, jako spíš v některých těch územních svazech a v některých organizacích prostě sedí a rozhodují lidi o věcech, který o tom prostě nerozumí. To je špatně. A stejně jako v politice prostě. Že? V mém vidění světa by prostě ministr zdravotnictví měl být člověk, který pracoval prostě léta ve zdravotnictví, překvapivě. Minister kultury by kurva měl rozumět kultuře prostě a měl by být ideálně nějakým způsobem malíř nebo nějaký umělec prostě a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prostě minister zemědělství nemůže být prostě policajt. A takhle stejně to v rybařině prostě. To tak presne prostě, tak, presne a tak. Dokud budou prostě tyhle ty naše oba dva státy prostě vedený takovýhle lidma, tak nejenom v tom svazu, tak i v té politice, potažmo pak jako v celém našem životě, to prostě bude vypadat tak, jak to vypadá. No. To prostě nesmysl. Súhlas. Áno, áno, presne, úplne máš pravdu. Ale jinak, Karp teda, Faráty. Jenom ještě, když jsme se dostali k tomu svazu, tak jinak jako současný vedení svazu, tak jak jako je, a to tak já ho naprosto respektuju a schvaluju a jsem rád za to, jak to je. Kdyby byly volby ještě před pár lety, tak bych se nechal strhnout takovou, nazval bych to, jakoby lacinou nabídkou spolupráce a vycházením vstříc kaprařům, který tady jeden prostě. No, to já ho nebudu jmenovat, protože to ani taky ten člověk vůbec nezaslouží, aby ho někde jakoby zveřejňoval. Takže prostě jsou tady lidi, kteří prostě třeba kandidují prostě na předsedy svazu a tohleto, hrozně by toho chtěli docílit, prostě hrozně by to chtěli dělat. Přitom jsou to přesně ty lidi, kteří tomu super nerozumějí. Prostě chovají se populisticky, slibují lidem prostě a určitě zájmovým skupinám by z kaprařů věci, který za rok stejně nejsou pravda, pak jim ve výsledku kadějí prostě do pusy, když to řeknu slušně a takhle. Používají lidi jenom, když se jim to hodí a jak se jim to hodí. Takže já jako jsem rád za současný vedení svazu, že tam sedí Karel Mach, vedle něj Roman Heimlich, prostě, což je můj kamarád, jsou to prostě, Karel Mach prostě to za mě vede správně, někam se to sune, nejsou žádný velký extempore, všechno to nějakým způsobem funguje, Roman Heimlich maká prostě jak může, takže současný vedení svazu za mě jako je prostě dobrý, bohužel, prostě zevnitř se rozebírají prostě ty lidi, kteří jdou proti ním, kteří by sami to chtěli víst, ale jako všichni se modleme za to, ať se to nestane, protože až se to stane, tak to celé se to rozsype jak domeček z karet, já to vím. A rád bych byl, abych v tomhle to neměl pravdu, ale já jiný budu prostě. A jestli se to stane, jestli se to změní, dostanou se tam ty lidi, kteří se tam jako sápou, tak to prostě půjde do prdele. Svaz se prostě rozpadne se to na menší celky, budeme si muset kupovat za chvilku 10-20 povolenek, prostě, aby se mohli navštěvovat různé revíry. A svazový hospodaření, byť s určitými věcmi taky nesouhlasím a úplně hospodařením bych ho taky nenazýval, tak jak to známe, prostě ten pokus o hospodaření prostě se ztratí, nebude to takhle, nebude to fungovat. Hej. Hej, hej, máš pravdu. A dobre, poďme ďalej, Karp Fanatics. Čo Honza a trolling, názor? Já tomu nejsem velký fanda, já to moc neuznávám, prostě právě ten trolling už se hodně blíží třeba tomu chytání kaprů, byť proskoumáš mnohem větší plochu, tak je to jenom nějakým způsobem nalíčená past na toho dravce, která sklapne ve chvíli, kdy on do ní kousne, nemáš tu nástrohu, přímý kontakt a takhle. Jako jedna věc je protrolovat si nějaký úsek, který tě zajímá, prostě třeba prostě plácnu 100-metrovou prostě skálu nebo něco takového, tak když se to smí, tak to i já si projedu prostě jakoby napříď nějak prostě a protáhnu si ten nástrahu přesně tak, jak chci. Jednou ze svých největších okounů, prvního svého velkého okouna v Čechách přes 40 cm jsem na slepech taky chytil na trolling. Ale nebyl to trolling, že bych dal pruty do držáku a troloval bych napříč celýma slapama, ale držel jsem prut v ruce a troloval jsem 20-30 metrovou hranu, prostě kde jsem si myslel, že tady by budou a taky jsem ho tam takhle udělal. Takže je trolling a trolling, ale samozřejmě, jestli myslíte trolling ve stylu Bohumila Kuny, prostě, že položíš nebo hodíš za vlastně za loď nějaký nesmysl a taháš to labem tak dlouho, dokud se tam něco nenavěsí prostě, tak tohle já to nedělám. A vůbec mi nevadí, že to zakazují na těch revírech, naopak je to dobře prostě, protože samozřejmě stejně tak, jako jsou hovada mezi sumcařem a kaprařem a zavážejí trhačky a bojky na druhou stranu řeky a
ty, co, kluci, co trolluje, pak pozbírají, tak stejně tak mezi těma lidma, co trollujou, nebo doteďka trollovali, byly stejný hovada, který záměrně jezdili podél břehu, prostě nebo úplně nesmyslně, prostě i když ty lidi viděli, tak je stahovali. Takže já si myslím, že když se v Čechách nebude, minimálně na tom horním Labi, který je fakt malý, když se tam nebude trollovat, tak je to naprosto správně. A i kdyby to zmizelo prostě z veškerých svazovek, tak já s tím asi úplně problém nemám. Horší problém vidím v tom, že třeba na Lipně, kde zakázali trolování, minulý rok řešili mý kamarády za to, že chytali z přídáků, že prostě ještě dneska spousta, jak jsem říkal, členů rybářské stráže jako nezná ty moderní techniky přívače, nezná to moderní vybavení a jsou pak schopni chtít sebrat povolenku za trolení za to, že chytají z přídáků, což je samozřejmě úplně jako nesmysl, to je úplně jako něco jiného. Že? Takže spíš vidím problém jakoby jako v informovanosti třeba i té rybářské stráže některý a takhle. No. Ale jako prostě já problém s trolováním nemám. Kor na těch velkých přehradách prostě to určitě smysl má a je to cesta k těm největším rybám. Když třeba orlík, kdyby se mohl trolovat, bylo by to strašně skvělý, bylo by to super, nachytali by se obrovský ryby, stejně jako třeba na Stezský hartě pod, nebo na Slapech nebo kdekoliv jinde. Ale zase na druhou stranu, jak říkám, jako mě to rozhodně nechybí a nemám, prostě nevadí mi, když se to zakáže. Já takhle. OK, super. Michal, nějaký tip na jarní rybaření do studené vody? Dík. No určitě to je o rozpustnosti. Jako co, jestli jsem si něco jako naučil v kapražině prostě, nebo vysledoval, tak zejména ve studené vodě je prostě jako klíčem k úspěchu prostě dobrá rozpustnost té nástrahy. A takže prostě samozřejmě čím líp a jakoby efektivně se ti ta tvoje nástraha bude rozpouštět, tak tím víc to budeš naproti. Takže určitě to budou nějaký jako neřeším ani tak v zimě velikost nástrahy. Nemám vůbec problém tam hodit 24, 20 úplně v klidu i na panáčka, ten kapr si to vezme stejně, ale ta kulička musí v té vodě pracovat. Jako v žádném případě to nesmí být nějaký utažený letní bojlí, který vytáhneš ze studené vody za 3 dny a je stejný, jako když to tam hodil, tak to není ta správná cesta. Ta správná cesta je chytat klidně trošku aktivně, naučit se přehazovat prostě po nějakým jasně daným časovým intervalu, tak, jak dlouho víš, že ti tam ta tvoje rozpustná kulička vydrží a chytat prostě tyhle ty jako rozpustnější věci, aby ten kapr to vůbec dokázal v té vodě najít, identifikovat a pak měl chuť to sežrat. Nepřehánět to s množstvím návnady a rozpustnost. To jsou za mě dva klíče jako k zimnímu chytání kapru. A samozřejmě super. Lokalizace. Jak jsem říkal, já ty nástrahy a tyhle to, já to moc neřeším, zdaleka to neřeším tak jako výběr toho správného místa. To je prostě alfa omega. OK. Jiří Moltas. Soukromá voda nebo revír? Čo ty a soukromky, Honzo? Tak zejména co se týče kapru a kapražiny, já jsem od začátku odsuzoval jako soukromý revíry a naprosto většinu jejich a mimo závodu jsem je nikdy nenavštěvoval prostě a nedělám to do dneska. Vyjma, teda přívlače, kdy samozřejmě právě tím, že 6 měsíců z roku seš prostě v Česku v prdeli, že tady prostě nemůžeš vláčet, tak abych to nějak prostě tohleto období přežil, tak nemám problém si prostě zajít zaházet v rámci tréninku, prostě si zaházet i na nějakém soukromáku. Nejsou to žádný úplný jako přerybněný kaprodromy, ale skočím si třeba jako zrovna dneska tady u Zaláďou Jeníkem, tady na jezero Zavalem, prostě ráno pokecám tam s kámošem a 2 hoďky si zaházím, 3 hoďky a jedu domů. Áno, áno, jasne, chápem. Nemám s tým problém. Dobre, dáme poslednú otázku, lebo tam sú ešte asi nejaké 2-3, ale tie sme už v podcaste spomínali, takže posledná otázka. Michal Kalos. Čau Honzo, jaký máš názor na vývoj nástrah u Lukáše Krásy ve forme napríklad Nutrigo? Čo si o tom myslíš? No presne to, co sa mi vykouzlo, ako neubránil som sa tomu úsmievu proste. No. Jako... Takhle, Lukáš byl vždycky prostě trošku jiný. Jakoby, jo. I v těch dobách, prostě, kdy my jsme všichni ty týmy navzájem, tak nějak jsme se znali a respektovali jsme se s klukama i samozřejmě Mick Bites versus Nickel, stejně tak Sportcar prostě, že jo, a pak postupně začaly tady vyrůstat další ty malé firmičky, že jo, dneska je tady stovky jako lísářů různých dalších. Tak jako v tu dobu někdy později taky takhle vzniknul jako i ten LK Bites a Lukáš. Tak jsme se s těma klukama okolo vždycky tak nějak jako jaksi i tak jako bavili, ale oni vždycky byli prostě jako jiný. Jo. Oni vždycky byli prostě jinde prostě a nevím, prostě celá, vždycky Lukáš prostě mě nikdy nevadil, jako uznávám ho, respektuju ho, bavíme se normálně jako s každým jiným, ale vždycky ta firma prostě si sešla nějakou takovou prostě zvláštní cestou, ať už to byla růžová barva do loga prostě a všechno, tak nevím, já jsem nikdy ne, jako já jsem nikdy na jebojnic nechytal, ani by mě to nenapadlo, prostě mě to nikdy nalákalo, prostě nelíbilo se mi to doslova, prostě nevonilo mi to,
a nikdy mě to jako netáhlo k vyzkoušení jejich produktů a takhle. Je pravda, že Lukáš prostě aspoň jako má nějaký nápad, prostě jde si nějakou vlastní cestou, vys jakoby ty různý jeho nutriga, rozinky, tohle to, ale úplně upřímně, mně už to zase prostě přijde jako přehnaný, už mi toho přijde trošku moc. A je to jeho cesta, prostě vydal se on touhletou cestou, nevím, prostě já nemůžu posoudit jeho kvalitu, prostě protože jsem to nikdy nevyzkoušel. Říkám, mě to nikdy nelákalo, prostě nechtěl jsem to, ale mám spoustu kamarádů, zákazníků, kteří ode mě LKBytes kupujou, že samozřejmě LKBytes taky prodáváme a jsou s tím maximálně spokojení, nachytali na to velký ryby prostě, takže jak jsem říkal, je to o důvěře, musí se ti to nějakým způsobem líbit, musíš tomu důvěřovat, musíš to chtít používat a pak ti to bude fungovat. A prostě LKBytes nikdy ne, já jsem prostě to nikdy neskusil. No. Ani mi to nejak neláká. OK. Honzo, musím ti povedať, že 3 hodiny si nedal tyčku. No, ty vole, už mám nervy. Už potrebujú. Už potrebujú. Dobre, super, sme na konci. Honzo, veľmi pekne ti ďakujem. Tak to uteklo aj voda, no. Tak to teda koukáme v púk. No, za 5 minút 3 hodiny. No, bylo to super pokec, asi si budu muset občas takhle donutit se a udělat čas. Vím, že to bylo dlouho, že ty jsi mě lámal někdy od dubna, prostě já jsem se furt různě, ne, že bych se vykrucoval, ale teď fakt jsem toho času měl hrozně málo a ještě skrz to stěhování, malá a tohle tamhle, furt se něco dělo. Takže se i třeba svým fanouškům omlouvám, že to trvalo takhle dlouho, ale na dobrou věc se vyplatí si počkat. Já jsem rád, že jsem byl poslední v této sérii. Doufám, že jsem dělal prostě dobrou tečku za tímhletím, jako říkám, zdařilým podcastem, protože sám jsem si některý poslech a přesto, že jak jsem říkal, se úplně už nezajímám o tu kaprskou scénu, tak jsem rád poslouchal ty zážitky, které jsem sám s těma klukama zažíval, tak jsem je rád poslouchal prostě z druhé strany interpretovaný. Zůstala ve mně ještě jedna věc, který se musím vyjádřit, když třeba David Pošťák mluvil o hotspotu, že jo, o hotspot designu, jak mluvil a říká, no to tenkrát nejvíc komentoval Hubkin, že jo, říkal, to jsou první hadry, ve kterých člověk nevypadá čurá, když přijde na benzínku, tak dneska tím jak stárnem prostě, jak se taky měníme, tak dneska už jsem taky spíš jako kumu, že jo, než hotspot prostě. To v tu dobu to bylo, musím na to trošku reagovat, abych se trošku odpáral od toho, protože dneska třeba hotspot už taky není muž, ale kávy. Prostě dneska už bych taky si spíš vzal to kumu nebo něco usedlejšího prostě a to bylo to. Ale já jsem to říkal ze dvou jiných věcí. Za prvý v tu dobu tady nebyly žádný značky. Ano. Je potřeba si uvědomit, my jsme do té doby si mohli nosit nějakýho doka nebo černou mikinu od Nikla, což byla nějaká lambeste, prostě největší jebka, co mikina, co existuje, že v tu dobu se nic takového neřešil. Nějaký kvalitní oblečení nebo takhle. To prostě to byl prostě shit, že ty naše firemní mikiny, ty byly fakt špatný prostě, kde jsme měli 20 na sezónu a prostě to by byla první taková prostě nápaditá, prostě hezká značka, takže jsem samozřejmě vypustil tuhle tu hlášku, byť dneska už bych se pod ní zase jako nepodepsal. No. Dneska už tvrdím, že prostě už je to taky jako některé ty věci už jsou přestřelené, některé jsou jako ulítlý, ale zase prostě pro mladý kluky prostě proč ne? Jako zase díky tomu dokážeme tu rybařinu prostě jako mít jako trvale udržitelnou, že se k ní budou prostě, že se do ní budou dostávat i mladí kluci prostě, kteří se v tom najdou, tak jako jsem se tam před lety našel já, Skopíňo, Jumbo, Pošťák a další prostě a někdo to prostě musí dělat typu nás, že jo, musí teda. Takže prostě to, je to prostě přirozený vývoj všech těch věcí. No. Takže jsem byl rád součástí tvýho podcastu. Super. Honzo, ja ti veľmi pekne ďakujem, parádne si to zhodnotil ešte takto nakoniec. Hlavne ti ďakujem za ten čas tvoj, že si to tu s nami vydržal, že to strávil bez tyčky. Ne, fakt, ako bavilo, musím říct, že to bavilo, uteklo to ako voda, jestli vidím správne, vidím tam nejaký 200 lidí, že to s náma vydrželi 3 hodiny, jo. Což je teda ako masakr, za to vám ďakujem za tú pozornosť. Nečekal jsem to, říkal jsem si, že už ty si lidi řeknou, dobrý, ten už je ty vole zazený, ten, co ten nám tady bude vyprávět. Ne, tak doufám, že vás to bavilo, tenhle podcast. Mě to bavilo moc a když bude zájem, prostě dáme to za rok znova. Nemám s tím problém. Jasné, já tak jisto. Ďakujeme samozřejmě i vám, že jste to tu s námi vydržali, že jste tento podcast sledovali a takisto nejen tento, ale celou tu aj prvú aj druhú sériu a uvidíme teda, či sa možno uvidíme aj v tretej. A ďakujem vám veľmi pekne a Honzo, a tebe ešte raz díky. Tí, ktorí ste tento podcast nevideli zajtra 18:00, tak jak všetky podcasty na Ultimate Carb TV na YouTube a takisto aj na všetkých hudobných platformách Spotify, Anchor, Google Podcast, Apple Podcast a podobne. A budúci týždeň nedelu live stream na YouTube a tam vlastne zhodnotíme
celú druhú sériu týchto podcastov. Honzo, ďakujem ti veľmi pekne a prajem ti ešte pekný večer a vydarenú sezónu 22. Ja sa rozlúčim po kaprasky. Hell yeah! Mega, mega. Čau. Dobre, super, čau, čau, díky, ahoj, čau. Thank you.